Tady může vyhrát kdokoliv, hej, tady reálně je to 50-50 a uvidíme, kdo to bude, jestli DK nebude choukovat, vyhraje DK, ale od DK čoukovalo poslední sérii, hrozně. Ale jinak Weibo bych řekl, že jsou trošičku favoriti, ale jen pokud DK budeš hrát tak, jak hráli poslední sérii. AK, Showmaker, Aiming budou hrát špatně. Miracles abound for both of these teams as well. Of course, Weibo almost achieving it last year, making it all the way to the grand final. Kingen right there on your screen performed the miracle the year prior, and he has been one of the talking points for DK. Hasn't quite reached that 2022 form just yet. Rumble. The draft, some bans coming in. I love the Skarner ban. I think getting rid of that, I think the Skarner meta we were seeing unfold yesterday was tady teď Jax Prios jde navrch, protože Gnar je dobrý do Jaxe. Yeah, it's very strong, especially into a lot of those dive compositions. Also interesting to see the Ashe ban, because this traditionally means you're trying to set up for something like a Kalista bot lane or something like that, or you want to try and get rid of what has been a good pick for Light in general domestically, but it still says to me that you're either looking at maybe an Orianna here, if the One ban comes through last, or a potential for an early Kalista to try and have that strong bot Jax se docela oblíbil, no, lidi to začali hrát. Jo, jinak na ty z Actinu mě řekla, že ty kódy ještě fungují do půlnoci dneska, jo, ty Actin kódy, tak jestli si chcete něco koupit. Jestli mi chcete poslat dono, tak si raději kupte něco pro sebe na Actinu, jo? Třeba. A můžete využít slevičku, když dáte vykřičník Actin, tak tam je slovej kód. Aurora, Yonebán, OK. Kalista first pick. Jo! Kolik to má win-loss? Dám kód Jalu, tak jestli chcete podpořit Jaluda, tak můžete dát kód Jalu. Ale čekal bych, že 11-2. Jump in on top of you like the Aries and having this kind of stuff, so an opportunity to go for a Kalista Renata can always allude to removing some of those dive potentials from the opposite side. Yeah, but this could be Orianna Nocturne. Jo, Weibo hraje Orianna Nocturne. Zhao je mega dobrý s Orianou, jo, to je jeho nejlepší champ. Be able to do a huge amount when it comes to outpacing the Nocturne, but as we start to move into the later portion of the game, I just deny every sort of engage that you have, and then you can try and focus on the Nocturne. Also, if you try and jump onto, say, the Renata, it makes it very difficult for you to finish her off because you've always got that Kalista with the fake call. Well, this LeBlanc is something that was chain banned. LeBlanc Renata. Renata tady je dobrá do Nocturne kompa, no, ale i tak je to problémeček. Roval donátit 25 korun českých, kód Žalud. Dělám to dobře. Jo. But that wasn't with Moham. That's not necessarily his style of play. This guy is more of the rel guy. Linky, ty jsi taky mega drafter, že když vidíš Ashban, čekáš Kalistu first pick. Ty kokos. Ty bys neměl vozit v armádě ty vole auta, ty bys měl prediktovat, co udělá enemy na frontě. Jax Orianna Nocturne. Fuj. Jax on the opposite side coming through for a breed. This is something that he's looked relatively decent on, and can just be that split push threat. But King is going to respond with as they start to ban him out. Well, it's not going to be the Round musí být for 5 band. Jako Renata je good do Real, ale stejně bych to zabanoval. Hej, oni si řeknou Renata je good do Real a nebudem to banovat. Ale reálně měli by to zabanovat. A mají... Dobrý, jsou chytří. Not going to be able to head towards that one. Yeah, I still think the Ezreal ban is worth it here for Light. Ty to tam je všechno vytisklý. To mohl někdo to pauznout a analyzovat, upscalenout v AIčku a analyzuje jejich drafty VDF. Also opens up Crisp then to start roaming around the map and makes it a little bit more difficult for you to force some sort of 2v2 play. So I'm curious to see exactly what the plan is. Leona ban? Ne, Leona není dobrá do Renaty vůbec, hej? Renata kontroluje Leonu. Ale furt se mi líbí Orianna Nocturne Jax víc než prostě Kalista LeBlanc Renata, no. Čau, kdy bude Mafia 2 Deathless? Something that he's always had in his back pocket and is now removed. So a different option
into the Jax is going to have to be employed, and I think it's probably just going to be Rumble, isn't it? Like that's where my expectation is. TBH největší donaty byly u Mafie 2. Měl jsem nejméně diváků, ale měl jsem nejvíc donatů. But now Light going to be locking in his option and Ezreal, and then saving the counter pick for Crisp seems like a decent idea to me. Yeah. Oh, this would be spicy that's though. a Caitlyn. This is okay. So Jo, Caitlyn ještě nedostala buff. Hello, Blitz by tady byl dobrý. Draven Blitz, ale oni pikli Caitlyn už. Your bottom side and just say, hey, we don't really care about this Caitlyn, We're just going to what stand up the to take over the map with this Caitlyn. And I know you probably got your ear burned off you with Ox. Ty vole, jako Caitlyn, oni si spletli, že Caitlyn na novém patchu je OP. Tady na tom starém není. Yes, it's mainly Ziggs when it comes to Ox. I don't really hear much jako, more coming out of him. But jo, ale Kalista Renata to bude jako, oni pikou agresivní bot proti agresivní botlane, mají Nocturna, který negankuje do 6, hej, takže je to takové. Ukážeš pak pohřeb, co doporučím na tom Actinu, jo, ukážu. Řeknu vám věci, za které bych strčil ruku do ohně, věci, které by byly OK koupit, a pak věci, které jako jsou mňamko. The Rumble, as we predicted before, something that Kingen has oftentimes gone back to, and Caitlyn ty vole, fakt, že jo. Nevím, ale Weibo, draft je lepší, ale ty vole, ta botlane... Špatný věci neřekneš? Řeknu. Vyvaroval bych se, já vám řeknu, co bych třeba nekupoval. Toto jsem říkal taky včera. Takže doporučíš tam hodit jeden cyklus? Hej, jeden cyklus, never hurt nobody, ne? Věděl jste, že ten Kanadken, jak se jmenuje ten Mr. Olympia, nebo ten bodybuilder nejlepší, co teďka vyhrál 6krát po sobě. Ten Kanaďan. On končí. C-fucking bum? C-bum, no. On Bum Steve, on prostě řekl, že končí. Že dal retire. I've got a couple of questions coming in. Já se mu nedivím, ale to jako dlouhodobě takhle sypat nejde, kámo. To je prostě hrozně nezdravý. Má děcko, no. A on je hrozný felák, mu strašně sedí ten... Málo kdo má takovej ten knírek, ale mu to sedí. Which didn't quite work out for them. All in on the early game, trying to get these big advantages early, get the game over and done with, and create that match point opportunity for yourself. I think certainly would be good for taking the pressure. To já nevím, jak dopadlo Ronnie Coleman. Jak dopadlo Ronnie Coleman, ale to bylo prase, kámo. To legit tomu cálkovi bylo zdraví úplně jedno. Je to mrzák? So much to go through here as we get into our very first game of the day. D+ taking on Weibo Gaming. This is for all of the marbles, actually all of them. Either you're on a plane home or you're on a plane to Paris after this best of 3. And DK really starting Zničil si kolena těma váhama. I think having the pressure to put on all of it early on is difficult to deal with, because if you can sit back and sort of absorb, it's less stressful. Is the way I sort of think about it. So we'll see what they can make happen, and of course there is a lot of comfort here for so many of these players. Yeah, and I think that's where trying to lean into that comfort is going to work well for DK, because for Lucid you have two options. Teď jim funguje ten, LeBlanc vyhrála 66 damage. Punish like Crisp as they're overextending, or you do a quick pit stop in towards Showmaker and say, hey, I want to burn summoner spells onto our Xiaohu, maybe we get a kill, but either way, I unlock Showmaker to start to play around this bottom side as well, and it becomes really difficult for Light and Crisp to play out through this Caitlyn Lux combo, especially as we were already saying, Nocturne is not a jungler that wants to sit in bot lane. He wants to farm. He wants to be able to spin his camps up as soon as they're available. But I don't think you really have an option here as Tarzan if you want to try and go for that. Yep. And I love this. Seeing Tarzan versus Lucid, it just feels like Lucid is trying to step into Tarzan's shoes of 2019, right? Like, Tarzan was an explosion when he came into the LCK alongside Griffin. It was sort of that time. Tak Caitlyn Lux tady to je mega zajímavý, tato botlane, kámo. Ty ten Jax, wow, ten Jax.
To bylo dobrý. Hej, zatím dostávají, ale já si myslím, že Kalista může vyhrát proti Caitlyn Lux. Ale zatím docávají docela outspaced. Mega outspaced actually. Holy, 2 auta taky za nic. Wow. Hodně dostává. Ona traduje svý HPčka za push, ta Kalista. Ale pak zase může dát recall, když pushne, hej? Weibo je Čína, no. Wanting to show the new upstarts kind of what they can do, but I mean, you definitely have a lot of veteran players on the opposite side with DK. Oh, you really do. It's a lot of very new and some older ones. But remember, ladies and gentlemen, log in to your Riot account on lolesports.com and watch Worlds live to earn exclusive. Ty vole, jako proč ta Kalista ale nedala reset? Reálně, měla by dát reset teďka. It's free. It's very cool. Měla dát reset už tu vlnu předtím. 100th Worlds game, Dag. Did you know that? That's crazy. I didn't. I mean, the screen did tell me. But... Oh, the screen told you. I mean, I was hoping that you would just. Jo, čau kozle. Not actually look at the screen. Okay. Kozle, co teď děláš? I guess that's all right. We didn't tell you the rules beforehand. So it's a tough one. Děláš teďka furt edity nějaký? Můj editor teď zlobí, takže víš jak, mrk. Forestovi jsem řekl, ať udělá sestřih z IRL streamu 30-minutovej a 4 týdny nebo 3 týdny to neudělal a pak tam dal 12-hodinový záznam na YouTube, který tam reálně mohl dát hned ten den, co byl ten IRL stream. And one of the reasons why we thought that we'd see more of this Caitlyn Lux was just because of the changes to the towers. The bot lane tower is so weak at the moment. You can pick up a ton of these place knights in early, but this is sick pathing from Lucid. Tarzan moved down to cover the bot lane, but Lucid snuck around. Yeah, and you can see Lucid actually knew because Tarzan just cleared out that ward, and now Moham going to be flashing forward. Everyone misses everything, but Lucid's still in position. Tarzan going to get down. Wow, ty dostali stomp, ale jako legit DK, ty pane bože. Pane bože. Legit prostě Moham ani netrefí. 2 killy pro Caitlyn. Ty pičo, tak tohle je bouračka over Gaga. Jo. Hej, flash Moham, rel flash kvéčkne a Kryt to sidestepne. A potom sidestepne i Lee Sin kvéčko a ten Lee Sin jde in anyway, potom co Renata failnula. Jo. Tady je BS Ford na Caitlyn, bye. To je huge as fuck. Nezabijte algoritmus na YouTube kanálu 3-hodinové záznamy z Worlds. Jakoby ten kanál je zabitý už tak měsíc a půl a po mém feedbacku se nic nezměnilo, takže tak. Mám PTSD z rel, jo, mám. Renata. Kolik jich tam je, kámo? Cápek je v Německu a s tou rukou jako hodně lehce mu to tam střílí, hej? Cápek asi neměl ten zeměpis nebo dějepis v tom v Číně. A oni tam mají totalitu taky, takže hej. And the thing is, you kind of missed that timing window now for Lucid where you could really affect the lane. We talked about the level 6 being hit for Tarzan. He would like to just Nechci si zkusit najmout full-time stříhače, jako full-time stříhače. Got the play on bot side, reset it, has now farmed through his camps once again. So he's very quickly on his way towards that level 6. And for Lucid, you're kind of synced up with him on these plays as you move down towards the bottom side again. BF boty na Caitlyn je huge. To je huge. Teďka Caitlyn bude strašně štípat ty turety a hlavně, kámo, ona může hrozně jednoduše. On byl dead 2v2, jo. Jo, Xiaohu. Throwing down a Mimic Distortion on top of Xiaohu, but not really doing too much. He's going to have to exit stage left, as now Tarzan going to collect a Q from Lucid, spell shielded it nicely. He's not going to be able to fight him just yet. No, Marty to má být Foresto, víš? Foresto je full-time stříhač.
Hopefully the next one's an ocean, so we're saved A měli jsme i druhý kanál na reakce, ale potom mi Forrest řekl, že to dělat nechce. Že reakce nedává. Takže XD, no. Ale pak to začal vydávat na main channel už. Potom, co jsem mu to asi 4krát řekl. The kill on bot, getting the quicker reset for Amy and Mohan means they can move up top side, and I think you're in a relatively okay spot. I mean, obviously you still got that big Caitlyn in the bot lane, but at least she's not being snowballed completely out of control right now. Yep, and we do have those grubs being started on full vision here of Weibo, but with the man advantage, it should be absolutely fine. Grubíky, kamo grubíci jsou huge do Caitlyn. Škoda, že to nebere Weibo, že Weibo nesvaplo na grubíky, hej. And heads down there to try and defend from this Caitlyn Lux. He will need to equalize this wave immediately, though. I don't even know if he he got into range for it, so this should deny Light being able to get any more of these plates, which is Brix, jak to myslíš teďka? On this cross map trade, and now that you post 5 minutes, at least Amy and Moham can get some plates on the top end, but it's the next wave that is now going to be a bit of an issue where Light and Crisp kind of need someone to push against them, because otherwise they will just take this turret so quickly. Oh, absolutely. You can see Light already throwing a peacemaker through Pojď these Discord. minions. That next wave is going to be over there extraordinarily soon. Lucid now moving in. Jdeme fanit Weibu. Jo, vlastně ty nechceš, aby DK vyhrálo. Ale tady to vypadá, že oni to zatím intujou. Že DK to intí. Caitlyn tady bude huge ahead. And Moham tanks up the turret there just to make sure that aiming is going to be all right. Oh man. It is DK pulling back to Ale škoda, že nemají ty grubíky. Ty grubíci pro tu Caitlyn by byly huge, hej. So that is good news, but it is still feeling like this could just tip one way or the other so incredibly quickly. And Lucid getting taken down to 200 health is certainly helping with that sentiment. DK kind of needed something to land there, though. Not getting the kill onto Xiaohu means, look, bot again. Light is once more back on towards his turret. Breed used the Grandmaster's might just ta first turreta bude huge, pokud to získá, což ale nezíská, oni to nenechají. Jo, Karzi, voláš mi? Voláš mi? Nazdar puso, nazdar puso. Ahoj, ahoj. Počkej, já slumím tohle, tebe dám možná trošku. Dobrý. Kamerku zapneš? Zapnu ti kameru, jako vždycky, aby jsme tam byli společně. Ano, výborně. Tak, já ti šernu screenu rovnou. No to nezapomenu. A jdeme. Šau, stumpuj. A ty jsi teďka jinde, nebo kde seš? Jo, ty už jsi v Berlíně? U Veny, ne, jo, dobrý. A Caitlyn Lux vždycky tihle ty týpci prostě, když jde do tuhýho, tak tam píšou Caitlyn Lux. Ty ale, zkoušel jsi tu Caitlyn, je fakt silná na tom live patchu. Zkoušel, je OP, no. Jako, legit nemyslu, ani jedno CS nemyslu, protože prostě to máš attack speed tak, že ty hitneš miniona, hitneš enema champa a ještě hitneš dalšího miniona. Yep. A to je 0,1. No. To je placebo podle mě. Je to poznat, ne, je to poznat. To je placebo. Ale to kvečko je mega good. Dívej na to, prostě Chris to hraje krásně, tam byčák jede na to. To byl dík. Co byl dík? No to nevím, ale on musí reálně... Ne, to bylo blbost, ne? Echoes? Echoes of Helia, podle mě, ne? Měli mandate. Mandate? Já nevím, co se byl nějak, abych tam poslal Luda normálně, kdybych byl tomu teď. A, už mi volá Voltíček. Ale on potřebuje vzít tu turetu tady, hrozně důležitý ta tureto. Veme ji nebo ne? To je důležitá otázka. Nebere. Nevezme. Ty vole, close. Ale dívej, nebojí se toho. No to je frajer. No ber to. Yeah, Showmaker was bluffing a roam down towards the bottom side. Čína number one. Prosím, vyhrajte. Udělám cokoliv pro čínskou vládu, jenom ať vyhrajou. Ale duebl? Je to duebl? Ne, Xiaohu. Ne, Xiaohu to 9 kill. A teď je Tarzan taky mrtvej. To je v prdeli. Pane bože. To je disgusting. On the board and the bounce back is looking great. Xiaohu TP'd in way too close to DK and they punish accordingly. Light and Chris they burned all their summoner spells to do so. But nesmí vyhrát, Xiaohu TP'd into the middle of everyone and ends up going down and bringing Tarzan with them.
Beautifully done, and D+, they needed that. They now have a gold advantage, but Já faním Číně, abych nemusel do Paříže. Let's have a look at this fight one more time. Na bejti léta tureta, a ta Varda za ním je krásná ještě. Time moje out, keep them for risk. A co tam dělal Shahu? On tam naportil na to miniona, že? Focus him down incredibly well, even putting the bailout on towards Aiming, so if Actual Burst came out of nowhere, he was never going to fall down. I think Showmaker played that about as perfectly as you possibly could. This guy's LeBlanc has been, it was banned all playoffs. Ale vždycky já tu přijdu a Aleš odejde do prdele. No, když dám on vyhraju, tak já mám s nima content a musím do Paříže. Musím cestovat 30 dní. And Weibo not going to be able to get any of these, and now the 6 grubs question is going to be coming in. I think DK taking the 6 is far better for denial, in my opinion. Caitlyn with grubs, no. That is too much to je dobrý, ne? To teda není dobrý. Just a question of how well DK can use it though, because with Mountain Dragon now up, it feels like Weibo going to try and turn their attention towards that. At least Showmaker being able to push back Breathe a little bit in this bot side thanks to range advantage should be okay to get bot side control, and maybe Showmaker can move into a position to threaten Lice and crisp on this midway. Karzi, přejeme ti dovolenku že DK pome? Ne, jaký love, nebudou žádný peníze, nebude nic, já to musím prostě jen tak vyblázní. Musím cestovat, to je legit jeden den cesty. Kvůli 4-hodinovému nebo 5-hodinovému contentu musím zabít 3 dny cestování. Protože bydlím úplný v prdeli. Takže já přeju Namonu prohru tady, abych nemusel cestovat. Nevím, yes. Umří Showmaker. Proč mi můj telefon hraje jen tak? Co se stalo, Maty? TLDR. Oni furt nevzali tu tier 1 bot? Oni totiž, ona má jeden život, oni když šli hitovat, tak tam za nima byla Varda, co legit měla 5 sekund timer. Jo. Na ní naportil Showmaker a zabili 2 lidi. Ty. Takže lidi, byl to samozřejmě na začátku takový joy. Vendick donátit 500 korun českých. Dobrý bite na dono. Proč si zase posílají dono teď, když jsem tam tady nebyl? Je čas, když TU není XD. Slyšíš něco v té hře, když te posílají dona? Neslyšíš, ne? Jo, já to slyším. Jo, ok. Já slyším úplně všechno, Aleši, tvoje prdy slyším. Nice, to jsem si vždycky přál. Já tě dám víc na hlas. Jsou pěkně smradlavý, jak už máš ten tvůj věk a rozkládá se ti tělo pomalu. Pomalu, ale jistě je to blbý, no. Musíš si vzít nějaký citrulín zas. Jo, citrulín. Z Actinu, lidi, z Actinu, kupujte všichni z Actinu. Ano, z Actinu, Aleš děda 15. Jo, točka furt funguje. Každých 100 korun je točka, hej, furt to funguje. Akorát já teďka říkám, jestli mi chcete poslat dono, tak si můžete koupit něco na Actinu. Přes můj odkaz, ať si uděláte taky radost. Ale děkuju, tyjo, Springy, děkuju za pade, díky za 500. Nevím, možná je. On kouká na loko u mě. Nemudělal drama rychle. No teďka bude, kdy v pondělí bude ta Clash konference, nebo Clash tiskovka, nebo něco takového. A ty tam jdeš proti Danovi, Opatovi? Ne, nejdu. Proč? To byl hype match, aby jsi vydělal. Jo? Jsi můj poradce, abych tam šel? Já si myslím, že by ti to hodně jako pomohlo. Tak jo. Jakožto českému influencerovi by ti to pomohlo. A ještě bys mohl třeba dát podržce někomu. A pak přijde Mike Pán a vyhodí mi pojistky. To je pravda. A skončí mi kariéra. Horší by bylo, kdybys tam šel, dostal bys na peníze, ještě bys dostal nějak špatně a byl bys paralizovaný. Ty jsi kokot, vole. Ty to nejprostě dropneš, vole. Okamžitě nejhorší scénář. Tak. A ještě druhá porce. Tak. Reálně to nemá moc kalorií, takže si budu muset ještě dát gainer.
ten outvej. Tak, tady si to pěkně poliju všechno sojovkou. A ještě klidně můžeme jít do kleše spolu, ale jestli chceš. Jo, jo. Ale to bys, nevím, jestli by to byla pro tebe dobrá reklama, když jsi dostal do takového děcka, jako jsem já. No, ty bys dostal, no. No, bych ti překřápal oboje nohy, nechodil bych. Ty debile. Tady ten salmonek je takový tučnej, vypadá dobře. Byl hodně tučný. Nechal bych tě přes noc marinovat, pěkně v octu, pak jedna rána a zlomil bych ti všechny kosti v těle. I think it is a basically a we'll buy it later plan, because if you look at Dragon setup, you really want Caitlyn to be in river beforehand. You want the vision setup, so Tarzan and Shehu can jump onto backline as they try and go through. But if you try and set up early in river as Weibo, že? well, then you just lose the mid lane tower, right? Weibo má lepší dav. Mají no, Caitlyn je tady mega OP, oni nemůžou buildit to. Oni nemůžou buildit ninja taby proti enemy kompu. A typek jde kolektor, AI, rapid fire one shot, boom. Leblanka skočí, dostane za půlku, headshotem. Ty vole, Showmaker je jako dobrý docela. Mě sere. Čekám tady, až mi někdo řekne, že mám na hovno komentář, protože jim jídlo. Ještě to nikdo neposlal. Jakože to na hovno komentuješ? Jo. A tak ty to ani nekomentuješ, ty to jenom vibuješ, ne? No jasně, já to vibuju. Jo, to je vibe prostě. Ale čekám na ten komentář, dobrý komentář XDDDD. A tady vidíme, Caitlyn dostává mid prio, plázíte ty miniony, snaží se vyzounit Kalistu od těch posledních minionů, co umírají na ty midwave, krásně deny 2 miniony. Mohl počkat ještě chvíli. Mohl počkat ještě chvíli, aby deny toho posledního, ale bohužel. Showmaker tady bere top turret. Ten Showmaker je worrying, ale kámo, 1500 goldů na Leblance, to je hodně worrying. Je to goat? No, ale... Reálně, když člověk, co může tuhle hru něco udělat. A je to Showmaker Leblanka, na to nesmíme zapomínat, jeho goat. Tady by mohli one-shot, no, tady Caitlyn, kdyby one-shot najchlo, to bylo krásné. Oh, nice, Chris. Nenechal se kicknout, to je goat. No, ale prosím. reálně potřebujeme, Weibo potřebuje mít prostě 3 itemy na Caitlyn. Oh, pozor! Actually good. Chytli ho! Chytli ho! Jo! Mají ho! Mají ho! Ale má ten kill Luxana. Ale Moham nice, force flash. To je giga hit. Wait, má Shureliu na ty Luxce, actually. Kvůli nocturně, hej. Could have gone down a bit faster, but Shehu's still holding on to that ultimate now. Gives a little bit of threat Have towards fun. Weibo on a potential turret play. As Breed's going to enter back into the spot side to try and get some pressure there. Kingen off to the side here, though. Yeah, Kingen coming in. There's the equalizer to start things off. Shahu je moc starý, ale kurva. There is the To fate typek je call. děda Shahu už. just Že je to burns děda. down. Ale? The Oh, flame ne. this roll is working Oh! until he's Jde. dead. Oh, ještě That's force gonna be lance, light. nice. Takes him Oh, down. That brief! feels like a headshot. OK, force And flip. that's going Mám. to be a 1-for-1 Force flash od in the Kalisty, Sams, Sebastian Renata looks like Sams. he's trying to get the play Rumble here. má flash. Weibo Koukaj se na is- Discordu, nebo mám streamu? A jo, ty vás, koukám na ten stream. Nemáš já jsem dost delay. Jo, já mám v hlavě delay. Jakmile padne ten mid-turret, pro kdokoliv vezme mid-turret první tady v té hře, tak získá kontrolu už dokonce. Shahu je starý kokot. Maria, ty vole, a tenhle gapnul Maru. Jo. Tak to je konec. To je konec pro Maru, no. Už se těším, až vydají Fanatic vojskom. Rychle poslechnu. And it could have been so much better as well if that Fate's Call gets the knock up on top of the equalizer. That is a lot of damage, but it was just a little bit later than that. So slight miscoordination from DK is aiming. A Mara už je starý, ne? Kolik mu, 23. No, tak to už je pás is fajn. Mně 22, jako. No to bylo tobě zvoní na hranu. Včera jsem hrál proti Onovi v in-house, dropnul jsem 19 killů.
Nemohl na mě hitnout skillshot, chudák. Já jsem v primu. No zatím jo, ale kámo, jeden další, máš poslední rok. Jak poslední rok? No podle mých statistik máš poslední rok, pak už to bude dolů, papa. Jako podle tebe? Jo. My nejsme stejně, Aleši. Aha. Ten zápal, co já mám do hry, ty si nikdy neměl do ničeho. No, ok. Pro mě to je, jak kdybych začal hrát lolko včera, tak moc mě ta hra baví. Feels like a comp that really does just want Jo. to stand there and phalanx, right? Like Jo. Caitlyn in the back as the artillery, Opravdu. Crisp there with some Jo, healing potential. ale zase and then jako you se throw an párkrát orb stane, že towards the to nechci alley-ooping, zapnout a jdu 0:20 skirmy rychle, abych odešel domů. Já si říkám, no. A tak záleží, pro mě to záleží s kým hraju. Když hraju s nějakýma dobrýma hráčima, tak mě to baví a pak když vidím, že moji teammates dělají sračky a nemají potenciál, tak prostě nechci hrát. Mě to nebaví. No, hej, hodně to vysvětluje, proč jsi dal 6měsíční pauzičku teďka. Ne, ale jako já jsem tryhardil, však třeba teď s tímhle rostrom jsem si myslel, že vyhrajeme Elisi v Springu. Jo. Jo, protože já a Hillisang jsme giga smurfili. Ve skirmech na stage jsme taky smurfili, jsme gapovali fanatic botlinku. V té sérii, co jsme prohráli a vypadli. A no, tak se to zvrtlo. Unlucky. Pak se to zvrtlo? Kde byla ta, jako ten turning point? No, prostě moje topside nemá mozek. This game very Tam byl close. ten Under turning 2K, the gold advantage here at 23 minutes means little to write home about as Breathe. He's going to jump in. Kingen has scrap shields, going to be able to speed himself up, gets himself out of there. Scryzorb going to spot the rest of DK as they rotate their way around. Cítím tady za chvilku dobrá Oriana Nocturne ultíka. A Caitlyn bude mít třetí item, takže LeBlanc si už nezahraje potom. A doufám, že se to stane co nejdříve, bude to 2-0, tyhle, to bude lepší než... Jestli vyhrajou Weibo, tak to pro mě znamená víc, než kdybych dostal třeba počítač za 100 000, když mi bylo 12 let. Na Vánoce. Tak ty more, když máš tak velký plat, tak to je jediné, co nechceš jít do Francie dělat content, zlikej. Můžem počítač můžeš koupit zám, Ne, ale ve 12 jsem říkal. No, no. Ale lidi v chatu, já jsem mluvil o Springu prostě. Moji teammates to ztratili v sérii proti Fanaticu. V létě už to šlo všechno do prdele. Tam už to bylo rozložený. Ten tým se prostě marinoval. Ten se prostě průběhem roku marinoval a pak se domarinoval. No dobrý, proč content z DK bys dělal? Já nemůžu říkat podrobnější informace. DK definitely have a chance to fight, but it looks like they're instead going to try and trade it for positioning on Baron and try and clear out some of the vision that's there. Even King and TPing in, maybe they just try and start this. Jo, co dělaj, tady do Inky. A je to free win pro Weibo tady. No to doufám. O, Showmaker? A mysnul to, kámo, mysnul kvečko, ne? No. Nemyslel. Oni to No, flipnou, by the way. A, myslím. No, ten náš je down. Co? Ne, Oni to myslí. Tarzan. To jak myslí? To jak myslí? Ne. Tady vole, a Jax nic nedělá, nefajtí. Pane bože, Matěj, jdeš do Paříže. Nejedu. Light je alive, Dobrý, light je light je. Light je. Blokujte to, brief to outplay, nedívej na něho. Outplay je Showmaker. Skočí, predikne flash a on nemá flash. Kámo, teď kdybych byl light, E dopředu, autoatak. Jo. E dopředu, autoatak. Dej mu! Dej mu! Dobrý. Dobrý. Tak jsme s lightem na stejné vlně, vyhrajeme. Vyhrajeme. Kámo, ale proč třeba nezauděl na Rambleho, proč udí na Kalistu? To bych jel do Paříže. Jo. Paříž je tak nechutný město, já tam nechci, v životě už tam nechci. Proč je to nechutný? Protože to prostě, nevím, smrdí to město legit. No to jo, no. A je špinavý, prostě to je špína.
And now you're in a position as DK where you can just look to even funnel Showmaker more. You've got that 6 boy grub buff. You have Baron. You have control of the map. Oh, Showmaker, Showmaker in a lot of trouble here. Yep. The Zabij to, zabij to. yes! Is going to secure the kill, and that was just crisp. Getting that work. Wait, on už jde random na tu Kalistu. No. I'd like to No, formally co to je? apologize. To je Jackshot? Vincent? He got obliterated On jde there, but Vincent a good read random. from Weibo to say, look, this is where Showmaker wants to be. Ne, They want to try co and to play through buildí, ty sides vole? and burn all these structures, but DK Tady na tom still peči end up se winning nebuildí out, 'cause Jackshot you've got push on bot, z you've Warden got the mainu, shove in ne? mid as Ne, well. nebyldí. You will answer with a tier 2 tower. To má Nemůžu nějaký stavit. divný build. No má. Podle mě to trolí. Podle mě je dizzy. Ale aiming to vždycky choukuje, kámo. On i minulou sérii choukoval. Mid-inner and the outer on the bottom side of the map, then probably not worth. But as you can see, as far as the Rebel Baron power play is concerned, 700 ain't really very much when you start off. No nic, Caitlyn má 3 itemy. Naturally. So we're still Tady bude headshot na hlavičku Leblance, jakhle skočí dopředu. Ještě potřebuje LDR a budou one-shoty. V téhle hře nemusí ani jít Mortal Reminder, podle mě. Reálně nemusí stavit, on reálně postaví BT, ne? Čtvrtý, nemusí stavit LDR. Dříve nemá žádný armor. Ani neslaví. No a bude mít Randuin za chvilka, když To jo, neřešíš. Ty hituješ Rumble už bude mít zon, jo? Renata je dead, ne? Jo, je dead. Možná je Lee Sin? Dobrý, ale počkali si ještě Force Liquid Flash. Nice, to mega hit. There it is, no bailout for you, my friend, as now Kingen moving up, the equalizer placed beautifully, and Tarzan will be Ne, traded. co Proč to je? neproběh tu ultimátku? Ne, neboj, tady je trapa. Proč nedal Kamo, on trapu? ji tam nedal! Co? tam A to je nedal. v pohodě, v pohodě. No to je v pohodě, ale proč ji tam nedal? Vyčejsou, děje Jack si to. Jo, týpek, s čím čekal jako na tu trapu, nebo ji možná neměl, by the way. Neměl, no. Neměl. Ne, Showmaker. Pohodě, on nemůže nic plom. No může, tady one-shot Crispy. No to ne, to jako může Crispa, ale prostě hej, věříme tomu, že Caitlyn dá 1v9. No, já jsem believer. I wasn't sure on the flash, but when you see how many members of DK are starting to move into position, at least it buys that little bit more time before he fully goes down. And this equalizer from Kingen was gorgeous. Tarzan has no way out apart from walking across that red carpet. And even here, Kingen, the trap, just a little late from light. Já So nevím, Kingen no. gets the flash away. Vypadal to, že ji He will nemá. fall, but still Showmaker. Nebo se bál, že dostane one-shot, nebo něco, já nevím. Yeah, and I just want to say, this is exactly what we were expecting out of these two teams. It is fighting for, I don't even know what, I'm sure they do, but the fights look so Beru, good. děkuju. It is just limit Kdy testing after dojede limit Tomáš? testing between No, both of these teams. dneska This goal nebo advantage zítra. has not changed one way or the other for the last 20 minutes. Podle mě. Říkal, že možná dneska. Ale pochybuju. Oba týmy mají decentní pozici. Mají, ale dívej, musí spotnout, v momentě, kdy spotnou LeBlanc, tak no, hej, proč se tak ukazuje takhle? Ještě The musí fuck? měl střelit. Teďka ví, kde je, takže to můžou, no, můžou jít. Mohám to trolí? Nice, Okay. tady se nemohu hit. A měl by dát trapu do toho bushe, actually. Měl by. Nebo reálně víš, kam by měl dát trapu a tak přes tu zeď, aby skočil jakoby do ní. To trefil. Je dead straight up. Nice. Jo, Chris, bráško. Budu mít inhib, tady vezmu Dívej, inhib, by the Jack way. si to bere, no. Tady by měli chaseovat slowly. Kámo, to face check. Mid inhib a pak Baron za 40, oni pak dají reset. Kámo, co ten Jax ale dělá těm inhibitorům, když to one-shotuje. Ne, tak prokuješ ultinuj Včko na to a No to dáš jo. tam ty reset face out a taky. Ne, ale v momentě, ty, když dostavíš zóny na Jaxe, tak máš tak... Proč to boostuje ten damage tak moc? Neboostuje. Máš pak o dost větší damage z toho Jaxe. No a ty přepočty jako... Nemáš špatný přepočty, ale zóny a kolik ti dávají? 80? Nedává 120? Zóny a 120? 100 ne, nebo dává kilo podle mě. Více, možná i více kilo. Zóny dává hodně. 105.
To je opět item, vole. Já milu hrát Kámil, díky, že mi chválíš vlasy, ale neviděl jsem to od tebe. 120 na tom peči. No, na tom peči 120 dokonce. Kámo, jak broken item to je do piči. 120 AP. Jebe ti. A ještě k tomu máš armor a ještě k tomu máš immortality. Oni to nerfli na tom novém peču na 105. To je extrém. Proto to dává takový damage ten Jax, vole. Si říkám, proč, vole, to one-shotuje. Teď normálně by tam měl střelit Rabadon Shadow Flame a jde one-shot. Flash ult ne, vole, pentakill. Jako a ty se směješ, já jsem to hrál a fakt to dělá, to dává one-shoty prostě, jak mu to posílá tu ultinu s tou Caitlyn. Hele, Fleet, ok. Já hraju First Strike na Caitlyn. Ok. Redemption, ale musí listen. Konečně ulti Rambla, ale ty kokot. Ale ne, tohle vypadá bad, oh můj bože, tohle vypadá bad. Oni nenašli toho Lisina. Pane bože. A dobrý, Jaxito, jak broken je 1v5 Jax. To zabije. Ne, má jak, je mi to líto, nebo? Má? Za jak dlouho má heal zase, nemá. Kamo, ale má 1v5, tam má jako rozbil to tam. Rozbíjel, ale. Bandíme Weibo, ano. Lisina, nenašli Lisina a ty vole... Rumble už má Zony. Rumble mají ulti celou hru, dokud nemá Zoniu a pak ho mají přestat ulti, stojí Nocturne Oriana. The hostile takeover has never been more aptly named, Dagda, as the Baron will be secured for the second time here for Proč fandíte Weibo? Protože Maty nechce jít do Paříže, aby dělal content s Damonem, když vyhrál. Je nejlepší důvod. Ještě čekají s tím naš... Oni nepočkají s tím našerem? Jednu vteřinu? To je divný. Legit jednu vteřinu. Teď Leblanka nebude. Tam miluju se, dej mu ban v tom chatu, týpek mě ranuje v duoku a pak tam mele ještě hovno. Ale tady to je v pohodě, tady nemají spely. A reálně jenom to tady prostě overextendnou jak hovado a dostanou... Jaj, triple flank. Měli jít do té Leblanky. Ještě flashnou do nich, ty vole. No. Panic attack. Ale brief? Jsem si myslel chvíli, že je tady zabil legit. Já chvilku taky, no, ale Rumble je dobrý do Jaxe. Kdyby tam nebyl Rumble, tak to tam dá. Protože ten ho pálí, ty vole, i přes Ečko. Yep. A Jax už má. Nice, 4 itemy Jax, 4 itemy Caitlyn. No, to je crazy. No ale tahle Kalista je nesmrtelná, by the way. A ta Kalista je nesmrtelná, to je irrelevant. Tady by fakt měli ultit prostě Lisina. Víš, co bych tady dělal? Já bych ultil Lisina teďka s Nocturnem a s Orianou. A one-shotnul Lisina. On potřebuje to LDR na ty Caitlyn legit, ta Kalista je nesmrtelná, fakt je nesmrtelná, Leši. Ona nemůže umřít. Ale nedává damage ani, ne? Dává. Právě, že to je ten problém, že dává s tímhle 3 itemama. Enemy team nemá žádné armory, že jo? Kromě Jaxe. SingStar 250 ohmů mám sluchátka. Já bych to hrál jako kamikaze Kalistu, že prostě skočil jen z ráta večkem. Bum. Jako jo, no. As you see, every time he flashes the shockwave, it's only going to be the damage from the Nocturne to try and finish him off. So the randoms for the slow, also being able to... Ale měli by jako setupovat i trapy. A? Počkej, to je... Nevytajmuje Nocturne ult? A dobrý. Jo, tohle je good. Ale nemá trapy, Light vůbec nesetupuje trapy. Tam měl mít celý buš zatrapovaný. Ale ne, tady je to v pohodě, tady to vypadá v pohodě, akorát je to půl... Nehituj to s tou Caitlyn, on si podělal headshot. Dobrý, má ho na pince. OK. Mají soulu tady tam. To nesmí. Oriana, žáhu. Ale to je na hovno. Trapa! Má ho. Ale počkej, Caitlyn to může vyhrát. A potřebuje LDR actually. Co? Zabilo? Minioni! Kámo, zase minioni. Zapte Rambleho. Prdeli. Ne, Weibo.
towards this inhibitor turret. I mean, they're going to be able to put pressure here, but I don't know if they can quite get through. Rychle 5 LDR, seconds rychle. on the Rebel Baron Barrel Finishní ho. blade means that at this Finishní stage, LDR. it's going to diminish before they can actually get the structure. Last They have to whisper? hard force this, Yes, but yes. do you really want to go up against that as Light walking back at the base? May just give them that window to Aspoň take nemají this. soul. Wait. Yeah, with the fact that the trap to was bylo brought divný, ne? without it being in headshot range was I think it Zapek to might- dodge a pak those toho to headshots, trefí it anyway. hurts like a lot, like Yep. really a lot. I think aiming can tank it the best on his whole 6 team. grubů je hrozně broken. You're No, not that's actually, wrong. I think that's No, just I a think you're fact. genuine. Yo, double TP. Being behind, it's Xiaohu. Okay, ale Tohle nevím, hoši. Crazy TP, it's a double to come Jako through. Rihanna má Actually, Freeman Stun. Yep. Kalista, tanky, Kalista je unkillable. A pozor, urt. Jo, Jaxi to, ještě Jaxi to, vrtulník. Ne, on flashnul na špatný target. Ne, dobrý. Kolektor. Kolektor. Hej, Můžou jen co tam je, nemůžou nic, ne? Ne, oni tam, a jo, nemají midwave. On typuje na top lane, nemají vlny. Ty vole, dobře to tam sednuli. To bylo gigasmé, když Ta Nocturne ult, ta Nocturne ult byla huge, no, oni pak nevěděli, jestli tam ta Orianna je nebo není. Oni reálně věděli jenom o Jaxovi. A tady to na Intěli tím, jakým stylem. Tam Rumble ult není balanced. Není, no, na objektivě. Proč Nocturne Protože flashuje? Aby ho firnul. To jo, tak on je dead v momentě, kdy dostal kvéčko od Luxky, trapa. No, Rihanna neměla účko, myslím. OK. A oni za ulti, takže oni neví. Neví, že tam je ta Nocturna, teda Orianna. Dvakrát Freeman stun. A tady Kalista flashla, tak je mega huge. Nice, Lux ultina. Jak si kdyby ta Lux ultina netrefila, tak nechci na Kalista teď. Jo. A ta Orianna je úplně useless, mi přijde. No je 1.3.9 a je 2400 goldu behind. Hlavně vůbec jako jim nejde to o Nocturne Orion combo, protože DK honestly hrajou mega dobře proti tomu, že nikdy nejsou vedle sebe, jakoby. Víš, že jsou furt jako splitlí. Co? Už má LDR, už má LDR. Jo, to je hodně dobré, no. Kalista nebude Ale mít full hele, damage než- normálně reálně Caitlyn v momentě, kdy koupí Zephyr, tak ta hraje von. Caitlyn dá 1v9. Zephyr je tak broken item. Jestli k tomu dojde, ten item není balance, kámo. Já reálně přemýšlím ve hře, že třeba koupím Zephyr jako dřív než 6. item. Občas. Ale nikdy jsem to ještě neudělal. A ten movement speed je prostě, ty dostaneš, kolik dostáváš? 20% movement speedu ze Zephyru, nebo kolik? A funguje to i z minionů, i z ward, i z neutrálních objektivů, i z monster. Kdyby to bylo z champů, jenom z champů, tak ten item není tak broken, ale ty reálně to máš perma stacknutý non-stop z minionu. A pak máš prostě 470 movement speed, nikdo tě nemůže trefit, můžeš vole hrát agresivně jak kokot. A máš prostě 600 range a hituješ všechny z 500 movement speed. Mega OP. Ta hra tam dojde podle mě, ta hra dojde do toho, do Zephyru. Caitlyn má víc než 600 range, ne? 600 pade, nebo 600, já nevím upřímně. Možná má 600 pade. 600 pade má, ok. Šahu, one shot, ultni tu waveu a jdem. Ale víš co, jako nesnáším, honestly. Oni staví Ludens na Orianu, mně přijde, že na Orianu je lepší Liandry. To já nevím, tam se nevyznám. Ale zase tady jdou toho našeho. Ale dobrá pozice od Bree. Počkej, ale proč nešli do toho Kingena? Ten tam hodně to instil. Vytáhli je, vardičky, jak jsme na tom. Okay. Forstly typy od Oriany, teď zase počkej na tu bot wave a startnou znovu, to by mohlo být špatný. Ne, oni musí forcenout Draka, Weibo, anebo Barona teďka, okamžitě. Ale spíš Draka by měli forcenout. Jax nemá běžet na tople, měl tady zůstat na midu a získat vizi.
Udělal chybu, teď se vrací ale, teď to pochopil. Nice, Ale měli by hrát do toho draka by měli hrát, ne? Oni jakoby... Jax tam jako kontroluje barona. No Jax tady za chvíli bude muset dát reset a actually už jenom poslední wave, velká. Jo, to se defne, to ani nemusí, jestli si to uvědomou, že to je poslední, tak to ani nemusí to. To můžou ignorovat. Tohle je bad, to je shit rumble ult, no. To Redemption měl počkat na fight, honestly. No a tenhle drak je jich. Ale tohle nechápu, že oni si to neuvědomili, Jack si to neuvědomili, že to... Tohle byla velká chyba od Vejba, oni měli reálně, vůbec neměli běžet na topside, měli kontrolovat draka, tady prostě teďka dostanou fight a dostanou vypínačku. Karzi, jedeš do Paříže. No jedu no. Tady jedeš do Paříže, tady vole LeBlanc zabije Nocturnu. Ne. Mysnul to. Mohitně toho někdo tu LeBlanc co dělá? Papa Karzi, papa. Wait, Oh! actually? Oh! Freeman ult! Actually? Wait, listen, Freeman kick? GA, trapu, rychle. Papa Karzi. Vole, on myslí Prostě trapu. papa. Ah. Papa. Ta pozice byla tu shit, hej. Prostě triple flank a... Ale Lee Sin tam dal nějak moc velký damage, ne? No on kicknul 3 lidi, no. Super. Jdem do Paříže rychle. Ale to byla velká chyba, jako Weibo je mega bad v late gameu, co to bylo? Oni prostě mají zůstat na midu, kontrolovat mid vlnu a získat vizi na draka, protože to je soula a oni běží do topsidey a nechají DK zebrat full control bot. Chris, myslím lučku na Weibo. Chris už ví, že to je over. No nic, už si Nemáte někdo Pařížka. doktora v rodině? Nemáte někdo doktora v rodině? Kámo. Já si jdu udělat ten gainer aktinovej. Jo, běž. Vykřičník Actin, Outway, vanilka, popiči, jdu si to udělat. Kde to mám? Toto, jdu si to teď udělat. Dobrý sellout, Aleši. Disgusting. They will be. The question mark for me though is like, what do Weibo actually do differently on the blue side? Because I feel like they got Karzi, jak se cítíš, že teďka DK pošle Weibo domů a pojedeš za něma do Paříže? No já si hledám doktora už tady, aby mi napsal, že mám zlomený obratle někde. Děkuju. Zlomený obratle, OK. Kalistaban, Jestli má někdo doktora v rodině, tak mi napište, já potřebuju něco vyředit. Něco vyřídit a musí to zůstat jenom mezi námi. A ta Kalista měla Randuins i Jackshaw, nebo co měla? Ona měla Terminus, Randuins a nevím, jestli měla Měla Jackshaw. Jackshaw, QSS. QSS, ok. Just because Aurora wasn't enabled for all that long. But this is a bit of a gamble being taken here by DK. Yeah, and I'm kind of surprised because it was DK. Actually, Nightshade, yep. Tomáš má volno, ty vole. Má. Mi napíše. Možná on přijede, no jako, ale jako je vystudovaný, ale nemá ordinaci, takže nevím, jestli ti napíše omluvenku. Privátní, ne, ty vole. Ale já si pamatuju, že Márová to je taká moje sestřička, moje něco takového. No vidíš, zatáhej na zaníčky a nemusíš do Paříže. Yep. Skarner Sejuani, Ash, Kalista, jo ne, je open, Aurora je open, tady se traduje. To je kurva. Co je víc OP, jo nebo Aurora? Jona. No? Yep. Protože Jona nemá country. Ještě LeBlanc je dobrá do Jonaho i do Aurory. Možná LeBlanc je nejvíc OP. Ale zabanovali to proti Showmakerovi. Já věřím, že Weibo comebacknu, by the way. Kabátovec, já mám provize z toho, víš, jakože z prodejů, takže jako vidím, že někdo něco koupil, ale nevím kdo něco koupil, jestli to chápeš.
Aurora je taková, že to nic nedělá 12 levelů a pak to prostě furt vypadá, že to nic nedělá, ale má to největší damage ve fightu pokaždé. I think it's also, we've seen obviously Kingin flex the Yone. It's also something that Breathe, I feel like, would have in his champion pool as well. Like, this was a guy when he started off was a Riven player. Ne, borci, mám provize stejný ze všeho. There's always that option, but that's going to be blown at the water here. Kolik objednávek jsme spravili? Ty vole, hej, to bych musel počítat, ale... Asi 50 objednávek už lidi dali, mám pocit. 40, 50, mezi 40 a 50 objednávkama už je za ten jeden den, což je hodně. Ale ještě dropni, kolik si vyděláváš streamováním, jestli máš půl. Streamováním? Vydrž, kde to je? Earnings. Mega moc, Karzi. Tento měsíc $2628. Fakt, to je dobrý. Jo, ale to bylo September, hej? No. Kolik jsem si vydělal nejvíc taky, ale to bylo, když jsem se měsíc předtím $1400, hej, takže víš jak. Já mám měsíčně $600 z toho. Jo. A tak já streamu 200 hodin týdně, teda měsíčně, takže reálně, jo. Já streamu skoro nejvíc ze všech. Krom teda jako Magorů, jako je Patrik Tury a Arcade Bulls a tak, víš. Ale lidi jsou hodní, dávají hodně donatů. Jo, jsou poslední dobou hodní, no. Teďka, když je ta točka o ty věci na Worlds, tak dávají donate. Jinak jsou třeba měsíce, kdy ty vole jako hodně sucho, Sahara. No, máme ten život hrozně těžký, kamo, lidi neposílají práky, my chudí streameři. Lidi musíte se víc snažit, jako. Ne, jako posílají donate, já mám nejvíc peněz z donatů. Já mám reálně jakože největší, když se podívám na svůj výdělek, tak nejvíc peněz mám z donatů. Pak jsou spolupráce a pak je Twitch a pak je YouTube. Z YouTube mám nejméně. Lidi jako musíte podporovat, Aleš, já si pamatuju, jak jsem byl v Brně, jsme šli s Alešem do Kauflandu, on si koupil Monstra a balíček pack cigaret a prostě mu to zamítlo. Karta mu zamítla, neměl peníze. It's gangplank, right? It could be easily, yeah. I mean, it's not the end of the world, right? The like ultimate over the top with the Nocturne, and you got a very clear Trvalo, já vím. A děkuju, Aurora as well, but and it just facilitates a lot of that dive too. So Karzi to má dobře zařízené, no, ty vole. LEC plat za mých dob, 10krát větší LEC plat, než jsem měl kdy já, vole. Plus 6 měsíců dovolené, plus nemůžou ho vyhodit. To je pohodička. Musíš si to umět zařídit. No to je pravda, musíš to umět zařídit, ano. Já jsem si to zařídil tak, že jsem se narodil do té správné doby. Moji rodiče se snažili o dítě 8 let a já jsem se narodil v správnou dobu. Já jsem to oddaloval. Já jsem to oddaloval, no. Jsem to delayoval. Ty jsi prostě věděl, že vole, když prostě se narodíš o 3 roky dopředu, tak nebudeš mít prachy z e-sportu, tak jsi to prostě oddaloval. Jsem to delayoval v tátovém těle. Ty píčo. To si poscalil do late gameu, hej? Scaloval jsem pěkně. Tak, Yone, Aurora Nocturne, Ezreal Gnar, what? Jako, chápu ten Ezreal proti Nocturne. Gnar a oni vemou potom Kai'Su, což je good. Forpiknou Camel do Gnara. To jsme tady dlouho neviděl, Camel Gnar matchup. A oni vemou Brand Alistar a oni blindnou Alistara blindnou a oni vemou Nautilus. Já nevím, já vždycky, když vidím někoho, že pikne Nautilus, tak si myslím okamžitě, že prohráli. Ten champ je tak dog shit. One shot než to všim. Oni jak nerfnuli Aftershock, tak to je to úplně, no, prostě reálně to umírá na všechno. Yeah, I am very excited to see how that one's going to turn out though, because grand scheme of things, like there's so much that can snowball either direction, right? Xiaohu gets some early control in mid, suddenly he's an absolute menace in the side lane, Showmaker can't really deal with. Tarzan has been exceptional at getting leads on this brand, looking at dives as well, so
No lepší draft mají DK rozhodně, hej? Ne? Co si myslíš? Nechceš to říct, to? Já, no. Mají, no. Mají, no. Nic buku tyhle tenky už. Nevím, že si lítá z Brna něco, manažerovi. Hej, nevím. Kámo, já říkám hej a reálně. Já prostě se musím odnaučit říkat hej reálně. Hej, reálně, to je v pohodě. Hej, reálně fakt jako to je v pohodě. Z Brna dřív lítal do Berlína, to bylo tak po piči. Je, To prostě bylo a stálo to, kolik to stálo? Nějakých 20 euro nebo 30 euro to stálo ten let Ryanair. Reálně to je hrozně levný, kamo. Jo, no ten bus stojí víc, že jo? Já jsem to nechápal. Trovald donátit 25 korun českých. Něco na letenky, papa. Já už tady máš 25 korun od Trovalda na letenky. Reálně těch 25 korun je dost. Reálně. Odkud si Karzi, já jezdím do Vídně, kámo, já s tebou nejedu, ty mě tam to. Budeš ti dlousknout v tom autě, já se bojím. Lousknout? How did DK react here? It looks like they're just going to try and defend this bottom quadrant. Yep. But Weibo are moving across. It's 5 members. Jo, Papa Nocturne. Ale on má movement speed, takže on zdrhne, actually. Zabijte ho, zavražděte ho. Ty vole, ne. Neflashnuj, takhle právě, že s tím Ezrealem. Flashnul, no. A nebo, že to je over, to je over. To bylo divný, no. Týpek si dal hodně krátinu před hru. Víc než 5 gramů, no, ty ten to přehnal. Tam poslal koňskou dávku. Teď mu ten mozek úplně jede. Je to super. Vypadá to krásně, ten pod matchup. No, Úžasné. úžasný. Ale líbí se mi, že na to začal s dvojitým Včkem, to je smart. Je to good. And move away from that. So maybe that's a little bit of a saving grace for Weibo, but still nice wins for Camel Gnar matchup, ty vole. Kdyby měli jinýho junglera než Nocturna, tak legit mohl level 1 flashnout na Ezreala auto attack. Kaiza by ho mu proklapí ty možná. A divenou, no. A to dive angle, no, yep. Jo. Ale furt ten matchup vypadá mega dunk. No je to dunk. Ale zase jako Alistar to vyhiluje. Ne, má cookies, má potky, Alistar to vyhiluje. Ty vole, spacing. Nice spacing. Spacing. To misnul. To by bylo huge. Nevadí. On by reálně možná musel flashnout. Tak Kamil. Kdyby to Měl bys trefil, dělat by mu dal reálně slow. count, kamo. Že co bych reálně měl dělat? Reálně count, jakože Twitch bude počítat Jo. Každý stream se to resetne. To by bylo reálně dobrý nápad. Has been a little while since we really saw him, especially this year, step up. He's been a bit of a liability at times. So having some nice performances at Worlds kind of setting Weibo on hopefully the correct path, but needs to try and do so again here against DK because they need to win 2 games in a row now. Tam Kamil dostane na piču za chůň, ne? Well, Kingen still just going to be pressured out here by this mini nut towards the top side of the map. And so far, Breathe stacking up this wave, going to be feeling all right, unless Lucid decides to make his life hell. As now Xiaohu down to about 250, not having the greatest of times into this Aurora from Showmaker. And I feel like Showmaker is one of these players that does this the best, where as soon as he gets his fangs in, he makes things work. Speaking of fangs in, light is already down to 50% as Moham just moves himself out, looking for a bit of a trade. Does go a little bit more evenly. Ezreal quick combo. Now Lucid is going to look to take down. Ne, ty vole, dobrý side to od Lucida. Jo, ale... A to měli počkat, takže... Ale nemá flash. Jede. Nebo? Není, Co to je za movement speed?
No movement speed ještě ty vole kamel milion slow. The tactical sweep from Kingen was clutch though, managing to get the outer hit, so you get the slow, meant that Breeze Je mi couldn't zle, really follow up já the se na auto to nemůžu attacks, dívat get další, another vypni to. proc of that Jdeme high hrát ground. party Even animals. Tarzan being able to get some damage down, so Ne, Lucid pěkně uvidíš, has jak had a little bit of an důvod, proč unfortunate pojedeš start do to this game, Paříže. but still lucky to get away. Kámo, klidně si objednám za 100 000 za Actinu, jenom abych nemusel do Paříže. Za 100 000 co? Věci za Actinu. Jo tak, ukoj. A když mi to pošleš na účet těch 100k, tak já to z bráchu domluvím. Otevřete ordinaci na den. Jo, na jeden den, privátní ordinace. Bum bum. Really snowballed out of control, but Aiming is not giving him that chance at all. And DK have relied on Aiming for so much to get these early leads and play through. Breathe. Yeah, Kingen actually flashing here. Do we have it? Nope. Not quite enough damage as Breathe is able to walk this one off and teleport up and available. Not a massive advantage picked up here for Kingen as both flashes were traded as well. On ho zabije, by the way. Lucid starting off this dragon now. No big leads picked up for either side, and I was expecting a before 5 minutes first blood. We're already not getting that. We'll have to see. No, 5:30, 5:20 drag pro Nocturne. Many advantages being picked up, most of them towards DK with that bottom lane push. To zabíjí 100 hodin, ale toho Mountaina. To je legit unkillable. Not really an advantage to speak of in that mid. Brand má flash? Má flash, ne? To tady nemá, aha. To tady, kdyby měl flash, tak to tady může contestnout. Tady to bude sus. Tady to bude sus. Crisp. A on to smajtnul, lol. Nice. Wow. Ještě ztrácí kanona, nice. Actually isn't a worse time for Chris because he's just pushed out bot wave, he gets the reset anyway, was looking for it around this time anyway. Můj život závisí na vás, Weibo Gaming. Ale zase nebude overly dramatic. No. Jak rychle tyho zabíjí Brand ty Grubies. To je cray. Jo. Mohl by to one-shotovat prostě to pasu. No, přijde tam, one-shotovat to. Bum. Smite, ten velký smite, jak smite než 3 kempy vedle sebe. Bum, one. Tarzan just trying to help Breathe get a little bit of. A dobře se tí jungleři matchou tuhle hru. Lucid also very close to level 6, so kind of finding that timing window where they could play aggressive on this top half, but Moham moving up as well. They're going to back away. Jsou vždycky na té slow pushnutý wavě. What happens now the level 6 are. Jo, vždycky. Oba dva tam čumí na sebe. Tam přijdou a ten Spider-Man meme. A tak poznáš dobrý junglery, no. Well, you can see Moham just clearing out vision where he can. His next dragon will be a Chemtech Drake. So that's not going to be the soul this time. See exactly what it is going to be. I think all of us. To jsi viděl Kejdyla včera, jak seděl? Ne, půl hodiny na streamu. On půl hodiny na streamu prostě neřekl půl slova a seděl tak, že měl prostě hlavu na kolenách, že si dal ty kolena takhle a prostě si položil hlavu a prostě reálně 30 minut byl stan locknutý z toho, že G2 si vybralo Billy. Fakt? Jo. Týpek ví, jak to zahrát. Jo, pofarmil to jak hajzl. Giga acting, mohl by hrát v Hollywoodu. Normálně, reálně. Reálně. Reálně, kámo, 2 hodiny, reálně. Jo. Ale tohle Vapo má hrozně dobrou přístup, to mě normálně motivuje. Kolik si dal nejvíc pafů za den? Kámo, to nepočítám, podle mě tak 800, ale... 800? No tak víš co, tak jako se podíváš, že jednu dáš určitě, že jo, když dáváš jednu denně. A zbytek uvidíš, že prostě půlka ti tam chybí, tak si dal 900 pafičků. Jep. Já jsem dřív nějak, že to Vapo co ti počítá, kolik dáš pafu a tam jsem... Hovno. Když jsem měl to, tak jsem dával třeba 250 za den. Jsi byl mindful, jo, kvůli tomu. By si to měl koupit znova, abys nevapoval tolik. Asi jo, actually. Ale tyhle chutnají líp. Ty chutnají líp, co? To je to sladoučky. Ne, tam to bylo taky sladké, a já nevím, ten Elfbar má lepší příchutě, než co jsem měl ty vlastní.
Weibo Si definitely namícháš, spiked very hard off of Seeker. rozmačkáš tam jahody, pak to tam dáš do krabičky. Co? To si takhle tolik dělá, že tam mačkáš jahody do No, toho. jo, já jsem mačkal jahodu normálně, ale ještě jsem tam vymačkal šťávu z jahody. Tak jsem si to tam střelil. That is on the Aurora because she's so utility focused. But the later the game goes, she's going to be in a great spot. Kingen will be able to take over in the side lane as well. So I think it's Weibo kind of getting all their ducks in line before they really start to fight, and then hoping Jeden drak, 3 grubíky, nic se neděje, farmí se. Kamil eventuálně vyhraje proti Gnárovi, ale eventuálně tak Nevyhraje, level nevyhraje. 14. Nevyhraje, Aleši. Dobře, dobře. Tenhle Gnar bude bin Gnar. Proč tam nemohli hrát třeba proti Jeepu, proti Billy? No, unlucky. Čili proč nemohli hrát proti Billy? Já budu nakonec jediný Evropan v Paříži, ty. Jako, možná se to fakt stane, no, uvidíme dneska, jestli to tak bude. Se budeš moc chlubit, že jsi byl jediný v Paříži na Worlds. Je ještě Vipo, to je pravda. Ještě Vipo? A Inspired. No. To je pravda, pravda. A to jsou Amejci už. Ty totiž v Evropě nikdo chtít už nikdy nebude. Jako ty budou muset být v Americe do konce kariéry. Potom co to tam předváděl Vipo na streamu, myslím. No, jo. A tak oni všeobecně mají strašně špatnou reputaci tady. Inspireda nikdo nechce v týmu už 2-3 roky v Evropě. Od Rogue nikdo ho nechce v Evropě. A Vipo, nevím, no, po Fnatic taky to bylo, pokud, víš co se dělalo Fnatic na Worlds, ne? Tak potom ho taky nikdo jako nechtěl. Jo, jakože jak tam streamoval to? Jo, a tady tyhle ty věci. DK still looking for a potential fight here as the turn available. Crisp has the ultimate and there is the flash forward. They lock down Lucid. He's gonna Nautilus to trolí? Nautilus to úplně vygrifoval. Trošku. Ale tady bude fight dost možná, hej? A jde ještě in. Tak kdo to a jo, nemá ult? Proč neultí? Huge, zabil kvečku, střel. Nice, Shimprock. No. And Weibo, I think they're real happy about this one. Ty vole, Weibo díky. needed like to step up yesterday, and now Je he's to doing it reversní. again here against DK in the elimination game. 6 grubů, 2 draci, to je, teďka to už vypadá dobře. Weibo not getting a second dragon as well, and the start of this is unfortunate for DK. Lucy gets jumped on by Crisp. You can see Aurora is trying to Vybíjí si mi vapo, Aleši, komentuj mi to. Musím ho dát nabít. No jako Nautilus to neintil docela, nebo jako... No Nautilus to úplně vygrifoval, však mysnul 2 kvečka, lidi to dvakrát báli, ale ty tak to vygrifoval. Legit mysnul 2. Nocturnal to zachránil asi. Hep Nocturnal rovná se panic attack na Jo, stage. normálně všichni začnou utíkat. Vyhráváš fight, zautíš s Nocturnal, najednou je prohrávací fight. It's a champion on one of them. That's what we want to see. Nailing the wall on that one as well. Getting the eye in. It's working out. Backing on a ward as we can see. Já jsem tak rád, že se jde hrát Graves Juggle. Skurvený smoke screen. Ale tak to si musíš akorát zapamatovat lokaci, kde byli předtím, než to dostaneš ten hit. A jdeš, normálně jdeš. Jo. Echolokace. Echolokace. A lot of ways to get themselves back into the game in the gold lead. Not even 1,000 or anything like that. But if these fights go the way that we saw that last time around, No, 2 draci, 6 grubů, 1 gold div. Nevím, no, furt má DK lepší draft a ta Aurora je tam taková, já jsem zvědavý, co ta Aurora udělá, no. Ono to vždycky v tom fightu vypadá, že to nic nedělá a pak prostě vidíš, že to dá 6000 damage. No, není to balancované, ale třeba tady Brief? Brief, co tady, to musí respektit, by dal one shot. Myslíš, že by jí one shotu 1v1? No, jako když by jí trefil ulti, tak jo. Ale on tam má flash, Mají no. 6 grabíčku. Mají 6 grabíčku, tady je to insane. Ty Oh, nice. vole, ještě to stopnul, nice. To je huge. Dostal plátíka navíc.
To bude first tureta? Jak ti to celá tureta je? Jo. Ale Brand, co to tady bereš ty? Oni to sharujou, ježišmarjo. Proč to šerujou? Oni jsou goldy, víš? Oni jdou ty Ty dvojky. dva, no. Ale i tak, proč šerujou tolik goldů? To nemůžou jít tier dvojku, ne? To je Můžou, máš 6 grubů. No nemůžou, už tam jdou, že jo? Mě Tak resetli. pak rotatnou na, máš 6 grubů a Je rotatnou Aurora na je za to. ulti, kámo. To bude disaster, ho Ok. Jo, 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 Číňaní, vole. Oj. A ještě ho jede? Nebo? Jo. A Chris je taky jde? Ty vole, aiming? Aiming? Ale mají tu turetu. Mají turetu, no. 3 za 2 plus tier 2 turet, trade za turet na botu. To je mega good pro ně, oni teďka spikeou a je mnohem líp na těch, Ještě mají heraldíčka. jo, na 2 itemech spike jak svině. Camel bot, irrelevant, oni spikeou, Weibo spikeou na 2 itemech mnohem líp než DK. DK potřebují prostě tak 3-4 itemy spíš. Vole, to bylo 3, no. Číňani, to je agrese. To jsou ty ciga, co vykouřejí za denim, to dá agresi. No, oni teď nemůžou kouřit na stage, že jo, tak jsou agresivní, protože nemají cigára. Tak proto jsou tak agresivní v té hře, jo, dává to smysl. Jo, Oscarenin v crowdu? Byl tam? Je, byl tam Oscarenin v crowdu. No. Jep. Měl tam nějakou chikas? Seděl tam, no, vedle nějakého. No jo. To ta španělská scéna, tam je tolik e-girl, kámo, já si pamatuju Deadly, šel do španělské ligy jenom kvůli tomu, aby tam prcal španělský e-girl. Deadly. Jo, Deadly. Malej zrzavej skrček. Skřítek. A měl takovou game ve Španělsku, protože ty e-girls na to letěli. On měl vlastně takový ten zoomer cut předtím, než to bylo cool. To je pravda, actually. Does not manage to avoid that last one. So Meganar is going to be able to lock down the kill and now teleport from Kingin to get himself towards this bottom side. Feels like Ty vole, stompněte a jdeme další hru a 2-1 Weibo. 2-1. Třetí drak za 25 vteřin, jako tady by to mělo být přejezd, hej. 4 drak bude, Soula bude v 22. Oni budou furt slabší v DK v 22. Tady by musel to Lucid nějak smite stillnout. Prodloužit tu hru o 5 minut. 22. to budou 2 itemy proti 2 itemům, to podle mě budou moc fightit. No s těmi gold diffama to bude 3 itemy proti 2. Ne? Myslíš? Podle mě to bude 2,5 proti 2. Ale uvidíme, můžeme se vsadit. Kolik se vsadíme? Nevím. Ty mi dluží 100k ještě, tak... Ne. No jo. Pokud vím, tak jsem vyhrál já. No tak ty jsi teda nevyhrál. Jednou jsem vyhrál. To už jsem ale dělal charitu, že jsme šli znovu. Jo, charitu, aha. And Soul Point, just such a big deal. We talk about it all the time. Didn't even need to put down the Rift Herald, which is now just thrown in here as there's the bait seal, and the catch is beautiful. Lucid nowhere to go. Stompos, tady nemůžou fightit. Tady je Dead i Kingen, ne? Straight up. Papa. Oj. Asi tam fajtí. Doslova jim umře Nocturne a farmí. Jsme od každou chybu Damon. No jen se otevřu. Máš pivo? Nemám. Můžeš se otevřít pivo rychle. Tak rychle, voltíček. Voltíček. Já nejsem pivařica, to Tomáš přijde vždycky, koupí si 4 Plzně, vypije je a dobrý, že? A dobrý. Jo, to my tak chlastáme spolu s Tomášem a s Marou, vždycky jsme alkoholici. No to jste očividně. Do tebe bych tohle neřekl. Ne? Ne.
push back nechápu against the proč. onslaught that is a breathe right now. This Gnar has been absolutely spectacular so No far. nestrajkuješ mi to, že přijdeš z práce a dáš si 3 plzničky, vole, a jdeš spát. Však kdo říká z práce? Při práci. Je tak. Aby to klikalo samo. Aby to klikalo samo. Tak já jsem navrhoval, když jsme měli mental boom, No. když jsme měli mental boom v týmu, ten teď poslední split, tak jsem říkal, že jsme měli začít skrimovat ožrali. Třeba bychom se pak, nevím, zlepšovali. Bylo mi to zamítnuto. Zamítnuto? To je škoda. To je Já si legit myslím, jako, že když týme mental boom a normálně by se ožrali a šli by Jo, hrát a tak jeden stream block, by to pomohlo. A nebo by si vyřešili problémy, by se pomlátili. Jep, no tak to je taky dobrý, že jo? To je taky dobrý, no. To je pak free content pro mě. Jo. Já úplně miluji, když se moji spoluhráči hádají. To je to nejlepší, co se může stát. Naštěstí mám Hilio v týmu, takže každý den jeden bomby. Bum, bum, bum. Každý den jeden bomby. Ty vole, baronek, no, a za soula, oni počkají na soulu, oni nebudou fight teďka. Forsnou tu soulu. DK, co musí, DK reálně musí nějak prostě odchytnout někoho, ale nějak, oni si to hlídají, oni ví. No nevím, ale šel jsem v transu, jenom v paním waveu prostě. Já už jsem úplně, dej trošku víc nahlas castery a se jdeme meditovat. Jo. Já si odpočinu, tak já jsem taky unavený. OK, dáme 2 minuty ticha. 22, 30 začne mluvit. Vision was there for DK. They know that this is happening, but do they have an answer for it is the question. Xiaohu taking a fair bit of damage, wants to get over that wall, gets the knock up. There's the Pillar of Flame. It's nicely done. Lucid tries to spell shield the True Shot Barrage that wasn't actually going to connect. They do get the control ward in. Decent knockups coming through, but they just back away. They just hold strong, and Weibo, they leave the Baron pit. Man, this is such measured play from this team, not wanting to risk it. But DK now have access to mid lane and a potential for that bounty on the tower. Kingin constantly keeping Breathe pushed out. I think they should be able to get some damage, but maybe not take it. It looks like Light should be in a position to hold. That was a weird situation. Yeah. I normally expect them to just fight, and then they just didn't. And I don't know whether it necessarily works out, but I'm confused. And I like it. Okay. See where we're going to get a bit of a turnaround. 50 seconds on this Infernal Drake. And honestly, I think if Weibo get that Baron, it's good. But flipping for it is not, because they've got this fight to work around when it comes to the Dragon. They have Soul Point. They don't care if DK gets one of them. But getting Infernal Soul is a gigantic deal, and accelerating the Elder Drake is going to be huge as well. So no real need to take the risk. So I do kind of understand that. Yeah, I did think though that we'd end up seeing is that you get the Gnar who's going to push in on top side and basically has to be answered by the Aurora because she's the only one with TP because they got that TP from Kingin. But Gnar is currently grouped with the rest of the team, so it looks like Weibo just feel confident enough to take the full-on fight rather than looking for a trade for an inhibitor on top side. Well, now the setup for the Soul begins. Kingin looking for that flank angle, spotted immediately by the Scryer's Bloom. The flanking aiming is set up at the same time. OK, spadnul se Drag, ale jdeme, profesionální komentář. Profesionální komentář. Ještě není 22:30 nebo? Je, podle mě je už 22:30. A Kingen musí dát reset a nemá TP, kámo. To je free Baron, teda free Drake. To je free Baron tady a free Drake, všechno je free. Jo. Gnar by tady měl ale začít overstepovat a protektit tu Pinkwardu. Proč se bojí? Já vůbec to, dívej, on nemá nastavovaný kvéčko tady. Ale oni měli vědět, že dává reset, tak ano. První, kdo promluví, je Homokláda. Já? No, první promluvil Kardinal. Ale oni to bude oni to stylno. Nebude. No, yes. OK, čus, papa! GG. El Nubi! Back to Korea. Boom! Boom! A pojď. Tvé flash. Miss. Jede, Ježišmaria, oni to myslí, ale jede.
might survive as well. So they do hold on to their lives, but the damage has been done. That's Infernal Soul. And potentially Baron. Kamo, Lighta jsem poslal já domů z Worlds 2021. Čel pápa. Ty začínáš aleškovat, ty taky vzpomínáš na starý dobrý časy 3 roky zpátky, protože teď seš irrelevant a máš 6 měsíců dovolený. Tak 2021 jsme měli mega dobrou šanci se někam jako dostat dál, ale bomba. Ale bomba. Stala se bomba, prostě moji teammate. My jsme neskrimali, Armor byl legit nemocný, měsíc v kuse byl nemocný, tak jsme nemohli skrimovat. To byl covid? Ne, nebyl, on měl prostě tak slabou imunitu z toho, jak měl životosprávu. Jo. No nic, takže 1-1, zatím to nevypadá, že možná nepojedeš do Paříže. No, doufám. This has got to be the end for DK. It should be, even though there were these miraculous escapes, doesn't stop the fact that Weibo are just picking up every single 2,5 itemu. A oni mají ani ne 2 itemy na některých těch, to je blbý. Tak dáme obe. Jep. No moje šance, že pojedu do Paříže, když Damon prohrál, je 0. 100% 0. Again, though, I think you're running out of options. The moment where you could have tried to make some sort of play around Kingen is kind of gone now, especially against someone like Shadow, too strong. And if you ever do, the ability Ale po téhle hře se musíme podívat na nějaké tvoje staré playe. Na moje a tvoje staré playe. Tak můj play. Jednak ty máš víc klipů, protože v té době se to ještě nedělalo za mě, za mých starých dob to není tak populární. A za A a za B jsem unavený. Jsem unavený. Tak mi pošli streamky a přišla na mě stáří. Chat, musíte najít moje nejlepší klipy, ježiš, já jsem se nemutnul. No nic. Chat, musíte najít moje nejlepší klipy a Karzeon nejhorší klipy a pak to bude. Já ti potřebuji ukázat můj jeden play a řekni mi, jestli jsem genius nebo ne. Že co? Já ti potřebuji ukázat jeden můj klip po téhle hře. No. A musíš mi říct, jestli jsem genius nebo nemusíš mi Dobře, tak to jsou zvědavý. Včera jsem měl dobrý Kalista klip. Jo, co myslíš, že jako, že mě netrefí skillshotem, jo? Ty jsi dodžnul skillshot za Kalistu? No, ne, no. Má někdo ten klip? DK now given a little bit of respite, but I just don't think it's going to be there for long. As Kingen here towards this bottom side, just trying to get himself towards relevance, but we just haven't seen DK being able to get any sort of fight to go the way that they want it to. We haven't seen what Mám klasický foodcom a potom, co jsem se najet, tak prostě hodinu potom, co se najím, tak jelikož si dávám prostě 1300 kalorií v obědy, tak pak úplně ležím věk vypnutý. No to je tím věkem prostě, to se nedá nic dělat, ani ten biohacking nepomáhá, co? Moc to nepomáhá. No to je mi líto. A co tím uděláme? Já vím. No tak asi masáž nějakou potřebuje. No, dal bych si masáž. Tom teď bude mít hodně času, mohl bych dělat masáž. 2.5k for both jungle and mid here on Weibo's side. Xiaohu and Tarzan eating good in this game Prosím, number 2. že stompněte clean ace into end. Zničte. Briggs, si to nějaký sus, to jsem někdy udělal? 1v4 jsem šel na holky IRL. 1 versus 4 holky. A šel jsem je balit. To bylo v tom klubu, ne? Jsi říkal. To nezní jako já. To bylo v tom klubu, jak jsi nebyl jistý, jestli Mosunaz nebo ne? Jo tak, aha. Ty vždycky tak krásně najdeš situaci, kde mě můžeš... Wow, to je pro cool. Ale úplně useless. From Weibo, they only want objectives. They're like, Kámo, stay alive, DK, and just watch your nexus fall. U toho divadla, jo tam. Jo, chápu. A jak to jsi říkal na streamu tu storku, že jsi nebyl jistý, kolik jme, ne? Ne. A říkal jsi to ty vůbec, actually? Ne, neříkám. Tak to byl možná to. That is every objective they've gotten on this map so far. And
When was the last kill that they picked up? I feel like it's been 10-4 for a really long time. Wasn't last game. Tends to be that maybe there was something that happened, but it does feel a little bit like a distant memory. Už si dohrál Baldur's Gate, nebo hrál jsi to vůbec? There have been fights though. Plenty of Hrál, ale just not a lot of killing. nedostal jsem se daleko, hráli jsme to i s Márou. Aha. Já To je Venom Baldur's Mára. Gate, já jsem hrál Kingsmaken Chronicle, to je něco jak Baldur's Gate. A to je reálně prostě hra na 100 hodin, to je to prostě... Jo, je, no, je Já to na to grind. nemám čas. Musíš si fakt vymezit a takové hry nejdou moc dobře streamovat právě. Nejdou, no. No. Ale to je takový to, ty vole, je, venku furt prší, dáš si čaj, 10 hodin hraješ Baldur's Gate v sobotu, 10 hodin v neděli, nemáš přítelkyni, nemusíš nic řešit, nestreamuješ. No. To je podle mě taková hra na vánoční svátky. Jo. Wow. Ale ta hra je over už dlouho, ale no. No teď třetí hra bude zajímavá. No jo, aiming. Bye bye. Ale aiming hraje dobře, no. Aiming hraje dobře, no. Je staknutej docela. Celkem jo, no. Ale tak on mega smrtel, když byl v Katie, že jo. Vždycky hráli Zery s Lehem. Lehem z Zery, Lulu tam poslali a aimingovat Zery. Zery byla broken, ale hrozně. Oni budou reworkovat teď zase. Fakt? Jak? Že to kvečko bude mít nějak max range nebo co? Nevím, bude to, nějak mi to říkali, že to kvečko nemůžeš kastit nevím, uvidíme. Co zase, kapesníku se tady píšeš, come on bro, co jsme řekli? Kapesníku zavři hubu v tom chatu. Je, počúvaj, kde je větší vidlák? Ty jsi větší vidlák než kapesník, ne? No ale dneska z jaký prdele on je. No z Ostravy. No to já jsem z větší vesnice, no. No. Takže ty jsi větší mafián. Village mafián. Kalista LeBlanc, Oriana Skarner. Jone Aurora, bude ban, nebude ban? DK, rozhodnete se. Ta Aurora nic nedělala reálně. No. Ale oni by měli first picknout, jo? Oni by měli nechat v obe open a first picknout Joneho. Jo, dělej to. No nic, na kapesníka mám špínu tady. Kabátovec určitě mě to uškodilo, ten můj beef s Recklessem, na 100%. Kapesník přijel na LEC se dívat do studia, pak se mnou fotil a byl úplně ožralej. Jsem z něho fotil tak 20 piv. Klasika. 20 piv, ty vole. Tak víš, vole, on jak má 200 kg, tak ten motor potřebuje fuel pořád non-stop, on to musí krmit. Pak jsem se musel umít, normálně jak jsme se drželi. Tak pak na mě byl ten smrad piv potom, jak když jdeš do hospody, až jsi tam 5 hodin, ty vole. Tak jo, ne first pick, ale reálně kapesníku včera ti to slušelo. Jak jsi se sfotil. To jsi byl normálně. Jo, ne first pick. Aurora Ezreal bude asi, OK. Mojzo, díky za 42. Mojzo, díky, děkuju šéfe za tak dlouhou podporu a za tvůj krásný komentář. Děkuju šéfe. Damonka na Jonem. Tak, co bude teď? Sejuani tam je, ne? Budou hrát Sejuani? Sejuani Jax? A nebo... Kai'Sa Vi? Nebo... Nebo... Rumble je open, Rumble je open actually. Showmaker se rýpal v nos a snědl to. Ale tady jestli DK veme buď Kai'Sa Vi Yone, anebo Rumble Vi Yone, tak je to on. Imo. A Maty jede do Paříže. Nejedu do žádný zasraný. A Rel je taky mega good tady. Jo, zatím to vypadá, že jedeš do Paříže. Nejedu, oni piknou popy tady. Nepiknou to. Sleduj to. Nepiknou. Sleduj, jak piknou junglera. Piknou, no, jungle popy, flex, support, jungle. A.
Unlucky, blind gnar. Bolí mě zápis, au, mě začíná jak hrozně bolet ruka. Jo, ruka, ale tak s rukou můžeš pořád jít dělat content, musíš prostě Nemůžu, mám zánět. obratel nějaký, hej? Minus, nemůžeš se hejbat, musíš být na smrtelné posteli. No tak musíme rychle, musíme vylovat nějaký street fight a musím dostat pořádně. Je zakázaný během profi zápasu mate třeba nabitýho lifta, co lift. Jak velo. Já nevím, v CS-ku to zakázali na jednom turnaji, byl velký outrage, ale nevím co to. Kajsa ban je good. Yeah, I wouldn't mind that at all. I think that it's still likely that Weibo take away Stav se something do like a zmína na rumble street because fight. we expected that that could have been the Kámo, thing. kdy udělají Sivir ten rework? Chybí mě ten champ. Sivir je mega. Je to mega useless. Měli by dát větší range. Měla by být ta stará Sivir, jako večku bylo Infinite. Infinite, večko? No jako neměla Ale to bylo, ty si za každý hit si bral manu, ne? Nebo něco takového. Ne, já to myslím, jak to bylo mega OP, jak se hrála Sivirka do hru proti Zeri a tak, jako Jo. je to limitovaný na 5 jenom myslím, ne? Jo. For Showmaker, I agree with you. I think that flexing the Yone towards the top side, Kingen has a lot of experience playing against Zeus as the Nard. A ještě něco na ní měnili. A nevím co. Co je zvíře, které nemáš rád, nebo čeho se bojíš? Neptám se na Halloween special, nebo je? Kapesníku, kde je ten Halloween special hlavně? Ať vím, jestli to není skrze Worlds nějak. Kajsa Rumble, oni zabanovali dobře to 4-5, ale Poppy, Leona, taky dobrý bany. Ale oba mají dobrý 4-5 bany. Morgana. Jakýho zvířete se bojím? Reálně asi nejvíc hada, nebo... Hada? No, had, anebo... Já nevím, jakýho zvíře se nejvíc bojím. Třeba medvěda nebo vlka by se nebál? Vlka jsem se bál, když jsem ho viděl, když jsem viděl kojota jako v tom, v Americe, tak jsem se bál, no. Ženy, čet, neprojektujte svoje strachy na mě, OK? Já se žen nebojím. Žraloka se bojím, actually. Nejvíce bojím žraloka, ano, žraloka se bojím strašně moc. Jsem viděl všechny čelisti, 1, 2, 3 čelisti, když mi bylo 10 let a to bylo nejhorší peklo, co jsem mohl udělat. Rodiče mi měli reálně prostě, já jsem se díval po 10. večer, jsem se díval na televizi a viděl jsem čelisti na Nově 1, 2, 3. Reálně. The Gragas is where he wants to go. A giggle comes through from Lucid. This guy's Gragas is absolutely fantastic. Morgana. Zeus already be so good on this pick. Brown. Já nechci nic říkat, Karzi, ale ty jedeš do Paříže. Jsem připravený. Jo? Už máš doktora nějakého domluvenýho? Ne. Hej, za 100 brácha si otevře private ordinaci. Restauraci, no, a napíše ti všecko. Meníčko, recepty, neschopenku, všechno. Okay. Vysvětli Discord. Co mi posílá Brixy? No nic, tak to nebudu ukázat na streamu. Co tam je? Nic. Pošli mi to. Nic. Aleši, pošli, ukáž. Nic. Dobře, pošlu to. Ale je tam špatná ruka. Špatná ruka, OK? Ej, druhou rukou jsem to dělal. A protahoval jsem se, ne jak mažoretka.
parts of this series, but definitely earlier on as well. Ajajajajaj. DK almost feed into what is, I thought, going to be their game plan of Cítím fight cancel. early, fight often, find these early Já, leads, týpek má pivo and then run a away with the game through plácá that. po And něm. especially when you got a wombo setup like this, No jo, it feels so tělkáč se easy nezapřou. if you can get that lead to capitalize on it further. Man, Tarzan on a power farmer as well once again, this time in Jaký Morgana. objednávku přes Actin, jaký nejlepší chutě proteinu, 2 prosím. Ty Ty vole, jako TBH mně nepřijde, že by tam měli, že by měli zase tak dobrý chutě těch proteinů. Ale určitě ne vanilku, tu protein. Ale ty tam záleží, jaký bereš. Jestli si vemeš ten Clear Whey Isolate, tak to jahodovej je dobrý. A nebo grass fed normální whey, tak je skořicová rolka dobrá. Čoko, kokos a pistácie jsou good. Já se podívám na tom okinku na protein, jaký tam mají. Protože ty Clear Weight Isolate jsou dobrý, ale jsou drahý zbytečně, víš? Já vám nechci... Za mě je to jako... Prostě když máš prachy, tak si to kup, ale jinak je tam lepší poměr cena výkon. Swaps or anything weird going on, but it looks like it's just going to be standard lanes for the moment, and I think you're happy for that as both fans and both teams, as a lot of these matchups are fairly dependent on just being able to get that 2v2 or 1v1. It's pretty interesting. I would have expected that Aiming and Moham would have been happy to go into a 2v2 against Ezreal and I guess it's Ezreal Braum. Já mám stres, tahle hry Aleši. No, jsi říkal, že jsi připravený na to jet do toho. Nejsem. Co dělá Moham tady level 1? Oni swapují, aha. Jo. So I thought you'd actually try and just Swap, keep the to je lanes podle as mě v is, pohodě because pro even Weibo, ale... though Moham can't get the crash down into a lot of Ta this sleva matchup, končí you still dneska, get no, na ten a Actin. Bloody Power coming through Ale the kupat lane. přes to můžete furt přes ten odkaz. Ale ta 8% sleva končí. Já si myslím, že Tak, tohle bude mega... check. Tohle by No. měl, dívej na ten soud, ten měl být mega dogshit pro Lamon, když teď Morgana skipne jeho botsideu a půjde do enemy botsidey. No a Bram odejde a pomůže jí, tak to bude good, no, ale... Jo, mega good. Jo. Zajímavý. Now DK going to be farming between turrets here as Kingen using his belly bop to keep these minions together. Him and Aiming should be able to get through. Nimbus říká slaný karamel je nejlepší z těch grassfedů. Slaný karamel, já jsem neměl slaný karamel. Ale všeobecně slaný karamel mě moc neláká jako chuť. Mně to přijde weird. Goes into stealth, but he's still going to get hit. Able to hold on to that. Kamo? Pretty nice as meanwhile, Oni to trolí, ne? that body slam was fantastic, Wait, but still zabil gets ho? caught up. Jo, Kingen zabil. trying to keep himself alive, though, as now he flashes, but first blood still Tady zabil oba dva. Ezreal tank. Proč tankuje Gnar? Nice, tankuje. Ne, Ezreal tankuje, nice. Ty vole, Nice. Prej, já jsem 5 minut zpátky, já jsem ready na to jet do Paříže. ještě zabijte tu MF, pojď solo. Jo, Lucid je taky mrtvej, by the way. Není. Je. Má flash. Je dead, kámo, dívej. Má flash. Ty vole, je král asi, ne? Kámo, ty už tak strašně projektuješ ty killy, vole, že ty nechceš do té Paříže, že vidíš killy všude, vole. že Vajne nikdy tam nemůže umřít a ty úplně je dead, nejdu do Paříže, let's go! Že tam zabijou golemové, vole. Totally safe if he wants to try and get that play. Tarzan considering a red buff for himself as well. Komu fandí Maty? No Weibu, protože když se kvalifikujou do Paříže, tak on si má dělat content v Paříži z nějakého důvodu. Ale nevíme ten důvod a on nám ho neřekne. Když tak uvidíte video po World. Ale actually by bylo funny, já začnu fandit DK teďka. A jako DK mají dobrý draft, ty vole, jako dobrý draft, ale ty drafty, tuhle série doesn't matter, kámo, tam je to prostě vždycky player diff.
This is a little bit dangerous for Weibo though, because the reset has already come through for him. Big wave. Takže Aurora nemá třeba double kill na sobě, to bylo hrozně dobrý. G2 se hraje po tomhle hraje G2, to bude banger. Showmaker doesn't have his ultimate available. I think maybe could have looked for something if he did. Moham in the area as well, is now Lucid back to collect his raptors. Otherwise not too much going to Tarzan hitne 6 dost pozdě než Blood Kavaj. very late on his reset though, which is kind of spelling nice things. No, jako je full level behind. Ale Morgan je tady mega dobrý pick podle mě. So if I was DK, I'd try and transition this to Jako... Dragon just off the back of Co lepšího bys we have picknul a džungli? reset and are in a better spot, but looks like they focus more on the void grubs as you can see Lucid moving back. Actually nevím reálně. Tarzan is No moving vidíš. back down, just trying to babysit, making sure that Light can push Ty víš his vždycky wave out. všechno a teď nevíš, takže Still Morgan je by hovering. far the best. Might be able to find himself a Winter's Bite here as the Já bych main tady range does dashnul come jen down. na normální Moham, fist potential fight jeden. target here now. A on má jenom D-Blade Chris is mezi, jo? essentially bluffing No. To je on, that resetnul. Tarzan's behind him. That's why Jo. you're To je seeing so weird. much respect given to Moham, because you have the item advantage and the level Počkej, to advantage se mi at nelíbí least for moc, the tady beginning of nemůžu that punishovat. on aiming, but unsure Tady kdyby as měl to where nákup, the Weibo gaming 2 jungle longswordy, was, they will just tírku, back tak off, jedou all in, and that bum gives bum them bum, Merel mrtvá. some push on the bottom lane, but will only be the junglers on this top half that may run into each other. Top je isolated, to je mňaminka. It's going to be an important thing to track. Divíme, který As top Chris lane nevidí. looking to go home, or at least channeling the back for the moment. Tarzan looking to clear out this control ward. Lucid in the area as well. Doesn't have his level 6. Ale Aurora je OP, Only kamo, halfway nemůžou towards prohrát, it když as mají well, Auroru, as we can samozřejmě. see. They have No, vision jakoby... of the crab. Minulou hru to nic nedělalo, ten champ. Ale ono to reálně nedělá nic, pokud to nemá level 12-13. Ono to scaluje jak blázen, pak je to silný. A ta hra byla lost minulou hru dřív, než to vyscalovalo. Tak vzali si jednoho grubíka, takže při nejhorším pak budou kontestit druhýho potom. Tohle se měli naučit Fnatic. Negiveovat Smite, pas ještě wait, 18. oni budou mít 2, dívej. Jo, má smite, má smite. Nice, 2 grubíčci. To je krása. Galo, Ezreal má děkuji za mega- host. Jo, dívej na Ezrealu znak. Ještě kdyby měl call, tak řeknu one game. Nejlepší base na Ezreal je Týrka a call. Tírka, kámo. Pak farmíš vole 10 minut a pak seš spiknutý jak hajzl. Všecko one-shotuješ. Ezreal Ečko neprokuje pasivku na Bramble. To dneska bude dlouhý den. Protože dneska je toto, pak je série G2 Billy a pak je Flyquest TL. Jo, on je dead, on je... Oh, flashnul to dobře, flashnul to dobře. Ale mohl být dead. Ale tohle je taky dobrý. Jo, je to dobrý. Radujme se. Radujme se, veselme se. And True Shot Barrage not quite going to connect, so Showmaker going to be able to make his way back. No teleport. Wait. Does want to stop this as Shahu, Lucid. Dibrik, He's Dibrik. moving over, Vault Breaker Dibrik. in hand. A je v pohodě, Can v he pohodě. find it? There it is. The Jde cease and Bram. desist comes down. The ulti comes through, collects both Oh! of them. Great sidestep. Okay. Okay. Ty vole! Je, škoda! Škoda. Ale i tak je to worth. Je, Shahu se chytá za hlavu. Mohl to tam zahrát trošku, no. Mohl. Ale je to huge, tohle je jako mega good. Nejzalejší, já s tebou nekoukám na další žádný zápas, já jdu spavit, jak vyhrál Weibo. Jdeš si dát pivečka, klíďo, mi to nevadí. Já tady budu něco japovat solo. Ty vole, tak tohle chci vidět znova. On dodgenul ultimátkou. A tady to mohl kajtit mnohem líp left side, no. Je, škoda. Škoda, škoda. Just barely walks into turret range. And you can see DK coaching staff not exactly psyched about it as Shahu as well is like, maybe I shouldn't have given the thumbs up. Now I feel a little bit silly. But still, it's a great trade for Weibo and a lot of stress for DK. Grubíci za A minutu. little bit more on top of it here for Weibo.
Proč pikli toho Graga si dogná, já to moc nechápu. Jako jo, je to dobré na linku, ale pak to nic nedělá v midgameu, late gameu proti tomu kompu, proti Auroře, Morgana, Ezreal, Braum. AP damage, tak tam měli Rumbla, ne? Ne, počkej, oni Rumble byl banned for 5. Gragas je dobrý do Jaxe, to je, Zeus hraje Gragase skoro většinou jenom do Jaxe. A to byly 4-5 v tuhle hru, byly dobrý bany, oni pikli Rel a oni 4-5 zabanovali Kajsa a Rumble, to byly mega dobré bany. Už Aurora šikanuje na tom. No, už to scaluje. Jakmile to bude mít 2 itemy, jak v momentě, kdy to má Liandris a ten, jak se jmenuje ten, na ult damage. Malignant? Jo, Malignance, tak to je broken sračka. To one-shotuje všecko. A teď flip. Bram, E2 flash, bum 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 bum, Ezreal flash. And no Sams, Morgana behind. Tady svapíček na grubíčku. Je to tam, ten svapíček. Aurora nemá... Gragas je weak, Va je weak, Yone je weak, oni tady jsou reálně všichni weak a Morgana má už item, hej? Yep. Tady by měli Weibo vyhrát. Ale BTčko na MF, to je nepříjemný. Tak můžou jí one-shotnout nějak. A nebo prostě tady one-shotnou Real a čus. No, tak to mají grubíky. Ult! Lighter. Však si viděl Garriku. To nevadí, mají 5 grabů. Ta Morgana to one-shotuje. To dává možná i rychleji než ten Bran s tím dvojitým Bčkem. Wow. Hej, počkej, ten je dead straight up, what is he doing? Trolí. Ne, netrolí. On to dodžnul. No, trollil, protože Light to trollil. Kdyby Light netrollil, tak... Nemají Black Shield teď. Ale nemůžou nic. Oni to ještě back off, no. Ale mohli tam fightit. Weibo. Hrají to safe, ale dívej na jejich itemy. Ale my jsme skill shoty. No to jo. Morgana nemá účku. To ale dívej na itemy, víš, oni mají jeden item na midu na jungle a oni neměli vůbec. A MF už neměla oni měli účka. Jo, to jo. Vaj měl ult, no jo, neměl. Vaj, ona Gragas měli, no. And the issue was that there was no other target presented. It was just Breathe with that black shield that was there. So Lucid couldn't just say, oh, well, I'll just hit the other guy, because the other guy didn't exist. Skoč in, hop. Okay, Weibo being able to perform the highway robbery very, very nicely. Flip, protože tam nikdo nebude prostě úspěšné flipy v téhle hře. Is the lead, and it is slowly but surely extending here. DK, they're gonna have to make a proactive play. No to vypadá, že ne, dopadí, že... Sakra. No, tak vypadá. Kdo prohraje, jede domů, ano. Napsal, už mi Tomáš, kdy jede dom? Nenapsal. On mě tady zase bude voxidovat, ten Tomáš. Bude mi tady žrat všechno jídlo. Vždycky budu... Jo, a to je, kámo, on je nejhorší člověk na planetě. On prostě zežere všechno, co já si koupím, tak to zežere. Kdyby mě řekl, že to zežral, tak mě to nevadí, protože to koupím znova, ale on prostě to neřekne. A pak je takový víš, jakože, kde je to mlíko a on já bych to mlíko koupil znova, ale prostě musíme říct. A pak tady, vole, je bordel všude, musím tady prát dvakrát tolik, sušit dvakrát tolik a uklízet dvakrát tolik. Ty mu pereš? Jo. Dobře tě má ochočenýho, ty vole. Má, no. Tomášku, a co pak bys si dal na večeřičku, tak já ti to udělám. A ještě máš něco špinavého, když tak já dneska budu prát. A ještě jsem ti zapomněl převlet peřinku, jo? Ale já mu jako neperu, on to dělá sneaky. On má svůj vlastní koš na prádlo, OK? A já mám svůj vlastní koš na prádlo, jenže ten zmrt tam háže ty věci svoje do mýho koše a pak to dá, a pak, víš, on to zvedne, to prádlo moje, a pak tam dá svoje věci a pak tam to dá ty moje věci. Takže já nepoznám, že to jsou jeho věci a já pak to celý prádlo vemu a dám ho prostě dovnitř. Hej, Aurora už one-shotuje. Dívej na to. Ale sleduj ten Aurora damage, co to je.
Co to je za damage? Bye bye. Dívej, Aurora damage, sleduj. Jdou domů. Dívej, jak jdou domů. Dívej, jak jdou domů, letím letadlo. Letí. Ne, Mingu, ne. Ne, nic neudělá. Ještě bys si mohl pozvat Maru, takže bys mu taky uklízel to. To by mě jeblo. Ale vidíš, jaká ona je krysička, jo? Že on si to prostě, on to schová, aby to vypadalo, že to je moje prádlo. Já Leši, když se tak rád staré, že ostatní mohl bys mi začít dát kapesné, abych měl jako útratu. Jo, pane Matyáš, ano. Ta Aurora dává hrozný pecky. No nic, dneska na oslavu 24hodinový stream, nemusím do Paříže. Jo. A tvůj brácha se věnuje těm autům? To byl brácha, nebo kdo to byl? Nebo táta, nebo? Co? Jo, můj táta, já nemám bráchu. Jo. Já mám bráchu, ale... Pak domluvíš nějaký fárko mi domluví za dobrou cenu, ne? Tak jo, chceš Porsche? Jo. Ale za dobrou cenu, takže na tobě vydělám, Ne, pro kamaráda tam nebudeš mít profit. Jako pro kamaráda. Kámo, ty bys mě měl to auto koupit, ty si mě zebral celou kariéru, vole. Jsi mě zebral spot ve Spliceu, LCS AD carry spot ve Spliceu. Hej? Neboj, za chvíli ti vezmu ještě víc. Vezmu ti byt, tu novou kuchyň, co jsi udělal, tak to ti vezmu. Tak to ne. Ještě to není hotový. A hodně přemýšlím na tom, že tam dám levnější poličky, protože to je přepal za tu kuchyň. Jako poličky za 150 000, nebo ty skřínky, tak to je extrém. Já ti nechám bráchu, toho si můžeš vzít, chceš ho? Nechci bráchu. No dobře. Ten furt jenom mluví o lolku a furt si stěžuje, na nic mě to nebaví. Furt se jenom stěžuje. A tady Stomp, normálně, ne, Tarzaníčku, opatrně tam teď. Ne, však čeho se bojíš? Tady je to vypínačka. No to není vypínačka, Čeho se bojíš? Tady je to vypínačka. Tak pojďme se podívat, jak je to vypínačka. Počkaj na Ezreala, Gnar tam zaultí, nebo Aura tam zaultí a čus. Sleduj. A pojď. No, ale je to vole. Unlucky. A Real double kill. Real dala double kill, to jak, vole? A proč ten Braum nedává štít, halo? No nic, tak jedem, vole. Unlucky. Tak možná, ne. Ne, Real vzala double kill, to je jedno. Jo, Real vzala double kill. Ani neměli ani shutdowny, ne? No, Aurora měla shutdown, ale malý. Cancel? Jo. Go to tempo play teď. To udělají znova. Teď tam týpnou a udělají to znova. No wait, teď se budou hitovat boturetka tady. Nemají wave Graga ze OP. Je, no. Už to sračka, ty vole. Kapesník na Gragasovi ožrali, to máš to je. Lucid looking for an opportunity towards light, of course pretty slippery on this. Ezreal does clear out this vision as they move toward through the enemy jungle. Breathe will finally get that free time that he was looking for. Utilize those 5 grubs and take down the outer turret on that bottom side of the map. So 4 turrets picked up here for Weibo. Feels real good, but let's have a look at this fight one more time. This between worlds looked devastating. Kámo, ale co dělá? Jednak má flash ta Aurora a druhá Braum má štít a oba dva nepredikují, že tam jako naflashuje Rel, když tam takhle zaultí. A hlavně proč nepočkají na Ezreala? Já jsem to věděl, že to dopadne na hovno. No, věděl jsi to. Vidím prostě pozici a je to hned jasný. Nesmějte se, jedete domů. Jedete domů. Je mi to líto, mám rád filmmakera. Sápek řekl něco v tom stylu, jdu si dát cigáro, hlídej to tady. Zvedl se, sundal si sluchátka. Jdu si dát cigáro. Tam oni kámo kouří jak vole, ti Korejci, jak plný ty vole fabriky. Kapesníku napíšem Jirovi a půjdem na Clash v Brně se podívat. Řekneme mu, že chcem VIPko, že to budeme live streamovat.
Nebo že jenom, že chcem vypko a Jira zařídí. Weibo kind of stalled out where they're not really sure how they want to try and approach. They overforce on boss. Kingen is constantly playing and pressuring on sides. And this stage, Uděláme tam brikule. fairly sizable threat when it comes towards just how much damage you can do in a side lane. You need to be in a better position. Backstage rozhovory. Weibo just haven't really wanted to play around sides, and this is something that we started to notice a lot when they brought out the Orianas and moved away from the další AD carries, cancel. was Nice. just not sure how to facilitate No a ten control light je this GOAT! Aurora on a side. Now Aurora Už has má dva escapes, itemy, but dostat Shen Muramanu, just bude hasn't to mít really na Drake been going to a fight. side lane by himself. Tohle nastakují tady infernally. A tady by to spíš chtělo tier 2 než Draka a Divíček na Jonáška, anebo Baron. Kolik procent dává Infernal Drak? 1. Už jenom 4, ne? Ono to bylo nějak 8, pak to nerfli na 6 a teď už 4, ne? Jep, já si pamatuju, když jsme hráli 2021 v Medlons, tak jsme brali prostě, tradili vždycky Infernal Draka za Heralda, protože to mělo větší gold value. Jo. Měl gold value jenom ze statů prostě za Jo, Draka. jo. To bylo hrozně OP, však Mountain dával kolik? 12% nebo 10% armoru? Fire Infernal dával 8% AD AP, to bylo úplně crazy. No nejvíc mi chybí starý Ocean dráček. Já jsem Jednou Oceanovi Ocean nikdy dráček nepřišel lane jako... fázi. No, jako jo, no, vyhrálo ti to lane fázi, ale nikdy jsem tomu nepřišel na chuť. Mě to spíš sralo. Ta soula? No ne, ten Ocean Drak. Mě sralo, když to má enemy a když jsem to měl já, tak jsem to moc nefeeloval. Já jsem totiž takovej god trader, že jsem měl vždycky full HP. Jo. Tak to jo. No ale jakmile si hrál nějaký matchup třeba proti Varus Karma, Ezreal Karma, No tak to jo, to jo. Getting that pick onto a potential turret take opens up the map so much for DK. Ona s mě chybí Klepto, to byla zábavná. Klep to byla nejlepší runa. A jak ti to dávala mana potion, ty pič. A ty goldičky, 10 až 110 goldů. A prostě random ti tam cinknou ty 2 sáčky of gold a dostaneš 2x 110, ty víš, že ta hra je vyhraná. Prostě 210 goldů na levelu 3 třeba ti to dalo. To bylo crazy. Wanting to get a little bit more, we'll see whether he can have once again one of these big bullet times like we saw towards that bottom lane. Whether DK can just get themselves together. That's honestly what I want to see, is just pull themselves up. As now Kingen, yeah, he could be in trouble. Crisp making his way around. Blokne, ne? Extra movement speed, that is Ono už to odhazuje, dřív to bloklo úplně, ne, tu ult. Nebo Ne, on to... myslím, že to odhodilo. Ho to odhodilo, ale on to podle mě nehodil na něj přímo, on to hodil jako před něj, ne? Jo. Protože když to hodíš přímo do toho, tak to blokne úplně, že to ani neodhodí. Jo, mám pocit. A nebo to tak dřív bylo a už to tak není. Vůbec nepamatuju tuhle interakci. No ale nemají žádný gold lead už Weibo. Protože nic nedělají. Neberou ty tier 2, neforsujou Barona, prostě. Halo. Teď by měl něco forsnout, mají 2 zonie. Ezreal má Muramanu. Já bych forsnul, reálně bych, neforsoval bych Barona proti jejich kompu, ale forsnul bych prostě třeba tier 2 Divíček. Nebo nějaký fight, chytnout RL třeba. Ale je to úplně jedno jak, prostě all in a pray. No jo, přesně. DK, can you actually approach? That is the question. This battle for vision is just ongoing between these two squads. And if Tarzan is in fog of war, Co se stalo? Ukáž si ho na kameře? Neřeknu, to jenom když ti to řekne Chat, řeknete mi to? That's a little bit of a dangerous position that he finds himself in. Shows them the door. I'll accept it. Black Shield also going to be invested. Ty vole, tady ban incoming. Dostaneš ban, ale já se začnu dívat, vole. Co tam děláš? Gnár bere tier 2, hej? Free tureta, konečně tier 2.
konečně. Jedeme, kluci. Jupi. 2,3k Gnar. Ty sideliners jsou tak broken. Ty dostaneš tolik goldů z těch turet a z těch kempů. Si prostě vemeš 2-3 vlny na sidelinece, vemeš Grompa nebo Golemy. A seš 1000 goldů head, vole. Halo? Aurora ještě nemá druhý item, já se bojím. Potřebuje ten Cosmic Drive. Proč má tak málo zlata? A 11k damage? Ona bude ten jump dává tak velký damage v tom fightu. This is feeling like so much more of the mind games between the two squads, the battle for vision, wanting to get a perfect fight, you know. There's so much pressure on them right now, though. Oh, yeah. Like, one bad fight, and that is your year done. You don't get another attempt, so kind of understand when you're in that position. Ještě bych se docela podíval na G2 proti Bilibili. Včera jsme hráli in-house a byli tam 4 BLG hráči a pak přišel Caps a Jake do lobby a BLG odešli, říkají, že nebudou proti ním hrát. Lol, fakt? Yep. The lockdown that they have could be it for either squad. Absolutely. Now Weibo moving towards that bottom side river. The dragon going to be spawning in 12 seconds time. Lucid in a good Nechcou nic spot ukazovat, to get a mind Mantlage. angle. As Crisp, Ano. a bit of damage here. The more poke that they can land, the better it is here for DK. Oh, that's a bit obvious. But with the fact that Lucid is there wanting to hit someone with an ultimate as soon as that black shield is utilized. Má Aurora 2 itemy nebo ještě ne? Bude určitě. Jako měla by mít. Jak on tam měl rozestavěnou zónu, to je docela drahý. A on měl zónu a pak stavil jiný item, protože tam měl ten movement speed, ne? On čo Cosmic Drive je. Jo. Zóna je kompo na Cosmic Drive. Ale tady ta aura proti Gragasovi se mi nelíbí, měli by swapnout, tam by měl být Gnar. Gnar by měl být, oni by měli mít vyměněnou pozici. Xiaohu to tady intuje. Ale vemu toho draka anyway, protože mají tu... Ne, ale bože. Ale misplainu. Ale Moham to ranuje každou hru, kámo. Tady můžou forcenout naše, podle mě. Oni jako pingujou. Budou turet jenom. Já si myslím, že by měli jít na Shadowy, klidnout vize a dívat se na ten. Ale ten Gnar s tím Xiaohom měli strašně špatný pozice, se to prohodili. Měli, no. To je worrying trend, jako jestli to budou dělat takhle častěji. Xiaohu podle mě klidně mohl pushnout bot. Jo. A tady ten Baron dává hodně damage, ne? Takže Crisp už je minus. Tohle ne, tohle je sus, kámo. A oni to give upujou. Proč to neskoušeli fightit, DK? Proč to nefightili? A teď fighti, ale... A teď fighti, to už je late. Nice. Co? Však mají všichni flashe, ult, fight. Ne, ať give upnou pěkně, ať give upnou, utíkejte pryč, nebezpečí. Jsi jim zaplatil, ne? No, jako, actually jsem nad tím přemýšlel. Byla to jedna z těch myšlenek, co proběhla mojí hlavou, že kolik bych jim musel zaplatit, aby to prodali. Ale tolik peněz nemám. Takový showmaker bys mohl koupit 5 mojich vesnic, třeba 6. No, to jo, no. Ale proč tady Moham engageuje po tomhle? Potom co to... Celý ten... Co? Ježišmarja, to je Inter. Ráně jsou 6k gold behind, ten angle tam ani není, vzali draka, mají být spoko a cápek to tam flash engage na Brauma. Prostě... Taky se mu nechce do Paříže. No, slyšel špatný věc o Paříži. Jo, slyšel tam, jak tam přepadávají migranti všechny, tak řekl já na to seru, jedu zpátky do Koreje. Paříž je taková Brazílie evropská. Dost teď, no. Londýn, Paříž, za chvilku Německo, to bylo velice safe země. Jde to krásně se to, jako to. Má flash, ne? Proč neflash? Má, je v pohodě, Jo, QSS. Je v pohodě, nice, bait. No. Nevypadá to dobře. Ještě to posmrfí, sorry. Mysnul. Škoda.
Co děláte? A to chasejou, tady to chasejou. Aiming, on ho myslel. Mohamed, aiming tady clean up. Aiming je cool. Ale Mazonium je, aiming je dead, nemá summonery. Do prdele, a to se mi nelíbí. Nelíbí se mi to, no, tyhle mají 7k goldy a hrajou takhle. Light, vole, tady jde flashnout rel quetch to prostě. Flashnout ke stěně, Morgana mu dala shield. A koho Morgana jako dal tady dva? A kdyby trefil tohle quetch, no, tak kdyby trefil to quetchko na rel, tak to tam vyčejsuje a zabijou všechny. Protože by měl znova Ečko. A tady byli v pohodě, by the way. Ta rel se vrátila zpátky do té Aurora ultiny. Mohám to choukne, no. They deserve everything after this game. You know, it's go out for something delicious. 6.1k damage MF, Even if you 5k lose this series, this has been so incredibly stressful on both sides. Otherwise, it's preparation for the quarterfinals. This feels like a fight. It's just so incredibly close between these teams. Outside of the goal, which Weibo has in spades, these fights still seem to be something na Gnárovi, to je crazy, kámo. Nemá ani Cosmic Insight na ty MF. Na MFC? Jo, asi má actually. Můžeš se podívat? Nemá. And it was a nice attempt by DK, but so much was invested. I don't know if they can try and get that repeatedly here to bring themselves back into this game. A ta hra bude delší, než jsem čekal, jako já jsem si myslel, že třeba v 30. minutě už to bude over s tím, že Weibo prostě to stompne a budou dát víčky a tak, ale oni docela jakoby moc toho nedělají. But Lucid going on a bit of a mission here. Secret agent trying to get in behind Weibo. The dragon will be taken. Nice. It is going to be given. Light už But I misuje think spali na Lucid is braka. essentially just going to sit here and hope that someone overextends on mid-wave and they can immediately go for the A crash tahle on MFK Mohan, je but scary, hodně Amin scary. isn't there to try and follow up, and Lucid may be spotted. Where is the... I'm a little bit worried, tak to je goated. as Lucid now going to be scanning, just to make sure that there's no They haven't vision seen up him. available. Našli Yeah, ho, they našli don't ho. know. Neviděli ho. He could be the focus, but this is sick from Lucid. Tohle vypadá, no, hej, kdyby měl vardu, on má pink vardu, on tam typí tam hodí. Ale kde typí Gragas? Našli ho. LOL, ježišmarja, yikes. Ty vole. Aiming nemá summonery, No to je over, to je game over. Aiming nemá sám. Oni ho tady divnou. Showmaker flash? Ajajajajaj. Tady je to finish. Reálně ne, i když... Ne, to Ne, můžou finish, kdo má flash? Morgana nemá flash, nemá nikdo, škoda. No spíš Weibo by museli flashnout tady, víš? To neskoušejte. Ale zkusí, na druhou další vlnu. No nemají vlnu. Nemají vlnu. Musí jít na Shora. Musí jít na Shora. O, nebo actually, tak Ezreal, dashing, boom, flash, ulti, bomba, kombo. Nemá flash, no. Vice si To je trošku free zlomila naše ruce, hej. Zapomněl, že Morgana je ve hře. Bude mít Ezreal čtvrtý item pěkně. And showing why this Morgana is such a good answer in the jungle, specifically No to jo, this fight. děkuju. Lucy just hasn't been able to get into Kdy budou Marbles, po týdle hře dáme Marbles. Moham is able to get in here though. They are able to clear out some vision, as we can see. And they know. Počkej, takže za každé kilo máš lístek do spinu? Počítač? Jo, ne, počítač ne. Tam v točce jsou jiný ty, tam podepsaný Fanatic Dress, jsou teplákovka, Voroc kolektorka. Hej, vole! Oni mají draka, teda na Shora. A Jauhu to intí. Wait. A Brief, dívej, aiming nemá flash. OK, Nice. OK, žije. Žije. No tak game over.
Game over. Tam pak divenou. No, to není game over podle mě. Je, No, sleduj. MF Teď má flash. Ezreal. No, aiming. Ezreal ale dá 1 aiming v má 9. Aiming má má flash flash za taky. vteřiny. No dívej, nemůžu nic tady. Ježišmarja. Ty vole, no. 6 grubíků. A 5 grubíků. Jeden minion. Bude to tankovat. Tohle je takový... Je, má flash. Má flash. Je to tam. Je to tam. 9 donátit 100 korun českých. Čau, jdu vyhrát pocitac. Můžu zůstat na vesnici. Můžeš zůstat na vesnici, no. Chceme otevřít jednoho pivníka. Kapesníku, díky za kilo. Ty nemůžeš vyhrát v tom. Kapesník, ty jsi ze soutěže, z losování. Teď tam máš první tiket a já ti ten tiket neuznám. Dáme 30 piv. Dávám refund. Karzi kamera je Nemůžeš ani dát refund. Checkmate. Tak to jsem nasraný. Já si chilluju, já jsem teprve u epizody 450. Jenom? A skipuješ fillery? Ne. To bys měl, kámo. Proč? Ty jsou dogshit, ty fillery. No jako některé skipuju, ale když je tam něco jako... Si dej my anime filler list a máš tam, co máš skipnout, co ne? Ne, to já vím tam skipnout, ale mně se líbí ty arky, kde jsou prostě na nějakým malým ostrovu třeba 5 epizod. Jo. Tak to se mi líbí, ale když tam je něco, kde třeba vaří nebo žerou jídlo, tak to se Jo, tak to skipneš, jo. A hry Jax? Ne, a hry Ashe? Aurora jo, ne. Uvidíme, co Jax. Jako One Piece nejlepší je ze začátku One Piece. A teďka ke konci je mega popiči. Donátit 100 korun českých. Jako teďka Zdravíčko posledních šéfe. 50-100 epizod je úplně insane a prvních 200 epizod je nejlepších. Darkness, děkuji za kilečko, vítej v točce, šéfe. Nikoban. tak vypadá Gion, kámo, ten jejich coach. Který? Gion. Ten z košilí? Jo, ten z košilí. Ten, je to Easy Hun, ne? Není to Vypadá Easy Hun? Gion. Okay. Nevím, kdo to je. Oriana first pick, pak je tam Nocturne. BLG can take away a Nocturne if they want to, but the downside of this prioritization is a champion like Vi who has been incredibly impactful. The Skarner, a lot of the more A oni nebanli Jaxa, hej. One of his huge comfort Ty against T1. The Bin Jax wasn't there. It wasn't enough. But in the previous series, it was Bin Jax all the way, and it feels like when he's rising up, he's been performing. That level is something that you just... No, najednou mi jak jako Jack Skarner, no to je unkillable. Ty vole, nějak mě jako vibruje, že to možná nebude free win. Za uchem vibruje? Jo. Brbne to zpátky. A Adame neviděl, nečetl jsem mangu, ale teď fakt to anime, One Piece scale jak svině, late game. Teďka posledních 100 epizod je insane. Jak je tam prostě krásně vyanimovaný to haky a jak začínají používat prostě to haky úplně s šíleným stylem. Oriana Nocturne, ok. Jako Nocturne bude, hej, tohle je dobré, Gnar je ok do Jaxe, Oriana, Gnar, Nocturne je dobrý, 1, 2, 3 combo, Nocturne je dobrý do Jaxe na sidelane, zatím ok. Syndra bude dobrá do Oriany, ale tak jako. Hej, tady se mi to líbí, ten Jeet komp. Je to jednoduchý, mají to nahraný. Jako Billy taky nemají špatný komp. Silas, ojojoj. LeBlanc, ty vole, nevím, to mi přijde dogshit tady. LeBlanc se Skarnerem, máš enough damage? Mně přijde, že nemáš damage. Syndra and Ari is a little surprising to see. We'll see how this one pans out because typically Skarn and LeBlanc is not a duo that you often associate, but against an Oriana, it can be a very effective matchup. Hell, we even saw it from Showmaker earlier in the day in our first series of the matchup, so it can definitely be strong, especially in side lanes where we saw ten coach s tím růžovým tím. because G2 wasn't probably setting him up to get that farm.
Je funny. Knight is left isolated. Look at this 1-3-1 that BLG are already setting up for themselves. And it's one of the downsides that's been called out about the way the G2 are drafting, right? Yes, Orianna is powerful, but it doesn't give the same side lane agency as a champion like the Ahri or LeBlanc will. Maybe limiting one of the strongest points on the map for them, but have to hope the Orianna will be enough. And you said it, the LeBlanc. We saw the Nocturne combo. Zaya ban, to je good ban. To je dobrý proti Nocturne Gnar. Target for the Nocturne to jump on. LeBlanc certainly not bad, but is so slippery that if the follow-up isn't there, it's just not going to work out. Poppy ban, good ban. Taken away from Mickey, think good respect ban obviously blocks the first half of Distortion as well as the Jack sleep. I wonder if G2 is thinking about a Kai'Sa right now. BLG could consider an Ezreal. I quite like their ability to play with poke, right? LeBlanc later on into the game becomes a great poke Poppy ban, jako Mickey support Poppy, to tady nebylo pikovat anyway. And Ezreal taken off the boards. Kai'Sa, MF tady je dog shit pro Billy, to by jsme byli hopí. Kai'Sa je nejlepší pro ně, ale reálně. Rel prošla. Rel tady není tak good, ale piknul bych ji anyway pře OP. Ale není tady tak, ale jako. Že mají LeBlancu, Kai'Su, to jsou čampy dobré do Rel, ale stejně bych to piknul. Draven je v banu. MF Rel by to byla Nila by byla taky good. S lane swapem. MF Rel by bylo good. MF Rel je good. Which is very much what their comp is leading towards. Does look like it's going to be a Rel. They might go for Leona if they want a little bit more guaranteed lockdown. Actually, Leona by byla možná lepší, protože pak aspoň víš, co je problém? Protože když ty pikneš MF Rel a oni vemou Kai'Sa Leona, tak Leona vždycky dá ult na MF ult. Ona si bude šetřit ult na MF ult, víš, to je annoying. Ale jestli vemu Alistara, tak jsou stupid, jo? Jestli byli vemu Alistara tady, tak jsou stupid. OK, jsou stupid. May look for the Alistar here. Really lackluster first couple of levels, but as you go later in the game, can be such MF nemá, nikdo nemá jak cancelnout MF ult. Tady je to good. Mosáp, ale Sněžínek, dobyvatel brněnských klubů. No si píš, vole. Kdo vyhrál draft? Se podívej, G2. I think that they've got very solid poke as well, especially when Kai'Sa starts building out that AP. She's going to be this long-range threat that can just chip away jo, mají combo. G2 have strong jediný co, takové annoying LeBlanc. Jako. The wombo combo kind of speaks for itself. You can see the highlight reel in your head, but it's a question of will they be able to enact it. Každý z nich může zrušit MF ult. No, chápeš to špatně. Jax jedině jak zruší MF ult je, že bude flankovat MF a stane jí Ečkem, což se skoro nikdy by nemělo stát. Skarn reálně nemůže proti té frontline G2 zrušit ult. MF. LeBlanc taky ne, Kai'Sa taky ne a Alistar taky to nemá jednoduchý, musel by na ní flashnout. Když vemeš Leonu, tak Leona prostě jen zaultí MF ult a čus. This is going to be very telling because BLG on Bin, if G2 can beat Bin's Jax. A tohle je klasický G2 fight comp, jo, ale zase Billy mají takový ten klasický split push comp, takový jméno. Oba týmy mají co chtěli, v podstatě. Ta LeBlanc tam může být annoying, jestli se tam feedne LeBlanc, tak je to hodně annoying. Ale zase oni mají Nocturne, Orianna, Gnar na sidelane, jako Nocturne, Gnar. Jax, LeBlanc budou, podle mě jako zabijou. Gnar zabije Jax s Nocturne na sidelane. Certainly a worthy contender, a team that has been rising up despite a somewhat questionable start. A lot of that we heard in an interview with Wei, talking about, hey, they didn't quite have the right read on the meta. And it's certainly developed in the last few series. Bin's Jax problem remains there, but his individual performance has stepped up. Knight and Elk both with tools. Jaký gíčko jsem doporučoval, ale reálně jakýkoliv gíčko. Jako gíčko máš vždycky stejný, buď bio gíčko nebo normální gíčko. You can't afford anything less than your best if you're playing for G2 right now. And in that PSG series, I really No, feel to je za nechutnej skin na tu LeBlanc. really stepped up. And the deficits they found themselves in when the Týpek things were vypadá getting jak Elise, ty shaky, vole. it was thanks to Bin's fantastic flanks, it was thanks to Elk's incredible team fighting that they were able to turn that series around. And of course in game 2, Kdo? they were able to dominate. LeBlanca. LeBlanca? I think you have to keep Vypadá jak Elise, no? S tímhle skinem. Uká. Ugly. Ugly as hell. Co to je? Proč je tak invisible, jakoby? Co? Kde má tu? Kápy?
Vidíš to? Jo, Visual Bug, tam má jenom dráty, ty vole. Neměli už prachy, tam dali jenom dráty. Lane swapík? S Jacksem se vždycky lane swapuje teďka na World's Patchu, no. Je to obvious, protože Jax je dobrý do toho lane swapu. Look, first seeds, both teams, no one expected them in the 2-2 slot. But they were also here last year, so maybe we were the fools all along. Maybe this is the inevitable rematch. And could it really end any other way? Ty vole, zase lane swap. A lot of tension. Nemůžeš piknout strong botlinku, nemůžeš piknout silnějšího čempa na žádné roli, nejde to. Dobrou noc. Here, halfway through the Swiss stage, just goes to show the difficulties and challenges that BLG have been facing here at the Swiss stage of the World Championship. When so much of the conversation was how Wei kind of changed the roster, made them more complete, gave them way more options, to then bring in Chun was definitely a huge surprise. And in contrast, G2 set these high expectations around their mid-game approach, and against T1 we saw them getting dominated in the mid-game with those superstar plays that we saw from T1. Definitely was the case. Now we keep our eyes on this dive. Ben getting locked up. Level 2 is there. Counter-strike. Nemůžou, no, podle mě. No, Vejdon vejsnul Ečko, kámo, takže podle mě můžou. No, on to bude mít znova za 10 vteřin. Jedna. Flash? Ne. Teď to bude mít znova na tom levelu už. Nemůžou už dajnout, no. A ještě Hansoma dostal tower shot, kámo. Prostě jsi starý dědek. Myslíš, že to je tím, že jsem starý dědek? Je. A já jsem mladý A čápo. taky to bude tím, že jenom Počkej, ale on je dead? Co dělá? Co dělají ty midaři v EU, že neflashujou, kurva? To viděl u Homonida, nebo co? Humanoid is dead again. Humanoid dies on side lane, guys. Zasraní fanatik. Můj za to máš za vše. Scanner to získal. Tahle se mi No, nelíbí. dobře. No Scanner jo, to je dobře, že Scanner, ale nelíbí se mi, že tady Kapsí to umřel takhle. Jako je to dobře pro Skarnera. Čím dřív hardsteel, tím dřív se stakuje. No jo, no. Evropa v prdeli. Let's fucking go, guys. My region, my region, my region. EU nebude top 8 a Amerika bude top 8. No ale Amerika to má Rick totiž. Maj. Nic je čas, aby si šel do Vitality Coachovat a jdeme to prolomit. Jo, domluv mi velký plat a bude pohoda. Já si vzdám poloviny mého platu a Ty dám vole, to tobě. no tak to jdu hned, kámo. Ale budeš můj sluha, budeš můj otrok. No za ty prachy klidně. Budeš mi umývat nohy každý den. No to zas ne, ty debile. No dneska jsme měli tu coaching session s Karzim, já jsem mu umyl nohy, namasíroval záda, jsem mu uvařil, vypral. Tomu se říká personal assistant, ne, vole, coach. No, pak jsme spolu probrali nějaký ten matchup jeden a pak jsme to vapovali 2 hodiny. Jo, pak jsme si dali 600 pafíků, vole. Ten on tam je ale hodně schovaný, ty vole, sleduj. Jo, on to myslel. Bonk. Oni neví. Oni neví. A bonk him. A pion. A bonk. A proč flash je tak late? To nevadí. Kámo, to je worrying. Je to over. Pane bože, ale co se stalo s Billy, když to intili proti PSG, nebo proti komu hráli? PSG jsou totiž lepší než G2? Ok. Possible. Však i na MSI málem prohráli, byli proti PSG, šli do 5. hry, ne? No, šli, no. To je counter matchup, Tajvan proti Číně, kámo, tam jde vole o víc. Tam jde o všechno, no, tam jde o všechno, tam jde o území, vole. Tam jsou ty nervy na jiné úrovni. Jo. So Broken Blade going to get a bit of a positive trade because Ben knows he can't step too far forward, but nothing else going to come from Yike spending that time
Does, however, give priority access to the grubs. Don't have a wave in their favor top side, but they do know that Bin is chunked out. So starting No tak grubíci by se tady hodili. Ale už mají o jednoho graba víc než fanatik, takže je to good. 2 teď, A tak za to může Mára, že jo? Fanatik prostě dělají jenom to, co jim Mára řekne, to je Márovo makro, že? To jsem se dočet na Redditu. Já se dočet na Redditu, OK. Musí pravda. Jo, když to říká Reddit, tak to 100% musí být pravda. Když se něco posede, tak je to vždycky Márova chyba. Čet, já si tady musím zapnout bílý světlo, reálně. Kde to mám? Tady si musím zapnout bílý světlo. Na monitoru? Ne, na tomto, na světle, co mám na sobě nasvícený, protože já usínám s tím žlutým světlem. Nesvítí ti to do ksichtu? Ne, mě to svítí na zeď a z té zdi se to odráží, víš? A potom je to jako soft, to světlo. Kdyby mě to svítilo na ksich, to jsem nedával, to jsem jako musel mít vyplý. Chápu. Kamo, ale Švajdovej, přes to streamuješ, přes jakou apku? OBS. OBS normálně? Já mám bug, že prostě když mi někdo dá donate, tak, nebo sub, tak to neslyším z nějakého důvodu. No, to mám Stream Elements. Máš Stream Elements na tom? To je divný. Oni to slyší na streamu, ale já to neslyším, je to bug. Tak si dej kontrolovat audio těch alertů skrz OBS a pak se to tam nastav, že to jde slyšet. Ano, to nějak fixnout půjde. Jo, tak pak mi to můžeš dělat, jak budeš ten můj coach. Jo, za tu půlku toho platu. Kapesníku drž hubu. Kapesník si otvírá hubu. Otvírá si hubu, tady. A seš už v té Ostravě, ty Ostravačku. Jedeš z Prahy, jak dlouho do Ostravy se jede? 3 hodiny? Víc než 3 hodiny, ne? Vlakem. 4, vole. A co teďka japujou v Brně, že ten Dornich bude úplně novej a že tam bude to nový nádraží, to se ví dlouho, že tam bude, ale oni japujou. Že to bude, že na letišti v Praze bude za hodinu, to co je za japing? Že ve Vídni na letišti 50 minut a v Praze hodinu. To je nějaký sus, ne? Kam, ale Brno bude metropole. Brno bude metropole. Já vám ukážu, hej, ono se nic neděje, já vám ukážu metropoli Brna, jo? Potom co tady forsnou Flash nebo umře Bibi. Jo, nic se neděje, jenom tady půjdeme zpátky za minutu. On to úplně misplaynul. Nic se tady neděje a najednou bum bum bombos. Bibi to tam zahrál dobře, ale. Já vám to pak ukážu. Pak musíte mi to ale připomenout. Bit of extra gold funneled into him. As Knight goes back to base with no TP, Elk is going to be denied a lot of farm. So a good trade from Hunt and Mickey. No ten nový stadion bude taky po piči, hej, fakt Brno bude good. Ty scalem, Brno scale do late gameu. Elk has to be respectful. Ondo with the level 6 should be able to provide that peel. Mickey very close to level 6. Ale ten nový stadion stejně nemá být větší než O2 Arena. Tak jakých 30k lidí? Než G2 Arena? Než G2 Arena, no, tady vidím. Náplavka bude taky, no, náplavka se teďka staví. G2 Arena je týpek úplně přefukaný, ale... Jsem zas přefukaný? To co je? Haha, ten vape tam týpek dává a je to. Věděl jsi, že v Berlíně se dá legálně koupit LSD, Aleši? Nevěděl. A jak ty to víš? To říkal coach jeden. Jo, coach si to říkal, aha. Ten coach, co mu dáváš půlku svého platu a on ti to schání, jo? Legálně. Ne.
G2 trying to poke, but this is such a difficult fight for them to play out. They've got Elk on the flank and they're not doing anything about it. Mickey now going Wow, oni myslí Oriana, ne, dobrý. Pozor, Oriana ult. Jaj, Elk to flashnul, to je goat. Ale je dead, je dead. Tohle je dobré. Na to, že jsou 2k gold behind, tak je to good, ale Jax tady veme hodně, ne? 3 kucem, on tady týpuje. Dive. Okay. No ví se, jak využít. No, okay. Not being level 6 there was so crucial because you see him engage. All in, and actually. if the Rel ultimate was available, then yeah, they could have done some serious damage. That could have been the initiation. But again, keep eyes on Mickey. He's going to be the initiator here. Serem na to, dáme tam castry max volume a budeme držet dobu zase. Zase 3 minutky pauza. Dobře. Nebo jak dlouho chceš, 2 minuty dáme. Ok, 2 minuty. Já si jdu lehnout na postel. A budu koukat u toho na... Expending that flash to avoid the shockwave means that he ends up losing his life, resulting in a 1-for-1 and an even trade of grubs. G2 happy not to concede the 4th grub. About a 1,000 gold difference between these two teams. A little bit more now in the favor of BLG as Knight and Elk really taking over there in terms of total gold. Knight already becoming that threat on the sideline. His companion completed. This is where it gets hard, right? You saw how much damage he did to Mickey. Broken Blade stepping up. Crucially, the chains don't connect. And it's tricky for G2 to navigate, right? They have the wombo combo, they've got the flashes off the major carries. So for the next 3 to 4 minutes, they have a good angle if they can find a fight. But Bin's been doing a great job on a side lane, right? Like, he has just been permanently playing for plates. He hasn't been overdrawn into fights. Broken Blade spent a lot of time. On. Aftershock proc. Shun coming over the wall. Hansama crucially pinned. Ulti fall up there, leaving him for dead. They know there's nothing left. BLG. Just make it look so effortless. It's an easy pick once again for BLG. They're fighting over a control ward. It's like a 3 versus 4 because Knight had prio in the river. He was able to move first, and even though he wasn't really involved in the play, the fact that that numbers advantage forced them to allowing BLG to find an easy pick. EU prostě pojede domů. Caps movement speed stairway there. Má flash. Tady by on zase neflashne, ne? Proč neflashuje? Dobrý. But BLG have moved from top to mid to bot, moving with pressure constantly across the map. Broken Blade is looking for an opportunity in the mid lane, but BLG are just kind of running rings around G2 in this early game. It's just so hard for G2 to find a fight on their terms. Mickey is that source of engage. Want to get aggressive here. Counter-strike is there. Mickey now pulling the back. It's a clean combo to kick things off. Nice having back, but he's still in faulty. Yike. Finding the kill, crucially for G2. A nice combo there from Mickey, expecting the W to come through from Knight. He waits before committing the stun, and then fully engages, knowing that the MF is right behind him. Shun now sets his sights on mid. The pace Shun is playing at in this game, his CS is good, but I feel like I have not seen him hit a jungle camp in 5 minutes. He's been everywhere on the map. Yeah, rarely do we see Skarners this active in the early game. Kdo hrál? Billy proti? Komu nebo G2? Ne, G2. Looking for these plays, and he'll secure his team a Rift Herald as the Dragon goes in favor of G2. About a 1.3k gold lead in favor of BLG, and crucially, it is coming from the mid laner and the AD carry of BLG. G2 trying to get some pressure back on the bottom side of the map. You can see the lane economy snapshot. Genji už nehráli hrozně dlouho, jak vyhráli. Jo, oni vyhráli 3-0 čekají celou dobu, no. G2 will knock down bot lane tier 1. Expect that mid will be the center of attention for BLG, given the access to the map it gives them with that Herald. But we'll see where they decide to use it. I was going to say, the Broken Blade has TP. Maybe if they wanted to defend top, that they could, but instead they're going to concede it. They're going to allow Broken Blade to push in another wave on the bot side. He is almost a full level up over Bin. But of course, Bin being able to catch this wave will close that a little bit. But again, Broken Blade doing a good job off on the side lane. As we kind of reset back onto the map. First items being completed across the board. Trinity Force getting closer and closer for Bin.
Dragon 4 minutes away, these neutral objectives quite a ways away, which means that these teams likely setting their sights on the cross maps, on the side lanes. You can see BLG already picking that one side of the map. They've collectively brought both Knight and Elk into the mid lane, get that mid push. This will allow them to move into the bot side jungle, take full vision control, and set up for this objective. Mickey, in response, is now making his way down to try and contest, but I think BLG is too late. Kámo, tohle vypadá jako turbo stomp. To jak oni jsou prostě decisive, ale víc decisive jak prostě jeden move a jdou, pošlu sendnout to full send. Ale oni jako, ty vole, to je klasická Čína, oni prostě prvních x dnů na Worlds hrozně choukujou, intujou a pak prostě, když jde do tuhýho, tak začnou hrát normálně. Tak se přizpůsobí na to podnebí. Jo. Mají tady moc kyslíku, víš, jak tam, oni tam mají smog, tak teď tady se jim týden motá hlava, vole, že mají prostě moc oxygenu. Proto musí kouřit víc. Jo. As we get deeper into this game, because Corner's getting tanky fast. Early Warden's Mail, such a fantastic purchase against a triple AD comp effectively, as once again now Mickey has been locked up, likely to fall. Crash down buys him a bit of space, caps in the area. Ale flash ignorel. Nebude to mít na další Drake fight. A to ani fightě nemůžou, ne? Když se podívám. Jako, no. Asi nemají flashe, no. Bude dvouvajtemová Kaiza možná, dvouvajtemový Skarner. Bude určitě, no, ta dvouajtemová. Kam pojede? Jede. Jede do prdele, sede na to. BLG extend the gold lead now to about 3k. Just so much pressure on Měli bychom dělat cast play by play, jak budou fight. Play by play? Jo. BLG have just been cleaner in most of their plays. A tady Hansova používá své ultimátku na 5 lidí, ale je to insane, Rel chytla 5 lidí, magnetic field, nebo jak to kofein, vole. Stacked against G2. Now though the setup for G2, pushing the bot wave. Ale na play by play musíš znát ty jména těch spellů, pak je to víc cool. Jo no. Já nevím, jak se jmenuje jediný spellbook. Já si taky ne, no. Tak k čemu to je, vole, že víš, jak se jmenují spely? Je to говno, to je pro castry. To je pro castry, no. Tam Slexy. Úplně nejvíc random spell Yorikovo Edge, to tam řeknu. Pushing towards Broken Blade because Bin is getting those last hits, but Broken Blade has to overextend, and both supports now have to come because On is threatening a gank, whereas Mickey has to provide peel. On just continues to walk up, completely unafraid, knowing his team is closer, advantage having Elk on the Kai'Sa. Look at mid lane right now. You'll see Knight wandering around the map. There's not much that he can do, but there's a big difference between a LeBlanc wandering around and an Orianna because of your ability to set up a potential play. And also, once you knock down that tier 1, look how much of the enemy jungle just belongs to Knight. Anytime mid-wave is in a decent state, he can walk in so freely, so effortlessly. Just threaten. Nocturne out now going in, TP coming into the midst of G2 as well. They're finally going to spot it. Looks like they're going to try to catch out Knight. Ale oni ho nechytli. Bin a do prdele, až do prdele. Baba MF ult, mega bad MF ult. The way that they needed to. Shockwave from Caps doing a bit of damage. Mickey taken down. G2, do they want to keep taking this fight? Shun on the run. Health bars low. Ty vole, že nezabili tu LeBlanc, to bylo Messy crazy. exchange overall, but Mickey the only one to fall. A situation that should have ended in disaster for BLG ends up becoming a winning play. They find a kill onto Mickey. They're able to get out without really expending anything. Look, Flash available still for Elk, Knight, Shun, and Bin. G2 realize that they can't contest this dragon. They've just committed all their ultimates. Yank and Caps had to flash out of that play. And keep your eyes, because the idea is to punish the TP that gets invested. They interrupt on him, but in this situation, they're isolated away from Knight, so they try to lock him down. A good ultimate from Mickey, but Knight's able to get away. Nebudem fandit Shun budem and Bin fandit on the flank. They actually zone away this backside, splitting the fountain to a really nice shockwave. A potom budeme fandit LNG. Shun and Bin are able to sidestep the ultimate entirely, and they don't get punished for it at all. Ale já si myslím, že T1 mají prostě plot armor. Mají. Je to prostě v názvu toho týmu. To je jedna, vždycky na World, vždycky dobří. Vitality vždycky dovolená. Vždycky dovolená, no.
so far just have not been able to pin Knight down and finish that kill off in the most of the skirmishes they've started. The thing is, it's really easy to forget that BLG is one of the best team fighting teams in the world. The reason that they were able to dominate, the reason why domestically they were able to win so many series from deficits was because they team fought their way back into games with their standout individual players. And G2 have brought a teamfight composition, which has conceded them a lot in the early game, thanks to Jun's fantastic presence in early game ganks. But that's then been further converted into these late game fights where G2 are not being given any proper setup. All of these fights are so uncoordinated from G2. The fact that Mickey didn't have the level 6. Around this dragon, the fight happened before the dragon had even spawned. And G2 are basically relying, waiting on BLG to make that slip up where they can find a good fight. And BLG's just not giving it to them. They're just continuously Stále to vypadá hratelně. No. Now it's sitting at an almost 4K gold lead. No, nevím. Problém je, že tady jako real není tak dobrá, takže on tady nenajde dobrý wombo combo. A hlavně Billy to hrajou hodně, že se splitujou. A avoidujou, že jako stojí vedle sebe, aby dostali wombo combo. Minus kanon. Minus kanon, ale pořád 1500. Jo, no. Už to tam cinklo, ten kanon. 1300 boom. Jako byly ty fighty hrajou fakt dobře, že jako... You gave up a couple thousand gold to get the team fight power, but now you have to execute better. Ty fighty strašně dobře avoidujou Oriana, ult, Nocturne, nestakují se proti Oriana, Nocturne kombu, ani Gnar, ani MF. To tebe, kdyby to hrál někdo jiný tady ten komp, tak to podle mě na NT. A už! Už! Ale Kastka je moc safe. Okay. Jax. Hanco má možná dead. Kurva, Jax. Tam na rabu nemůžou na šrálu, ne? Můžou. Free Baron. Bin bude dávat hrozný damage teďka do toho. Ach jo. To není ani kompetitivní. Není, to je stomp jak hovado. Tohle je strašně worrying na tu Game 2, hej, na Game 2, Game 3. To je crazy. A jejich komp ani není tak good, ale oni prostě mají mobilní jumpy a individuálně hrajou strašně dobře. Čekají na crazyčku ještě. Jsou hodní dobří kamarádi. And you'll notice the patient play that comes out from PLG. They don't panic, they realize that the collapse is coming through. And G2 it's another one of those situations where they're not setting up for the objective, they just see an opportunity. Mickey looks like he's getting caught out here. They get the cleanse out from the Kai'Sa, so they think we can engage on this. The shockwave comes through, the damage is good, but then the ulti from Kai'Sa, that self-sufficiency buys a little bit more time as Yike and the Rel falls. Now Hanshammer is isolated, he has no peel. Caps can't contribute anything else. And because that initial engage was tanked by BLG, Táta v tiltu. Táta v tiltu. Zmlátí kapse. Ale tady, ale oni reálně zabijou botlane a pak co udělají s tou topside? Jak chceš zabít Skarnera a Jaxa, hej? To není balans, ty dva čampové. End up getting the TP out from BLG from Knight as well, who's moved towards the bot Prostě to side. nezabiješ. This will give a bit of A jako dobrý shutdowny, dobrý shutdowny. back over to G2 as Broken Blade secures the top tower, but To nebyly shutdowny, ani byly? Na turetě byli. Aha. Kámo, Bin, Jaxito. Good night, guys. Kámo, FF. Ještě jeden. No, GG. No, GG, tohle Vyřešeno, je vyřízeno. My region. Ale jdeme domů. A oni už jsou vlastně doma. Jsou v Berlíně. Jsou v Berlíně už doma, no. Nemají to daleko. Kámo, ale byli hráli tak špatně proti PSG a teď hrajou tak dobře proti G2, to já nechápu. Jakši ze studia to mají dál domů, než na letišti, takže. Calls in the Berlin studio for G2. Down but certainly not out. 6K. Again against a composition that should be more powerful in these fights. Feels like a tall task. Máme si co stěžovat, pořád jsou G2 by far nejlepší evropský tým. To je pravda.
You catch him off in a side lane, the TP comes in through caps, and you're thinking, hey, we get 2 kills initially, but Broken Blade can't join the fight, which means it immediately becomes a situation where now the Ne, and Knight byli jsou the insane. 3 versus 3, they Byli just hrajou lose. fakt dobře They tuhle don't hru. have the ability to extend the fight, and you think at that point, hey, actually Jako getting fakt the dobře Baron hrajou. off, being able to cross map, getting these trades, all positive plays. Možný jeden z nejlepších týmů na světě, možná druzí nejlepší, první nejlepší, uvidíme. No, zatím tak na Worlds nevypadali. Ne, no, ale tak je to Čína, vždycky Jo. jak najdou do No, finále. jakmile jim hrozí social creditem, že bude velký minus, tak víš, že kdyby náhodou byli top 8, tak minus 2000 social creditu, tak lidi začnou tryhardit. Začnou dopovat. No. Začnou kouřit 30krát víc cigaret, začnou víc skrimovat. Hunting bin in a side lane. 250 till the respawn on Baron. Sole point for BLG, but 4 minutes out. Ty blázne, ale tohle nevypadá vůbec dobře pro ten další ten, no. I mean, credit to Shun, right? Coming in halfway through Swiss. I mean, his debut in the PSG game. Binjax musí být zabanovaný, no. No. Mně přijde, že když prostě si jako horší tým, co má menší understanding makra a to prostě a teamfighting, že potřebuješ čempy jako je Kaiza nebo Ezreal nebo něco takového. Jo. Než Miss Fortune nebo Oriana. Prostě No něco jo. flashy, abys mohl outplayovat. Protože s těma Mobilitu, čempama no. potřebuješ dobrý teamfighty. Understanding všech lidí, jak teamfighty. And he's been involved in 12 of the team's 13 kills. Ten Alistar se tam prochází na procházku na botu. Yeah, and I mean, so much criticism levied towards On so far in this tournament, given that he has been getting caught out a lot, but I mean, they've both been having great games, and now it's just a matter of closing things out. Baron is still Co má Karzy furt těma cígama učíňama, kam čínští hráči kouřej po každý hře 2 cíga, 3 cíga. Legit po každý hře. The thing we've been talking so much about, which is the G2 team fight, and while G2 are still at this kind of deficit, you still have to respect it, right? As long as the game is going on, their ability to land those 5 ultimates is always going to be very real. And so BLG can continue to play the side lanes, keep the pressure up, suffocate the vision out from G2's jungle, look for picks, look for opportunities, and then look to close. Za mě G2 má lepší draft, ale ty vole jako... G2 hope to catch somebody out, but again the vision Byli jsou tu not good. in their favor. Makes it so difficult for them to find those angles. You mentioned it very early on in the game, Betty, but the poke, LeBlanc at this point in the game, very quick, just throw a combo down. The same is true Ale for to Elk irrelevant with these stejnek, long protože range prostě... Ws. I was Shun's ulti there, but it doesn't matter. Elk will still get Za jak dlouho the Baran? mid Za 50 vteřin? 50 vteřin. Then pressure. This is exactly what you want to see for Combo BLG. again, but who Wow, Nevěřím, Aleš může ty potvrdit. vole. the Ike has to go. Jo, kdykoliv jsme byli na Worlds, tak chodili furt kouřit. Je, furt kouřej. Čínští Legit hráči. furt. A i korejští. Ale ne všichni Korejští Korejci. taká ne to moc. Jo, jo. Třeba takový Keria s cigem, to si nedokážu představit. No to ne, no. Keria tam zapálí jednoho žvára, Jo, vole, řekne, vole. Faker nekouří. Že to v interview si viděl s tím s Travisem s Fakerem, že jaký favorite anime máš, nekoukám na anime. Jaký favorite series, TV shows máš, nekoukám na TV shows. Jaký favorite movie máš, nekoukám na filmy. Yep. A co teda kurva děláš, hraju šachy a čtu si. Úplnej auťák. Tak všichni ti nejlepší hráči na světě mají autíčko. No, mají. I ty máš autíčko, Aleši. No, 100%. Já mám autíčko. 100%. Jsme na spektru. Jsme. Ale ty víc než já. No to nevím. To nevím. Ať rozhodne chat. Chat, kdo je větší autista? Their ability to fight comes from those ultimates, comes from that combo. There's so little left when they don't have that. So Knight and Elk. Nice. Aleš. Aleš, já? Ale chat, vy to říkáte jen kvůli tomu, že abyste mě to flamili. Vy mě rádi flamíte. Now bear in mind, the Dragon is spawning in 35, and BLG have the ability to play through both. Ne, oni to říkají, protože to je pravda. Ne.
And BLG have Dejte the si ability to test, just ten keep the pressure nadlouho. on sides, which means that Koukal they jsi can někdy na in theory sebe? solo Furt? down the dragon. You could also have Elk solo the Každý dragon. ráno v zrcadle. While Knight groups up A with his řeknu si, team and ty chips away pičo, your to je HP bar. sexy And alpha so male. G2 could try and hover around the Sigma barrier, alpha male. but they could just allow Sigma Big to do it alpha? isolated Jo. while fighting them 4v5 and keeping them distracted while he secures that objective. Ty, já říkám, ty vole, kdo to je tady ten 20letý čávo, he? Tomu nevěřím. The poke continues to come through. Knight freely walking in just to spot them out. And here's that pressure mounting now. Bin is on the dragon, and the Baron is being started. He doesn't have TP. But Ben can wait. Wait And till this they is the come in. thing. It's not a fast Kajsa Baron. poke! On LeBlanc around corner, poke! G2, Papa this is a Hail G2! Mary, taking Kámo, so tady je much to health away from Yike. over. Wow, ten blast plant. No to jsou prasnice. Kajsa ult na Nocturna, ne? Proč neultí? Teď ult? Elku, nebuď posy, máš Zoniu. Alkoholik, go. A teď tam jde in! Mně je zle. Proč tam nešel předtím? Kámo, ten Elk to tak naintil, no fuj. Elk je, reálně dostává jedna vede, on dostává potáhan od Bina. Tuhle hru ano. A od Knighta. Tuhle hru ano. No. Ale většinou to tak není, Alešu. Dobře. Alešu pralesu. Okay. Hodíš si pod paží? Jestli já si hodím pod paží? Jo. Já zastřihávám. Nedělám to úplně dohola. Fate? Fejduju si pod paží, ano. Počkej. Nocturne má flash, okay. To get the objective down. Yike's flash will be the cost. You highlighted it, Baron picked up another excellent fight for BLG. And it's, again, when BLG were a little out of sorts, there might have been a glimmer of hope. The team fights could look okay. But when you see this proficiency, this patience, A using to their jsou prý poke, not G2 giving G2 any lepší jak cooldowns for Fnatic free, jsou 100krát třeba. so hard for G2 Yeah, to they play it just out. let the Baron do the work. 300krát Knight třeba. takes off the 300krát. skirmish. Yike, he's A very všechno je to low. jenom The coach. Tady G2. mohl zautit na Nocturna a potom On his tank, so much tady damage. taky mohl neviděl. Neviděl. Don't overcommit. Look, they're full HP. They don't really take true. any HP damage. And No. then this No, is ale where si, it's no. really Jsem starý. risky. No. Falk. Jsem That was starý probably čávo, a little bit of an kokot. overstep. He trusted in the Zhonya's. He's forced to flash out. Broken Blade's able to find the On play. podle mě ani nevěděl, že to Doesn't matter hitnul. because the Jediný fight gets split up indikátor on byl, the- že se on mu the vrátil far cooldown. end. Jo. Knight and Shun are able to clean up with the arrival of Bin. It's an easy team fight win for BLG. A nemohl zautit před See Nocturnou smiles ultimátkou? on BLG, like, they're feeling good, as they should. This is a level of discipline No to mohl, ale já nevím, jak to absolutely tam bylo. necessary when you're playing against a composition like G2's. 2-0-13 for Shun. He's been Binovi involved musí in zabavit 15 team Jackson, 16 no cap. kills. An immaculate performance from him. And now with the Baron buff, BLG can begin their siege again, playing through two lanes. They keep Bin in mid lane. But if BLG overgroup, again, Já mám, ale proč to byli nemohli čokovat tak proti PSG zas? all their ultimates together. The death To cap find now that fight finished win. could be the difference. Was it that much to ask? But finding one fight isn't enough at this point. You'd have to find Nic, multiple jak zachráníme back-to-back. Evropu, Aleši? Je to na nás dvou. Jsme And I poslední just don't naděje. think that G2 have the damage. I don't think they have the lockdown No, půlku to tvýho really platu a zvládnem win to. a team fight. I mean, Because they demonstrated they can kill Elk, but like you have to commit so much just to kill him that Yeah. Knight and Bin then I clean up think- the yeah, fight. I'm pretty sure if we Tak look uděláš back at the nějaký team fight, kouzlo? that was almost Jo, every já to single ability začaruju. just for Elk, Yep. who is Masáž nohou, abrakadrabraka Yeah, I mean, it's true. Look, he is 4 Masáž deaths. pro staty, The rychlá rest prostě. of Jo. the team has 2. a budeš hrát jak bůh a dáš jedna ve 9. It's just that hard. Budu hrát jak dva gumejuším v jednom. Probably at least able to get a little bit of poke down on the Knight. They're slowing down the push here. Ulti coming out for Yike. Where are they Dostala gonna go? lanču ten Combo Skarnet, coming ty in on vole. Elk, but he manages to go invisible for a brief moment. Yike now trying A to Zonia tam follow je? him. Dobré. Ty vole, dobrý spacing. Elkovič. Damage, Moc brzo Zonia, Ah. moc brzo Zonia. Aj. Papa, EU, papa. Kámo, potřebujeme Jax ban, potřebujeme Jax ban. A potřebujeme mě by si nějaký měli dát lepší early game, potřebujeme lepší early game. Podle mě si musí dát pivo, rychle co to mají na baru. Rychlý pivo? No pívečka, víš, jak to bude klikat samo zase. Najednou nebudou žádný zábrany, každý mechanický pokus vyjde na 100%. Discipline on the Rift, a terrifying prospect. They absolutely want to make it back, but BLG, the first seed from the LPL, they look poised to take it. Well said.
BLG look absolutely terrifying, but as a fan of good League of Tohle je Legends, nejlepší I just duo want a game 3. komentátorů. Of course, if we Hoc, get there, I Vedius, might see Drakos, something nejlepší else dva when we get to that komentátoři. game 3, but for Jediný, now, co I'm just tomu a fan of chybí, good League of nic tomu nechybí reálně. Closer to Champions League now, heading into this game 2, I think the biggest question on everyone's mind is if G2 can keep their cool, if they can keep their composure, and if we will remain in the world of Nocturne Orianna. I mean, as a Caps enjoyer, I do want to see him off it. Medic? Ne. Pokud někdo, tak Kadriel. He can be the side lane threat. G2 domestically found so much success playing through the side lanes. But we'll see what the game plan is, what the approach is from G2 moving into game 2. As we enter Champ Select, powered by Ahrio, Odin ne? and HyperX. Already seeing the Ahri ban, so very much the same. But now the debate coming in. Jack's gonna be banned away from. Honestly, No, konečně. if we're Konečně. drafting based on crowd reaction, then that was the right choice. You imagine the Kalista going to be the last ban once again from BLG. There's no pressure on them to really change anything up. They're pretty happy with how things played out. The Skarner from Shun, the desk already highlighted how effective it was. The Ashe. Jako je pravda, že od té doby, co Kadriel ne kástí, ale streamuje, tak jakoby fully upping. A jenom farmí klipy. Ale ono to je zábavný. Take that away from Shun, but also grab it for yourselves. A strong front line. We've seen it have so much success so far at this World Championship. And I think that overall Kalista. is a well-rounded pick. Now BLG, I wonder what they're going to look to try and blind. Do they want to try and lock themselves in a strong bot lane? Do they maybe want to play for the Vi or something? I was thinking nah, as I say it, nah, I feel like it's such a great blind for Bin just because of how confident Skarner je good. but also because of how Kam ale jak insane je Bin, že on prostě 1-2 pikuje top lanera, blinduje každou hru top lanera a každou hru pak dává 1v9. Definitely does, right? Obviously, compared to the Jax, as you highlighted, it will suffer a little bit in the swap, but overall, to je prostě crazy, ne? It was a small buff, kind of coming into the worlds, just 3 AD, Mu je to úplně jedno. On prostě na red side blind pikuje top lane a nechává prostě counterpick pro ostatní. Definitely. I think when Kalista's off the board, certainly the bot lane Nico. Prostě Giga Chat Bin. Skarner je ale dobrý. Gnar je silný. Nico je to je dost sus. Nico se mi moc nelíbí. Yasuo do Gnara, by the way. Yasuo do Gnara. To je Yasuo top lane do Gnara a Sylas do Nico mid. Tohle je zajímavý. Tohle je zajímavý. I'm glad they're going out crazy. I'm glad they're going out cooking. I think that this is a much better look. This is exactly what we wanted to see from Caps. Nico sub, může to být Nico sub, hej, ale Knight hraje Nico. Knight hraje dobrý Nico mid. With the Xin Zhao locked in for Jun, this would be a third one as well. And you can see the early skirmishing power that BLG have. Often when you want to set up a Xin Zhao, it is when you pair it alongside a setup mid laner. So the utility provided there by the Nico, and then he's going to be able to dish out the damage. A great mid-jungle combo available for BLG. But we'll see how they make it. Já už cítím ten cukr a tu čokoládu z toho, z té KitKatky. Začínám probouzet. Já zítra jdu na krevní testy, jak jsem zvědavej, co tam bude na těch krevních testech, když jsem teďka furt unavený poslední dobou. Vám pak řeknu, jaký mám testosteron, hej? BB je lepší a sob, je. A tady je jakoby Sylas má Gnar ultimátku, Xin ultimátku, to je mega good. 0, snad estrogen, ne? Matis je šel ožrát, asi jo. Draven Poppy. Za hodinu jdu sportovat, jsem off, jak jako off, nějaký quick fix. Normálně víš, co je insane, když jdeš třeba cvičit, dát si 100 gramů gumových medvídků. Když jdeš sportovat nebo to, tak prostě tady tyhle ty rychlý cukry jsou po piči. A jim vůbec to reálně nevadí, protože to vysportuješ nebo vyběháš. Já si třeba dám 200 gramů hroznů před fitkem. To má tolik cukru, že tě to jako naboostí a... Not really going to struggle. He's going to find something. The question is, are they willing to take the Ezreal for Kai'Sa trade? Are they willing to play either side? Radši ovoce už, tak ovoce je drahý, že jo, hej? Vadí, pokud si hlídáš krevní cukr, no. Jako, pokud jsi doslova... no záleží. Zaja, no tady je lepší Ezreal, no, pro Billy.
Zaya nevím, no, jako je Zaya. Tady kdyby vzali Lucian na mě teďka, tak bych byl hodně spokojený. Hodně spokojený bych byl. Usage of the wind wall could be good to interrupt those feathers, but it means that you then can't use the wind wall for potentially other tools. So also just having that answer for dive threats, yeah, will always feel good. See what the counter is, what the option is from the side of G2. Of course, in a position where they have to blind pick. Lucian na mě, come on. Ezreal giving them that safety will allow them to get away from the Xin relatively easily. Resident Sleeper. Rel again. Rakan maybe to deny it away from the Zyra Rakan. Also with a fast engage to potentially catch the Zyra off guard. Another knock up as well. They could also consider Alistar for a little disengage against the Xin as a possibility. But I think they're going to go for something a little bit more defensive rather than all in. Mimo Rakana, ok. Ezreal Rakan je klasika. Je to dobrý s Yasuem. So now you're looking at an Alistar probably once again for On. Again, the problem is you can't because it's Sylas. So now you have to make the question of do you actually want to play the Alistar? Decent matchup pre-6. This! Ooh, that's pretty good again. I forgot this champ existed. That's really ale good. Sylas hraje na to ult je good. Yes, Windwall is a concern. Sylas bude mít Niko ult, Gnar ult, Xin ult a Renata ult. Yo! In these team fights, as long as Renata has those cooldowns available, because Bailout is also so good against compositions that are reliant on dives with the Sylas and the Yasuo. What I will say is, BLG, in my opinion, have drafted for a winning bot lane 2 versus 2. But at the same time, it's like G2's kind of happy with this because they don't want to swap the Yasuo out. But at the same time, they now find themselves in a losing bot 2v2 where I imagine BLG is going to set their sights in the other game, allow Bin to just play the matchup isolated on the top side, and Shun to just kind of go to his old winning ways. We think back to the version of BLG with Shun. Very bot focused, aggressive early game dives, playing around this bot lane 2 versus 2. That was a style that they found a lot of success with in the past, and they're looking to replicate here in this game. Definitely have incredible tools here on the side of BLG, right? Early game 2v2, I love how you highlighted that. The second you pick the Yasuo, yes, it's good into the Gnar, but it's terrible in the lane swaps. BLG can be rest assured they'll get 2v2 lanes if they want them. I will say though, if you're a fan of G2, this is the type of draft you want to see. A bit more creativity, a lot more individual agency. Is it going to work out? That's yet to be seen. But if nothing else, they're going to go down swinging with a composition that breaks the mold a little bit more than what we've seen from them so far. Tak Karsi tam vožral a už nepřijde, ne? Zbejti Dono, ne, svědí mě nos, tak jsem si šel oholit chlupy v nose. Jednou za čas si to musím oholit, protože mi to pak svědí jak kokot. G2 versus BLG, the featured matchup presented by Mercedes-Benz. The runes come on screen. You can see nothing too crazy here. Grass pretty standard. Borci, jakou šanci má G2, že vyhraje? Co si myslíte? Třeba už musel do Paříže? Jako možná. Mu zavolá manažer, že musí do Paříže. Jako je to 0-1. Tenhle draft bude takový vajcovačka, podle mě. G2 bude hodně fightit. Hodně fightit. However, they have Renata, Xin Zhao, Nico and Zaya. They kind of thrive on jak se rozhoduje, kdo hraje Blue Side, ten tým, co prohraje, tak má výběr strany. Jo, takže v ten moment, hej mě ten... Ty pičo, mě ten cukr nakopl, teď cítím tu čokoládu s cukrem, let's go, už nejsem unavený, let's go! G2 vyhraje! Jebe ti říkám, kámo, teď úplně cítím ten cukr, cítím reálně ten cukr. A vy ani nechápete, jak já jsem každý den unavený. Já prostě kafeinu jak hajzl, dávám si 400 mg kofeinu a jsem unavený jak kokot. Každý den jsem unavený jak kokot. Fakt se těším na ty krevní testy, jestli tam něco bude nebo nebude. A teďka, jak jsem si dal cukr, tak mě to úplně nakoplo. Já jsem to úplně musel forsovat, teďka poslední hru, abych neusnul. No, poslední 2 hry jsem byl úplně... No jasně, že to byl cukr, vole, co vám jebe? Musím si dát caffeine detox, 100% si musím dát caffeine detox. Basically, like the wind wall can not only interrupt the boomerang, but also it's just
in the consistent trades, Broken Blade just wins, right? And it's much easier for him to close the gap because of his E through the minions, which means that he doesn't suffer from some of those other champions in the laning phase against Gnar as much. Yeah, it's similar logic to why Aurelia can be really good, right? It's really easy to get on top of Mini Gnar, whereas you see Si in so many ukázkový other příklad matchups, placeba. Shut Mini the Gnar, fuck the up. movement speed, the hyperprocs just keep champions at arm's length. And then when he's in Mega Gnar, you get the Tornado, and he's a bigger target to hit. Yeah. So And then you walk away, because Mega Gnar beats everybody, but that's fine. You can just leave. Koučové in-game fungují tím stylem, že mezi hrama se baví asi máš 15, mezi každou hru máš 15 minut na to, aby se šel vyčurat a pobavil s koučem. A pak řešíte draft a strategie a side select. Na side select máš 7 minut, během 7 minut musíš dát vědět Blossom there, one more auto. Cap's going back in for a little bit of extra healing. Will at least survive, but a disastrous early lane. Nico má nejsilnější early game laning fázi na mid lane. But luckily, they see Shun on the ward crucially. Jo, Nico je hrozně silná. Tady pokud Caps neumře a bude max 10 CS behind na levelu 7 třeba, tak to je v pohodě. And so he was able to find a really nice punish. Cap's going to try his best to back quickly so that he can TP back into lane. Knight still going to have tower aggro. Not ideal there. Oh, Wow. That is not a good trade for him. Shun is hovering around the top side. He's looking. I think he's going to find this game. Oh, this is tough. Zin early on with red buff. Broken Blade should just be dead. Shun taking his time. On si nastakuje to a Patedoum donátit 50 korun českých. Víš, že když si dáš kávu, tak tě to krátkodobě nabudí, ale pak seš po 2 hodinách ještě víc mrtvej, než jsi byl před kafem. Mickey jde hitnul. O můj bože. To už se hraje? No to už se hraje. Ty jsi nějaký zhulený. Jo, já jsem měl žvára, kámo, já jsem teď měl 2 gramy, 3 jointy, 5 jointů, 6 gramů. No jo, ta dovolená, no. 6měsíční placená dovolená, za everyday. To je jediný, co je sranda, ty vole. To je jediný, co tam jde dělá v té village, si chtěl říct. No? O, nebloknul to, nebloknul to. Ok, musí flashovat aspoň. Počkej. Ale tohle vypadá líp ta hra, počkej, já si dodělám kávu a hned jsem tady. No tohle vypadá dobře. Kávu teď v 6 odpoledne, večer. Jo. Hej, teď to mají full white draft, budou permafightit. To je možná winnable. Kámo, ne, tak já budu rychle, jo, hned. Jo, rychle budeš. Takže vlastně kávu, nejde pro kávu, ale jde se rychle udělat. Jo. On and Elk, of course, resetting first means Elk is already in the top lane. However, they're mixing things up. Want to put pressure on the side so they can secure control of the Grub's pit. But Broken Blade level 5. Veny, seš tu v chatu, něco napiš, zkontrolujeme to rychle. Jestli tu není Veny v chatu, tak víte, o co go. Hej, proč tady je? To může zabít, ne? On to misnul. Škoda, tady můžou fightit. Tady můžou fightit. Tady mohli fightit. Tyjo, tady mohl, kdyby šel do té zaje, tak to možná můžou fightit. Broken Blade's quite happy to play this though. He decides not to go for the all in. They don't have information as to where Shun is. Co dělá? Broken Blade just barely able to escape Guardian proc. Oh my god, G2 playing on the edge here. BLG's bot lane doing a good job of weathering all that pressure. The heal was used by On, but no summoner's burn on the side of G2. It is G2 to start off the Ale zajímavý swap, kdy oni nechali Ezreala na bot lane a Yasuo na top lane, aby Yasuo, protože Yasuo je silnější než Ezreal, protože má level 6. Ezreal je slabý, zůstali s tím Yasuoem na top lane, aby měli ty grubíky. To je dobrý, to je dobrý. Which is a sight to see considering how devastating it was in game 1. The gold remains even. Ezreal's actually moved over to catch the mid wave. They're going to send Silas to catch the top and then Broken Blade is akorát bude trošku, bude půl levelu behind za Yasuo, kvůli tomu. Ale mají grubíky. A 2 pláty, no. A jako, není to tak optimal, ale... Bin was able to gain a pretty good advantage off the back of it. Good awareness from Bin to push his advantage. Actually goes Mega and ults the wave, just effectively one-shots it, crashes it that much sooner. Broken Blade with vision. It's a quick Q off to delay Bin's recall.
Ale BBho Yasuo je klasika, hej. G2 don't have a significant lead, but compared to game 1, this is going significantly better. They've moved Elk into the lane with Broken Blade, and they had Bin TP top to catch that wave. So again, Bin is doing a good job of keeping up with farm. He's catching all these waves. No one on BLG is really losing out on much. The only person that's been put behind in the early game really was Knight due to all that pressure that came through from Chaos. Oni prostě chcou forcenout ten 2v2 stop supportem proti AD support, ale problém je, že Zaya už má level 6. Riot nesnáší swapy, takže to budou nějak nerfovat, no. A Mickey to zase najtil. Pane bože, ale Mickey tohle dělá furt tyhle ty face checky. On to, ale víš, že on to dělá i v Evropě, ale v Evropě se nikdo... V Evropě se všichni G2 bojí. Ten Kars je nějak noc dlouho na tom kafe, hej. V Evropě se G2 každej bojí a tak nepanišou Mikixe. Ale Mikix tohle dělá i v Evropě. Akorát ty Číňani prostě si řeknou, co ten kokot dělá, já ho panišnu, chápeš? A v Evropě to funguje, protože on potom solo získává strašně moc vize a body language je enemy a funguje to, ale prostě tady na těch Worlds je to vidět, jak to prostě intí. With Gnar so close to Mega and at full HP, Broken can't really afford to commit too hard to the trade. A bit of a slower early game this time around. Shun not able to have... I mean, it's kind of crazy to me that Shun hasn't been able to have the same early game. Odpověděl mi, už to máš? Compared to the Skana. Neodpověděl mi. Chat, šel si ten Karsi pro kafe, nebo co tam šel dělat? On říkal, že bude rychlej, ale nějak rychlej není, je? Also, you're playing Zen into Skarner this time, not into Nocturne, so enemy jungler's gonna participate on the map before level 6. I think makes those decisions a little bit higher stakes. To bylo kafe s překvapením, je to jasný. Taky souhlasím. Mikene, ty blázne, kdy dáme zase nějaký gamesky spolu. Cap's dead. Má Skarner flash ult, ale oni mají flashe, že? Mají. Mně se docela nelíbí to, že Bin vyhrává ten matchup, který má prohrávat. Ale vyhrává to taky kvůli tomu, že má XP advantage půlku levelu. Psal ti high Z, v úterý máme Fein, nevím, jestli mi psal. Ale on tak nějak počítá, že já jsem terminally online a hraju furt, takže se mnou počítá. Ale v úterý jsem si zrovna chtěl, no, zahraju si večer s váma. V pondělí si dám day off a v úterý si zahraju, nebudu streamat od 2 od 3, ale dám si tak půl den. Karzi, co jsi tam dělal tak dlouho? Jak jako dlouho? No, byl jsi tam dlouho. Kde? No to se tě taky ptám, kde. No já jsem dělal kávu. Kávu. 6 minut si dělal kávu. No? A kde máš kafe? Tady. Ty vole! Ale oni to zas flashli, ty hovada! Počkej, Caps. Tady je to vajcovačka, full vajcovačka. Pome! Let's go! Vajcujeme. Čun, mrtvý, let's go! G2 take the advantage. An early skirmish goes the way of G2. It's set up by Mickey. Let's go, G2! The knock-up comes through. Tady byli v 5 vajc, ale mají dobrý, jako G2 mají takový ten jejich draft prostě, takový ten, kdy permafightí všechno.
Tady ani Niko tu není, Gnar tu není, oni grupujou. Ult, TP, fast. Oni to flashli ty prasnice, ale... Hashtag G2 hype, hashtag G2 esport shop. Euphoria, hashtag Kámo, Bin je tu Euphoria, fucking good, ale... Ok, Bin je down. To musí zabít. Kámo, Bin je tu fucking good, ale... Máš tam stream. Jep. Ale Bin hraje mega dobře, do piči. Annoying hovátko, ale máme 4 grubíky. Líbí se mi, vidíš, mluvil jsem o Ezrealovi a už ho tam hned poslali, by the way. No, jsem zaval, ne? Ne. Já nemám takové kontakty. No ale musíme udržet stream v hypeu, protože máš tu teď 5000 lidí, Aleši. No, to asi nemám, ne? Kolik je to lidí? Ne, fakt 5000 tu máš. Jo. Comes Mickey too. Do they really want to go? No, this is too ambitious of a play. Okay, so let's kind of take stock of the situation. For the first time in this series, G2 will find themselves with the gold lead. No nic, náš gol je překonat Snapio, takže jdeme actually profesionálně castit. To asi nepůjde, hej? Ty už jsou zajetí kastři. No, já jsem lepší kastr. Takže tady najdla z jednoho miniona a teď posílá klona k turetě. Tady dynajnu jednoho miniona. Super. Mají krásné last hity od Hansa. Jako jediný, čeho se bojím, tak je Bin sidelane. Tady. A Tyr musí získat first turretu. Byli tady cross mapují dobře. My bereme draka, oni se zabijí prostě Yasuo, no. Yasuo nemá flash? Nemá, no. OK, Mickey tu je. Broken Brave. You are crazy, nice. Ale oni vemou first turret, co? Ne, Ezreal vzal first turret, nice! Nice, oni to, Bibi to zahrál. Oni chaseovali Bibiho a místo toho nevzali first turretu. A teďka Ezreal má 1200 goldů. To je velká chyba, že byli chaseovali Broken Blade. Dali Knightovi cancel, kamo tady mi ruší tempo, tempo play. A teď může Syla vzít turetu na tom botu. Musí tam Nar na portu, jestli to sivnu. Ne, to asi to veme. To je low map. Ale tyjo, tady fakt huge, že Ezreal vzal first turetu. Protože oni měli vzít first turetu, ale nějak chaseovali Broken Blade, tak to nestihli. No ale kde byla enemy botlinka, že to vzal, to byli v bázi? No. Ještě mají Heralda. Mají tady to úplně stompujou. A Raka nemá účko. Niko má účko, Zin nemá účko. Nar mám dobrou formu, to nemůžu toho Heralda podle mě, tak easy. Oni to zkoušeli, jestli jim to nechají byli se ne. Měli půlnout dál, aby to resetli, takhle jim to dali moc. Jo. Ty vole. No ale Hansema bude mít 2 itemy Power Spike, jeho čím by Giga OP. Jo, na 2 itemech úplně crazy, no. Je, v Hansema to vystumpuje tuhle hru, já to cítím. On ukáže. Vzhledem k tomu, že má kořeny z Vietnamu, ukáže. Ukáže. Kořeny z Vietnamu. Dívej, solo kill. Já bych to zabil. Getting that kill, getting that assist, and getting all these plates has been really beneficial for him. Now G2 set their sights on the top side of the map, but BLG is here to respond. Win well to stop in for pushing anything else. Stolen Vej, dá to posral, Jun nemá flash? Má flash, ale neflashnul. Ten jde taky. Proč neflashuje? Nemá. On flashnul už. Aha, co flashnul? Ty vole, let's go! Tady to je 1-1, pánové, tady to je 1v1. Jsem si myslel, že počká, aby vystoupil, než přejetí do zdi. Aha. Ale I guess zabili Zina díky tomu, Tady ten draft je pro ně good, oni prostě můžou fightit všechno, no, to potřebujou. Je prostě perma skill check, aby displays tak vyhraje. This is a team who have team fought out a bigger gold leads in most of their impressive games. Ale sleduj ten Zin a on bude mít flash, já nevím, kde flashnul ten Zin. Si zlomil ruce. Nevím, taky kde flashnul, no. Kde flashne? Teď může flashnout Skarner ult. On flashnul na místě na Skarner ult.
The damage Jaj. is too strong. Oj, and oj, G2 šum, are able to vejde- get 2 vejde kills in po Kámo, ten týhle. cápek se tam dívá jak na nějaký horor, ne ten Romain. Jep, to je horor. Mechanics have been clean. Caps, I believe, the first hostile takeover. Nebo gets the thriller. ult into the wall to interrupt Bibi, let's any of go, the hostile guys! takeover, buffers that input. Same Včera, thing with kámo, Use Bin byl na Gone záchodě 15 absorbs minut, most protože of that sežral duration kebab. using the To mě jedy lejnutý in-house a má bříško nespokojené dneska. Now we're getting into a situation where Broken Blade Kdo Bin? is Jo, Bin. in a side lane. Si dal kebab a prostě normálně ho tam ten německý Turek, on se na něj podíval a řekl, ty vole, tak ten zítra hraje proti mému Turkish brother BB, je? Tak tomu tam hodím nějaký kyanid, vole, a cápek. Dal mu ten poison, vole. And so G2 now have these multiple points of pressure, and now the story's reversed. BLG want to find these fights. I was going to say, we've completely swapped. And I think that one of the things about this Yasuo build, Aspoň ho použil na rozdíl od Mary ten flash. Ty vole. Caps, Kap 3000, jak to má 3000 životů s dvěma itemama, ten jump. Protože nehraje ID carry, useless roli. And our stats team just pinged us a huge congratulations for Caps as he was able to secure his 300th kill at Worlds. He's the 8th player to Já ti achieve pak this něco in Worlds pošlu na history. Discord, to musíš ukázat, kámo, na streamu. Dobře. The question is that going to be a consolation prize or an additional little something to celebrate? We'll have to find out as G2 set themselves up for the Dragon spawn. Jo! Big chunk though, big that Hansan was able to leverage that range advantage. Dobrý damage. Unlike game 1, 2 itemy. BLG knows 18 minuta nastakovaná Muramana. Force fight. Fight. Ale pořád můžou prohrát tuhle hru, je docela dobrá, do. Yasuo, Skarner, Rakan, Sylas. Ale tenhle Sylas je tank jak svině. 1.5 items completed for Knight, forced to go for a little bit of healing reduction Yeah, here. no. Cosmic Drive completed for Caps. Do you want a fun fact? Sure. Caps has more HP than anyone on BLG. He's at 2.9k HP with just these 2 items. All I'm saying is Do you wanna know bring another back fun cut fact? down. I'm saying bring back cut down. Yeah, do you want to know another Or fun Dominic's fact? passive, put it back on there. His W scales with Ty his missing. vole. Ty Bomba. vole. Ten Ezreal je tak I mean, it could be a feedlej do situation. piči. Jep, Ezra, Hold on is monstrum. on, has been caught out. They're trying to layer On the flash, CC on. to je konec. Holding on to the ultimate, but will be forced to burn the flash. No a co udělají? Já bych Tak rádi můžou forcnul konec Barona. BLG. I was Rádi thought bych the Caps forcnul tried to Barona steal away díky the G2. Renata ultimate there, but he decided against it. Střelil bych to tam Throws, it doesn't prostě. do damage. Now, the other scary thing for BLG is Potřebuji 2 itemy podle mě we've na already Yasuovi. talked about how this Yasuo pick is a problem. Třeba teď je action, teď ho koupí. But Baron adds another Stridebreaker, pojď, complication. spavni se tam. Because Jo. I think Yike and Jo. Broken Blade can duo Baron, especially with Win War, which means that there's always that possibility that G2 can just keep their Ezreal mid Jak lane, jako they can duo, put Sylas normálně in the vezmeš side lane, kontrolu and vizi v quietly get topsidě, the No boost jasný. there. počkáš než This duo on your support screen nemůže could just be recallnout. taking that objective. And I think one of the big things we talked about when Perma, oni můžou teď Elk Perma did hrát pick v the topsidě, Zaya with, hey, it has Renatu so much forcenout, safety aby in this neměla side, žádné right? One vardy. thing it's always Kolik going mají to pink lose vard? out to an Ezreal is mid-prio. Ezreal's queuing Teď that je wave legit ten before angle, Zaya jak can kdo to even tak warm hrál? up, ulting Že that wave Perma before baitili Zaya na can get in the Shora? area. Rogue to dělali většinou. Ne, teď na Worlds to někdo dělal na Worlds? perfekt proti nějakému týmu, no, že Perma baitili support neměl vardy, oni Perma začínali toho na Shora a pak ho prostě už začali a enemy team spanikařil. Si nepamatuju už. Jsem starý. To nevadí. Ale tohle je perfektní pozice. Mickey really needs to be careful, A though. Mickey He's taky been nemá caught out vardy a do few prdele. times in this series. Admittedly, he's only at Tak ví. 1 death so far, but he is sitting on a ward once again. Notice though, Teď by měl Sylas jít pushnout bot, Rakan se vrátí do topside, zavardí, vezmou vizi a budou tam prostě Perma holdit. this is a statement that I've missed saying so far in the last 2 games for him. But yeah, it really has just been him in a side lane for so much of G2's Proč je BLG success no? this year. Actually, He's Nico je doing it docela on OP, ale do Sia, těchhle he's doing situací, it že on může Jone Perma here face at checkovat. Worlds. He does it on as many champions Jo as no. he can. A mají And, hodně he is dobře continuing to get zavarděno, strong. hej. He nearly has a Hodně 2 dobře. level lead, well, he's got a full level lead, I Mine. should say, over Knight. And he's got a 1k gold lead as well. He hasn't Ale měli bought bychom any něco boots force, yet. máme I teďka imagine fakt jako Bertrand dobré with the itemy jak direction svině. he 2 goes itemy Jungle, Skarn, Serax. to wait Ten je and see nesmrtelný. as the pressure really Top starts lane to 2 mount for itemy. BLG. They find themselves at such a significant 100% musí deficit. něco They're forsovat. now looking for G2 to make mistakes, which they've made. In this position before, 100%. they've overforced Barons, they have a tendency to get caught out. Já as bych we can právě see řekl, že this bychom year's World měli Championship. jako forsovat. So they need to really lock in now and try to equalize this series if they want to keep their world's dream alive. And G2 have the tools
Dobrá ping warda. No tady ty dvě vardy jsou annoying, protože vidíš, že ten Ezreal tam není, že jo? O? O? Teď Fajn. mid pro. Škoda. Mid pro a všechno vyzím vzít. Dobrý. Ale na to má hrozně moc vard pořád, jak to tam zavardil, on to dvakrát hned zavardil a resetnul instantně, aby měl vardy. Hraje to mega dobře, no. Hraje dobře. Ani neberou jungle campy, to je blbý. Aspoň ty jungle campy bychom měli brát. No, teď je angle, Yep. To one-shotujem. One-shotu, no, ale musí ternout. Renat by měl one-shot, nemá ultinut, legit Rakan ultne a je one-shot. Jep. Týpek, já bych tam skočil. Tady bych skočil normálně s Ezrealem, no. Jep. Jo, ty pičo, co? Cože, jak je Co? To co? To ani nebylo vidět! Kamo, co? Ty pičo, tak to je stompíček. Stompík, Vajc. A Broken Blade je možná dead? Bin? Okay. Hej, ale jak tam skarner za ulti, to nebylo ani vidět. Nebylo, no, to bylo. To čo bolo? To je high ground, low ground, kámo. Sleduj. From over the wall, he's able to catch the bottom lane of BLG. That's gonna be tak to bylo ty vole, OP jak svině ten skarner. Dávali lane swap v téhle hře, nebo ne? Nevím. Ne, nedávali? Podle mě? Vole. Ne, dávali. Ne, nedávali. Ale pak na grubých hráli tak zajímavě. Kámo, já chci vidět tu ult, to ani není vidět, ne? Já jsem to ani neviděl. To není vidět! Nejde vidět, to je bugnutý. Kámo, to je bugnutý! Pauzoval bych hru, okamžitě bych pauzoval hru. High ground, low ground, vole, pičovinka. Kámo, ty si prohrávají tady, protože je bug. Ale dobrý pro nás. Jo. The stolen ultimate from Caps. He has the arm guard as well. Broken Blade kind of finds himself isolated on 1v1 against Bin, where Bin is able to punish him, but then Hansama comes in for the cleanup. And then Knight's forced to flash away. Baron secured. Let's go! Europe! Smiles and relief on the face of the G2 coaching staff. Eyes were about to come out of his head. Let's go G2! They're looking at Let's go G2! bring us to 1-1. But this was the G2 that Europe was waiting Vyhraje for. už Yasuo, měl by být, jo, vyhrává. And they are delivering. This is what they need, right? A team that Jak looks je so out tanky of ten sorts. Yasuo, ty vole. Já nevím, kámo, Vypadá, když na pětka životů. Stridebreaker legit musí dostat nerf. No všichni mají tolik životů, i Ezreal má prostě 3k životů tady skoro. Jo. Protože má prostě Speed of Sojourn. A Trinity Právě Force. pro Speed of Sojourn je To je crazy. ještě beatný. Ale očividně to je meta teď na Worlds, kámo. Kalista s 2 tank itemama, stejně jak dáváš damage. Yep. A Bib jede. Tam přežije. Dodge? Nebo? Ne, nepřežije. Ale měl to otočit s ultimátkou reálně, v ten moment, kdy trefil to kvéčku. Si vezmu. Nemají waveu. Mají 4 gruby? Neberou. Hunt mělo mana. From L, because G2, 2 pressure points. The call for a fight, the pings on the way. BLG ready. 3 members isolated. TP flank. Oj, Bin, počkej. A minigrad? Ok, ale oni Ty cancel vole, ale ten ho mlátí. Skarner je mrtvý. Ale Bin je tu good. Žun to naintil. Ok, ale Bin má Megu za chvíli. Má Megu, Actually, no. Bin, do prdele, Bin, ne. Just continuing to step forward. Neměl ult ještě Bin, to bylo jediný štěstí. Getting that initial pick on the top side of the map, keeping their bottom inhibitor tower alive. Ne, počkej. Elk? Ty vole, Elk tady je hodně, jako ty vole, vole. Kamo Elk? Elk, ty vole. Ojojoj. Cápek to cítí, že jo, má ult. Takhle poznáš dobrou zaju. Yep. Ultimately a wasted TP. Mě. That's going to be crucial. Mě. It's now much Mě harder v primu. for you to play across the entire map, as we've seen so much from what they've been doing. BLG slow the bleeding just a little bit.
They do a good job of finding that initial pick on the top side of the map to then make this great TP flank play. Those crucial wards on the bottom Tyhle, side to of už the je map 10 to hodin enable them pomalu to a find ještě that se hraje jedna collapse. BO3, jo? Getting that kill No. onto Yike and finding an opportunity to No stay jo, alive je in this game. 6:30 teda You jako. mentioned it before, Drake. Nevím, jestli tam jako na východě máte prostě o x hodin víc, ale... Those good fights and finding ways back into the game. And G2 can't afford to be caught off by that. They know they're stronger right now. And they have to try and leverage their strengths. 2 minutes until both objectives. I mean, it's a 3-item Xayah. Elk in the right position, targets lined up. G2, if they overcommit, they overgroup. The angle's there for BLG. Ty vole, despite Hansa the má gold snipe. deficit. Snipuje celkem. Hansa and G2 are playing without fear. Teď OK, to je insane tady. Elk to sidestepnul. Comes in from on, holding on to the hostile takeover. Well, Ne, musíš říct 7 Mickey X, seconds. já, Mickey X misnul a ty Elk You get the sidestepnul. heal out Yeah, at the yeah, very yeah. least. Different. Broken Blade Difference, the difference. Cap still in the side lane. Q3 from Yasuo, only gonna connect under the clone. Já flamím a ty chválíš. Dive. Normálně bych to divenul. Grubs in the mid lane, I think. Maybe the Ezreal wants to. A proto by 100 Thieves prohráli tady. Ale já furt kašlu tak hnusně úplně. Jak kdybych si měl vykašlat, vole, půlku plíce prostě. A to ani nevapuješ, no, třeba bys měl začít, to ti pomůže, No, jo, to jo. pročistit The collapse plíce. from G2 as well. Mají to je solo kill angle, ne? Tady. Jo, pro Oh kapse. my god, to je goat, ty vole. Kaps je goat, kámo. No, Kaps to goat. Ale ten Minignár je silnější než ten Megagnár, to je ironie. Oh shit. Oh shit. Kámo. It's a bit of a scary situation as Caps kept missing that E, but it doesn't matter. Mickey there to support, they're able to find the pick and now they're on the offensive once more. No, tahle hra má 30 minut, tak Soul a crazy. minute away. Jsem čekal, Bin no, will to be je up in jako, time for those přijde, že to byla ještě objectives. delší ta hra. But what damage can G2 do in this window? Ale aspoň mají G tu kontrolu. Pushing out on their side waves, BLG trying to group, get a bit more control. You can see their vision being laid down, trying to find an angle to make sure that they can contest. Don't want to give up that Ocean Skoč tam, Soul. hop. Bin now at the wit's end makes that 1v1 that much easier. Yo. They don't even want to wait for the objective. Elk forced to go into the air. The flashback is clean, but the window stops the feathers from being pulled through. Počkej, But he holds nice. for a moment, but it's Yasuo. Yasuo. In the midst of everything. Okay. Ale nemám involu, teď nemám involu. Ne, to free. Jo, to je end, Jo. by the way. Ty vole, BBI Caps, to good. Ale netrefí absolutně nic ten Caps, je to jedno. Vůbec nevadí, je to 1-1. Je to 1-1, boys, je to 1-1. Ty vole, let's go. Uvidíme, co bude draftíček, ale potřebujeme permafighti. A čampy jako Silas Yasuo nám strašně sedí tu G2. Dobrý comeback po té první hře. Ta první hra vypadala hrozně teda jako. Nice. Teď budou biče v backstage. Jo, teď je pohrozí social kreditama a byli dají na vedení. Stěžují mu práci takový lidi jako City, no. Prostě dokud máš 45 teploty. Kámo, to nemůžeš tak kašlat, to už přehráváš, vole. Ne, kámo, teď jsem se normálně zadusil. Ale víš, prostě já kašlu, jak kdybych měl, kámo, fakt hlen na plicích, ale nevykašlávám to. To ti vyletí kus plíce za chvíli, ty vole. No, jako jo, no. Tam si teda zavolám, no. Haha, BLG forced to ban the Yone away. G2 should respond. They have to get rid of the Aurora now. They don't have much of a choice. Ale mám jít k obvoďákovi nebo rovnou na plicní? Zápal plic bych měl teplotu, ne? Tak počkej, oni zabanovali Jaxe a hry oni zabanovali Yone na blue side byli. Wow. OK, to je dobré. Scanner je blbý, to Scanner je monster OP. Ale ten Jax ban je aspoň dobrý. Obvoďákos a pak ti dá doporučení na plicní, OK. If melee skirmishes are the name of the game for G2, maybe Sejuani is the answer. Brand has been let through a bunch, maybe they put him back on AP junglers. He's thinking about the Xin for himself. Mně sere, jak je to tady, že vždycky musíš k obvoďákovi a pak teprve můžeš na další oddělení, to je hrozně useless. V LA jsem si prostě vygooglil doktora a šel jsem rovnou k tomu, na plicní jsem rovnou šel, nepotřeboval jsem nějaký doporučení. Normálně jsem si rovnou zavolal tam a domluvil si to tam, víš jak. Okay, sorry.
Can't forget the fundamentals. Zin, Brand. Super Co? crazy. The stakes are To insane. je Haver, no. Can't lose ourselves in the chaos yet. We get in the game, it's a different story. But for now, okay, Renekton. Double AD topside. Renekton, Zin, to se mi moc nelíbí, kámo. To se mi jako moc nelíbí. Skarner bude nesmrtelný do tady těch dvou. Ty vole, Skarner, Rumble, a teď mi ještě řekni, že piknou Real a já odcházím. Do piči! Ale šiser na to, kámo, Evropa už měla svoje roky. Svoje roky slávy. Už jsme tady, aby jsme získali nějaké ty peníze. No nic, borci. Barák na Billy. Co to je za draft? Vyhodit Dylana Falco, co to je Zin, Renekton 1-2 do Skarnera. Jebe mu, aspoň, že tam je Kalista, díky bohu, ta Kalista. Kalista to tady zachraňuje trochu. Ty budeš po těchhle vodot pěkně v prdeli, kámo. Plíce v prdeli, noha v hovně, kámo, jednonohej. Ruka ti upadne, ještě dostaneš mrtvičku, ty vole, z těch draftu. Jo. Začnou ti vypadat vlasy. Jo. Kalista to tady trochu zachraňuje, ale zabanovali Renatu, no. Co budou dělat, kurva? Alistar. Reálně. Co tady piknou na midlane, aby to zachránili? Oriana nebude mít dostatek damage. Tarik! Možná zachráněno. OK. Kalista, Tarik, goated. Proti Aziatům reálně, Karzi, až budeš návalit příští rok, hrajte čampy, co oni proti ním nehrajou. Spojej se na FlyQuest. Ty hrajou jenom čampy, co prostě nehrajou, a Aziati jsou úplně ztracení. To nebo, jako my se na Worlds nedostaneme, ale řeknu to třeba Márovi, nebo Zaya Real, to je bad botlane. Mega bad. Silas taky je takovej sus, to nevím. Blind Silas. Co veme Capsito? Ezreal je lepší tady, no, ale furt je to bad linka, Kalista Tarik vyhraje. Tady to... Kamarikši, příští Worlds by měly být v Číně, myslím, ne? Nebyly? Mám pocit, že mají být buď v Číně, no, možná v Číně, actually, no. Předtím byli v Americe, a pak budou v Americe a pak v Koreji zase, nebo jak tak, no. No v Americe to bylo 2022, 2023 Korea, jo, tak teď... 2024 Evropa, a ty by měla být Čína. No, mám pěkné ory, to bude asi jasný, no. No nic, tak to tryhard, jedem do... Rise! Jo. Rise má vůbec damage, ten champ? No, on je jediný AP, jako jediný AP docela řeže, podle mě. He uses to get that mid prio and then roam to those sides. Quick utilization of the ultimate. G2 domestically were big fans of nevím, jako ten Tarik to trošku zachránil s tou Kalistou, ale ty vole, nevím. Rise, Renekton, Zin. Rise je good, Silas, hrál jsem to dnes, Ondra 3, 4, 5, 6. Já se bojím toho Skarner, Rel, však mají Vombo, Rel, Rumble, Ezreal ult, Skarner ult. To čoty, to je jebe. Kalista se nějak musí feednout. Ale mají mega dobrou botlane, jako Kalista Tarik je silná jak svině a Ezreal Rel je taková docela useless. Tarkle can definitely be good. Renekton ultimate, Zinja ultimate, they all have their placements, but they're likely not going to be game defining in the same way that Caps had options in the previous Tarik scaleuje jak Magor. Jako support Tarik scaleuje hrozně dobře. Myslím, že G2 vyhrajou, kam jdu to napsat na Twitter rychle. OK. G2 hard stomp. Hard stomp. A ticket to Paris in the quarterfinals for the other.
G2 and BLG takes the stage crowd here in the Berlin studio. Live with the sounds of G2 chants, but this time you're right, Shun back. Rychle tweet, ať mám aspoň 20 lajků a jdem, vole. No longer on 20. Nada duty. Yes, it's so good in the lane. Jayo's coming out as well. BLG fans not going to go quietly here. Yeah, it's pretty divided in the studio between BLG and G2 fans. Obviously with a small advantage to the home crowd. But my goodness. Oh, but look at Caps, BLG. It's crazy to think how merciless this format is. Two of the champions. Let's go G2. A jo, what's up, Tarik? Let's go. Oh! Oh! Level on Whites. Whiteovačka level 1. Okay, I said Oh, blood yeah, man, oh, but it's yeah. expected to start at level 1. Here we are, a bit of a fist fight. Looks like we're not going to get a swap. Looks like standard lane matchups. Bin wants to be able to bully out Broken Blade. The timing is good as well. They're going to force the pot out from Mickey. So a health advantage in favor of the bot lane for BLG. Looks like no steal, no invade, nothing too crazy, just a bit of information. Kámo, to je perfektní den. G2 vyhrál proti BLG a Damon prohráli, nemusím do Paříže. Insane. Uvidíte. A sakra, prvníkový dost trefené. Boom plating To je mental edge okamžitě. Yep. See there when Rel is demounted, she has a slight range advantage over the Taric, which allows on to get the first auto off. But this is a tense matchup because in the all-in, Rel has so much more CC. But obviously Taric with a lot Tak jednomyslnutý, teď jestli mysne ještě druhý, tak to bude mental edge back. Mental badger. Badger. Mýval. Kámo, kap si to! Okay. Ježiš, G2 jsou tak hrozně head, to je crazy. Sorry, we've been using exclusively like really melodramatic adjectives for like the entire lead up into this game because obviously there's a lot of tense and hype. So when you said annoying, I was just very thrown off. Ondra měl pravdu, Raj se velice dobře do Silasa. Jep, Ondra měl pravdu, no. Ojojoj, a na botu prokopíte na Hansamu. Ty vole, tady to vypadá. A Kalista tady je dobrá linka do Ezreala, tady co se tam děje? No, jako jo, ale oni neměli kontrolu level 1 v buši, jo. Nemohli tradit z bushu. Tady kdokoliv má kontrolu... Jo, ono to není jako jednoznačně pro Kalistu vyhraný, no. Protože Ezreal mega OP level 1. Tak 60-40 bych řekl pro Kalistu Tarika. A on bude teďka healovat Tarik, kam ale on trefuje každý kvéčko na tu Kalistu. Jo, tak jdeme domů nakonec. Ne, dobrý. Tarik vyhealuje, neboj. Level 3, a little bit better. But now junglers are making their way to bot lane. Jun has completed his full clear. Okay, kvédomí jsou. Yike is looking to do the same. Jun with a little bit of a faster one. It's going to be shadowing the bot lane as information is starting Bin Rumble, to jsme ještě neviděli, ne? Ale jako tyhle ten Rel, Rumble, Skarner ults. Ezreal do toho, aby to vykombili. To je nebezpečný. And instead will be making his way towards the top camp, but Mickey saying, I don't need to back just yet. I'm going to be working with my jungler, maybe providing some cover for Caps, knowing that he's prone to a gank right now. We'll have to see what the Taric initial item choice is. Obviously, you kind of want access to a tier Oni nespotli to Vardu, actually, to mohlo být dobrý tady proti. Tady je to dobré. Jep. A Skarner má flash? Má flash. Mám, ale musí ho použít to, ne? Ne, nemusí. Jo! Honestly, I'm shocked that BLG tried to force that. They must have assumed that Mickey had gone back to base. Neviděli Mickeyho, no, to bylo dobré. Jo, počkej, co? Ty vole, to jsou prasata, kámo, skurvený byli. Jsou hovada, kámo, oni prohrajou fight a okamžitě se forsují anyway další. To málo kdo dělá toto. And so Shun this time reads the play well, knowing that Yike wants to get that top grab and is able to find a punish. Ends up just being a 1-for-1. The unfortunate news for BLG is furt je to frýznutý. Ideally would have given that to Nah, bro, tohle vypadá mega bad. Dobré. No flash. Knight ready to push this wave in. The problem is Mickey doesn't have the mana to help provide safety now for the mid lane, but Yike makes his way towards top. Look at Broken Blade. Mohl by být dead?
Tady se nastakuje. Jedet. Bude mít rage. Jo, jedet, 100%. A tohle se mi líbí, jak perma se fajtí všude. To je dobrý pro G2A. Yep, a to nekončí, to teprve začíná. Teprve začíná, no. Level 6 to bude moshpit. G2 with 2 on the board. Mickey back to mid, providing that support for Caps. And look at the swap coming through from Hansama, getting ready for the grub spawning soon. But on and Shunner here. G2 can't afford to get overconfident in the mid lane. We'll spot out the bit of vision. A tady BB catchne bot, týpne zpátky s 6 na top. Aha. To měli být grabíci pěkně. Cap stacking that tier already, of course, Rise. Herrin, nehraj to Frozen Liberty, come on, Herrin je závislý úplně. To je jak Lost Ark, ten hrál taky perma. Caps is kind of bleeding a lot of XP because the amount of time he's having to spend sharing it with other people. But that Nechápu, jak někdo může hrát něco jiného než LoLko. Same. Ne, já to chápu. Ale ty to chápeš taky moc dobře. To je cap. Nemáš škoda, že Kalista nemáš 6, no. Jsem myslel, že budou jejich. Kdyby Kalista měla 6, jak jo, hej. No já si myslím, že mohli fightit tak, oni kdyby chtěli, tak mohli forcenout 4v5. Jako jo, mohli. Ale hlavně taky typy měli od Renektona. Aha. Takže mohli, no. Kdo líp scaluje, tady je to jedno v tuhle hru. Tady nebude scaling podle mě v téhle hře. Tady prostě v midgameu bude full whites fight a ten, kdo ho vyhraje, tak vyhrál. So we got Hans also taking over to level 6. Bin with his ultimate online hasn't really found a good chance to use it yet. Ale jinak bych řekl, že jestli se budeme bavit o scalingu, jak bych řekl, že bych fakt řekl, že to je skoro even. Že prostě who's gonna play better. Tarik to jo, ale máš zase Sila si může vzít Tarik ultimátku. Sice to není tak broken, protože tam nemá ten double ult, ale... Asi je to actually OK. Pokud něco... To bude sranda, až budou všichni v Tarik ultině, nikdo se bude dávat damage. Má Tarik ult, no. Zkouší to. Ečko chce forward a Q, ano. Povedla se mu to. Also, Bully, Bin gonna drop the ultimate in the top wave to make sure he can catch this wave. While Broken Blade does have to be careful not to step too far forward. Leading that wave further out, further away from the tower, stops any potential dive coming in from the side of BLG. No. But this is what the fans want, right? A very even early game, no one with a clear advantage either side. The gold down the middle is really not much of a discrepancy. No, když to zapnul Herrin, tak to myška to zapne. These first items come through, both sides looking for it. Tak jak jsme na tom expama, Wait, BB by mohl být ve šlamastice. Ne, ten je straight up dead, hej? Nemá flash? Ne, dočnu to? Ne, je straight up dead, hej? Tady záleží, kdo to veme. Skarner? No ono zrovna Skarner je good skillama, ty vole. Zase bude mít prostě, když Skarner má tak ten early hardstyle, tak je to huge, má strašný damage. Že Rajit prostě dá 2 autotek Quečko a jsi vole na půl HP. To je crazy. But the bad news for G2 is that they gave a kill over, and giving it over to Shun. No ale Caps neví, jak to hrát to Rise, moc je tady event se Silasem, já si myslím, že ten Ondra z chatu. No ono, to je bait ten Rise do Silase, hej? Já vím. To byla tady narážka na to byla narážka na pana Ondra. No, vidíš. Ještě mluvíš tak zpomalě, no jo, vidíš. Já tady přemýšlím, jak G2 chce vyhrát tuhle hru totiž. Nemusíš nad tím přemýšlet, to není v tvojich rukách. No jako ano.
Ale je to dobrý mental focus, víš, jako mental practice pro tu. Ano, já to vidím celé jasně. Jo? Je to Hansa má 2 itemy. No Han se musí feednout, no. Easy win. Back, front to back, boom. Protože mají rela, ne třeba něco useless jako Alistar. Jo no. Tohle je docela bad, hej. Tohle je docela bad. Grabíci se tady spavnou. Oni budou A oni perma prežrovat, aby nemuseli ano. jít po graby. Jo, prešou botlane a oni musí answerovat a ztrácí top lane a ztrácí botlane. Ježišmarja, ty vole. Pane bože. Měli prostě flipnout a jít pro graby. A fight do topu, nebo jak to. Než pobíhat ze strany na stranu. Jo no, hraju si s něma ty vole hrozně. A je to. On týpuje tady. Yep. A mají 4 gruby a berou prostě full turret. Yep. A Rumble má ultinu, že jo, pro další wave, takže... Jaj, tohle je kurva bad. Dostali out makro. No, dostali hodně out makro, potahali si je hodně. Teď prostě reálně 3 killy získali. Kámo, ale tu first turretu musí nerfnout, to je tak broken. Že to dá prostě 700 goldů, ta first turret. To není normální. Není to vůbec normální. Ale já si nestěžuju, jako v solo queue je to OK, protože vždycky tu first turretu získám já, protože jsem god gamer. V Emeraldu, no. Jo, no. Ale v Diamond 3, jo, takže bacha. Jo, sorry. Get your facts straight, motherfucker. We'll see if they actually complete an item in time. Thundered Sky is there. Caps. Mně se točí hlava, to je ale den. Tolik her. No bere to soustředění. Jak budeš hrát solo po tomhle? Jo. Ale potom ještě ty vole FlyQuest TL, chápeš? To je crazy Chápu a dneska. přeju ti hodně štěstí, na to čumět nebudu. Dík. And even get a grub for themselves. No. So well played by BLG. Yeah, good discipline from BLG. I think it's a situation where G2 are clearly fishing, hoping that Rise creative angle. Rise finding the angle. Bin now in trouble. Yike going over the wall. The Dazzle not going to connect with the knock. Má flash, ale nepřežije. Nowhere to go. Side lane pick. Bin cannot get close Okay. enough to the wall. The flash to safety. G2 find one in the side lane, but BLG looking to respond in the mid. They commit very heavily to getting that kill on the bin, and it will pay off. Dazzle going to hit. Aftershock there for Mickey. Yeah, I don't think Want they to can really overcommit. force this fight though. Kalista Ezreal má Triforce teď, Hans má ještě nemá I item. don't think you'll be able to get much here. Renekton gonna go catch the bot wave as Knight finding Herald himself za 30. more time in the side lane on bot. Ten Herald Got nic match neudělá, kills ale. now on the top side. Cosmic Drive likely gonna be the second item for Knight. Yeah, okay, so it's a small kill advantage for G2. The gold is only 500 apart, and honestly, if you kind of ignore the support difference, the only real advantage that we're seeing is Elk with a completed item over Kalista. Herald going to be spawning in 10 seconds. If Hans can get Let's go G2! it would be a Let's go G2 could G2! consider fighting, but it might be right what you said that with the Hodně Arcane goldu na Real useless. Ani ne, čeče, hej. He is finally back. Real je pak nesmrtelná docela. But the objective's already started. I think you're right. It's a situation where that minor difference of 2 or 300 gold doesn't seem like a lot, but when it's the difference of completing an item. Byl 85, chvilku to trvá, no. Řekl bych, že 2 týdny než to posílají, to neposílají po jednom. No. As you so well highlighted, Vedi, only one of those little blue graphs matters, but the elk one, always a bit concerning. It's building up into a game that's going to come down to team fights, Dracos. Right now, BLG, I would say getting the better of G2 when it comes to the macro department. But in the mid game, BLG is not going to hesitate to fight you around these neutrals. Neusínej, Maty, neusínej. Je to these nuda. champions that thrive in those Já chci vidět moshpit. Moshpitek? Fight do krve. And
o život. Chci vidět, jak oba týmy bojují o přežití na Worlds, na tomto prestižním turnaji. Se potí. G2's engage is very reliant on Xin Zhao ulti, maybe combined with the Taric ulti. Yeah, Kalista as well, but you highlighted it, right? It's not nearly as simple or as straightforward. Requires a little bit of a bigger commitment than what BLG have to bring, and also BLG again. Ezreal range advantage. No jenom jako druhý trank, no tohle bude docela dlouhá hra možná actually. 17. minuta, bude druhý drak pro všechny. Ale zase nevím, furt to vidím tak, že jak budou 2-3 itemy, tak prostě někdo vyhraje fight, acene to a dá barona a čus. A? Dobrý timing. Hráli OP prostě, buffer než CC. Je to monster broken jump. Zase to trvalo 60 let to pochopit těm lidem na Worlds. Rumble to z outskillne toho Renekton za chvíli. Reálně tak další 2 levely a outskillne ho. Možná 3. Grouped around this top side, maybe hoping to find a pick. Not really a lot to play for on the map right now. Dragon set up the next big pick. He's able to find a good ulti. To je jedno, je to tady. Also allows him to contest the wave. OK, tak není to jedno. Počkej, oni ho můžou zabít tady. Oh shit. On to dodgenul, mysnul všechno. Ale? Kalista ult, ten je dead, ten je dead. Počkej, jak ho zabil, Ezreal zabil. Tohle bad. Tohle bad. On nedal ult. Pane bože. Renekton. Kurva. OK, ale Sylas umřel taky, Dobrý, 3 za 3. Kalista získala killy. Jo, Kalista se musí feednout tuhle hru. Rád Ezreal už má 2 itemy teda. No, Muramonu bude taky za chvíli. Tady ty vole, rád, že to mysnul. Kdyby to nemysnul, tak je straight up dead. A Ezreal to taky mysnul. Hej, oni ho mohli reálně zabít a oni utíkají, oni neví, jak funguje Taric. Oni tam měli prostě 2 vteřiny ho zabít, ale oni utíkají oba dva. Jak Skarner, tak Ezreal. A neměl flash. Skarnera zabije, Kalista nezabije. Kámo, ten Romain, ty oči, jak kdyby hrál hororovej, prostě hororovku. Druhý drak je relevant. Ryze veme top turetu. Caps bude docela dost ahead teďka. 700 goldů. Mid tureta gone. Nemají flashe byli vůbec, nemají flashe. A BB mají, a G2 mají. Tady to trošku inti, ne? Inti. But bear in mind, it is 2 out of towers for 1. The fact that BLG have secured that mid tower as well gives them that much more agency over the enemy side of the map, and they got the dragon too. Close. Should be fine in this situation, but it seems that G2 are willing to take these skirmishes. Overload na botlane. Ryze zaultí toho Sylase možná. A tam je on to respektí ten Knight. Ale můžu ho divenout s Ryzem, ne? Jep, tady taky havruje. Nemají týpy na Rumblovi. Jo, on to respektí hajzl. Čmuchá toho Ryzita, no. A tohle je dobrý overload. Kdyby se to povedlo, tak by to bylo hodně huge. Caps je gigastrong, ale. Jo. Počkej, ale tady co dělá? Co dělá? OK.
Ale... OK, Caps je bůh. Caps je bůh. Oh. Tak není. Tak není. On grilluje, to je v piči, tohle vypadá bad. Ne, to vypadá bad. Dobrý. Tohle vypadá bad. Ale co tam, proč tam píloval, ty vole? Byl koky, feeloval to. Feeloval to, no. No, teď se feednuli Rumble, hej. Kdyby aspoň flashnul tu Skarneru, tak by možná něco... Hej, ale viděl jsi, jak to position, no, on to nemohl flashnout, podle mě. On do strany, podle mě. Do strany? Kouknem. On to tam dal mega dobře, ten Skarner, že to tak jako prediktoval. Yep. Has to immediately back away as the mid lane tier 1 will fall. It's still so close, Dracos. Both teams within 500 gold of one another. Ty vole, tohle je banger. Similar across the board. Ezreal though spiking hard with the Teďka máme problém s Ezrealem, ale Kalista taky není špatný, není na tom špatně. Kalista reálně potřebujeme 4 itemy na Kalista, my potřebujeme Terminus Jackshaw. Hej, reálně, actually? Vincent, ne? Vincent, Jackshaw, Randuin. Ne, Randuin's not needed. Ne, prostě Vincent, Magic Resist. Ani Jackshaw nepotřebuje. Já bych postavil 4. item Vincent tady tu hru. Check Magic damage všude. I když... Terminus Vincent, Jackshaw bych šel. No, taky. Caps is now 2 levels up on Knight, by the way. I mean, it's still about a level and a half, but Já si myslím, že Vincent by mohl být dobrý jako 3. item v téhle hře. Jo, mohl by, no. To si děláš prdel. Martinský čávo, díky za kilečko. Vítej v točce, bráško. Vítej. Vítej v točce. Dej si čáru, co máš v kapse, ať podpoříš G2 kapse. Dej si čáru, co máš v kapse a... Dobrý, no. Jste zase jako... Kde? Vyčmuchali. No Rumble je problém, ale on ještě jede ten Riftmaker build, takže je tank jak svině. Tohle je dobrý Rumble build. Proti melee champům. Jo. And I think right now, if you're G2, you can see you're losing out in mid lane priority, the range advantage that Ezreal has, the ulti he can use to just ensure that you're always getting those waves in first, is slowly choking out the map. Yes, Caps isolated and To je kurva. Makona, díky za 8. control from BLG is absolute. Yike. Jak 2 itemy, Skarner bude mít 2 itemy. Question is, can they really start the Baron at this stage of the game? Probably yes. With the Rumble on 2 items, he's going to do a lot. On má 25 stacků s tím Skarnerem? Má, no. To je dost, nebo? To je hodně, ne? Jo. Hodně, jeden auto, tak jeden prok. Jeden prok? Aha, jsem myslel jako, že... Ne, to je jeden prok, legit. Tak to je XD. LG dead? Straight up? Ne, Rumble Rel! To je winning. Ale Tarik ult. Počkej, má to taky. Tarik ult, ne, Tarik ult, on má taky Tarik ult. Pozor, Kalista ult, dobrá, Kalista dobrá. Grilluje, ta svině grilluje. G2, pome. Kurva, bacha na Elka. Proč tam jsou dvě kytky? Hej, tady to bylo dobré, Tady to Elk to naintil jak blázen. Elk je dead, no. Nice, tohle je huge. Tohle je huge. Tady Bin to tam měl rozběhnout a prostě potankovat. Tady to Elk úplně naintil. Tady je dobrá ultimátka, ale Tarik to poutí a Tarik Bin to strašně jako přestane. A to ne. Tohle možná je jejich, ne? To one-shotnou. Oni to one-shotnou. Actually, je, to one-shotnou. To je jejich. G2. Rumble one-shotnou, jak si nedat. Počkej. BB tu je. Pome, to je naše. Kurva, ten Rumble ult, ta Rumble ult. Pane bože.
To je tak close vždycky. To je prostě milimetr. Iba milimetr. Tady to je losing. Našel probili, kurva. Pane bože. Ty vole, ne. Já jsem si myslel, že to rushnou, ale oni to turnuli. Oni měli ignorovat podle mě Silese. A měli prostě rushnout Barona a pak jít do piče a třeba umřít 2 lidi. Protože měli staky na Kalistě a... Rumble one-shotnul Toxina. Jo, no Rumble dává až nějak moc velký damage. A to má ten tanky build a dává one-shoty, reálně tam dal takový damage. Jaký je damage? No, 19 000 Rumble, kámo. Ty vole. Vypadalo to tak dobře a pak Sinza oskočil na Rumbla. Hej, ale tady reálně si myslím, že to mohli rushnout prostě a ignorovat tedy. No tady hlavně Tarik měl flash, oni mohli turnout na to Rumbla, že jo? Jo. Je Tarik F-flash na Rumbla? Jo. Ale tady ta ult od toho Bina, to je insane ult. Dívej, jak to pogriluje. Je no, splitnul je. Vole. Scanner damage je taky huge. Ajajajajaj. Kámo, kolik jich tam je? Tam je celá familia. Tam je 40 trenérů v tom čínském týmu. Plus Vejs. Se pak podíváš na Fnatic, tam mají sotva 2 trenéry. Pak Čína 40 trenérů. No, ještě po vazbě. 3 itemy, Kalista AD, OK. Ale on jde devcap třetí. Devcap na Ryzeovi bude huge potom. Problém je Rumble Scar jsou problém. Jo, tady proč to neturnuje? Aj, tohle je strašně bad. Scanner, to je shit. Pane bože. A Kalista, Silas Kalistu ult na Skarnera. Pane bože, to je bouračka. Pane bože, to je inhib. Možná. Proč to overforceli? Ámo, Rumble je problém. A Ezreal hraje pěkně. Rumble dával stejný damage jak Ezreal a to Ezreal poukuje celou hru, kámo. Bin je too fucking good. Bin je disgusting animal. Tvoje translate nutný, kámo, co jsi teď řekl, dostaneš one shot. Dostanu one shot? Yep. Kalista jde Wits End, jo, oni mají strašně moc magic resistů, teda magic damage. No uvidíme, jestli Jackson nebo Wits End čtvrtý. Jo, jak může být Jackson, no. A myslím, že potřebuje Wits End. Jo. Tady se to stalo, oni tady ultí. Ty vole, bylo to close, jako legit to bylo close. Dobrý force. Kdyby byli o milimetr doleva, tak mají Rumbleho a Ezreala zabijou. Ty vole, tak tohle bylo close. Tohle bylo mega close. Moje Baron jdou fight je irrelevant. Baron je irrelevant. Tam fakt reálně stačil milimetr. A měli zabít jeho Rumbleho a Ezreala. Rumble ještě neměl zónu, teď má zónu, teď je to legit, prostě nevím jak chcou vyhrát teďka, protože Rumble prostě má zónu. Jako už má celou, ne jenom ten. Ne, jenom ten item, ale to je prostě máš teďka zónu a příští base máš taky zónu, jako nebo celý item, že jo. Aha. Ten item je tak broken na tomhle patchi, že ti to dá 120 AP. Kolik? 120 AP? Kolik to dává armor? 80? To je blbost, ne? By to dává tolik 50 armor? Okay. 120 armor, 120 AP. To by byla po piči, no. XD. 50 armor, 120 AP. Jo. Caps má devcap, takže má damage, ale problém je, že možná ho zabijou.
I když jako... BLG can just buy time. Baron respawns in about a minute and a half. Continue to control the top side of G2's jungle, push out these sideways. To je tak napínavý, že se dokonce rozjel. Říkám komentátor z tebe. No jasný. Broken Blade will take over to 16 soon. Oh, ty vole, tady je problém, ale to, že prostě... Tady je Bin je tu problém, Skander je tu problém, Ezreal hraje pěkně. Hrajou pěkně makro, mají to pohlídaný. Billy. Že to pod kontrolou pro Billy. Já. Jsme v prdeli lidi. Tady jedinej comeback je nějaká dobrá Tarik ultina. A ta Tarik ultina musí být v průběhu fightu, ne na začátku. No ale už ani ten Ryze nedává damage. No, nedává, no. Jsem si myslel, že bude dávat damage, ale moc nedává. Tady si setupnou krásně ty vole Barona a co udělá G2. BLG will be in the better map state. 25 seconds till the Baron. Vision continues to be denied on the side of G2. So much pressure now on G2, knowing that there's such a deficit. You can understand why they think that throwing that Hail Mary might be their only way out. Despite how good this series has been, it's elimination or ascension. There's no in-between. People will only remember the victor and the disappointment. Shun on the way in, good angle to start the fight. A dobrá okay. Dobrá tady ultimátka. Mega good. Blbá Kalista ult, blbá Kalista ult, blbá Kalista ult, blbá Kalista ult. Ale dívej, no až je dead. Ale Knight má Zin ultimátku. A Rumble to grilluje, počkej, ne, one shot. Pomé! Vejdou to jedno? Elk. Piči! Ne, to je kokot! Ještě zabije kapce, no. No, co jim udělal? Boss, okamžitě boss, script, check his PC, okamžitě, check his PC. Check his PC, yep. Ale legit scriptil, by the way. Tým Magore. It's a 3 for 3. Ty vole, to vypadalo skoro jak... Caps is alive, Bin is alive, Elk is alive. To byly, ty vole, to bylo insane, ale jako lidi. To byl insane fight, no. A proč pauzli? Se někdo posral u toho fightu, jak to bylo napínavý. There's more League of Legends coming. Hopefully we can get a replay of the last fight as well. Hopefully. I mean... Ale Bin tam dal strašně pozdě Rumble Zoniu špatně. Dal, ale bylo od Mikix, jako byl fakt insane, jak presnul tu ultinu. Jo, okamžitě, no. Prediktnul to, no. As of this moment, Broken Blade is alive, Caps is alive, Elk is alive, and Bin is alive. Jaký je kód na Actin? Freeze, hej, máte to vykřičník Actin, borci, si za to dejte. Přes odkaz to tam máte. Kliknete na odkaz a zadáte tam kód a podpoříte mě tím. Nice, swapli overlay. Mně se líbí, jak swapli ty overlay. Nevím vůbec proč. Ne, nevím, no. Mají tam víc PC na ty, oni tam mají víc PC na ty spectaty, víš? Že tam mají víc spectatů a podle toho PC asi overlay, no. Ty vole, Elk hrál fakt dobře a teď má QSS, což je blbý. Tady je to free Baron. Tady je to free Baron. Má tam Vicen, ta Kalista, hej? Ono se to nezdá, ale Kalista je teďka mega silná. Kalista je teďka mega silná a je to furt winnable. Kvůli tomu, že teďka Kalista má tolik magic resistů, že reálně nebude umírat. A ještě jak si dostaví Jack Shaw, tak ona outskillne Ezreala. Problém je, Renekton je komplet useless, Rumble je OP. Skarner je velice silný, Zin je úplně useless. A Ryze nevím, no, Ryze prostě, ty vole, přijde mi to, že to nedává damage. Hansama musí dát 1v9. QSS má, Clans má ready. Ale Rel je strašně tanky, jak je Rel 2000 goldů ahead, tak je hrozně tanky. 3000 goldů Rel. Oni budou normálně dělat klasický split push G2.
A budou se snažit finishovat, ale tady ztrácí dva inhibitory a nic za to nezískají. Tak jo, to je GG. Pozor, typy. Oh my god. Počkej, on to přežil. A ne, Death Dance ho zabije. Tarik ult. Kurva, GG. Kámo, já nechápu ten Renekton Zin 1-2, to je tak dog shit. Pane bože, my nemáme ani jeden EU tým v top 8! A pane bože! Ty vole. To mě jebne, no já teď budu poslouchat ten NA ego. NA budou trashtalkovat EU potom, co ty vole NA mělo nejvíc free draft. Before that series, it was so massively TL favored, but FlyQuest were actually quite dominant in the finals, and we are into the pick and bans here for game number 1, a quarterfinals slot on the line. This is what they've worked for all year long. Tak, oba americký týmy jsou super happy, že teďka hrajou proti sobě a ne proti nějakému čínskému nebo korejskému týmu. Co myslím, FlyQuest nebo Team Liquid? Team Liquid hráli špatně včera. Marbles proti té sérii dáme. Exactly, and they're going to have to do the trade here and take whatever FlyQuest leave to them, the scraps, so to speak. I mean, it's so interesting though, because even if FlyQuest don't first round Yone, do TL even pick it? Like, I just don't know that we're going to see it unless APA has been cooking it up. And it's not that he can't play melee champions, because actually a lot of his history in solo queue is playing things like Kled, like Pantheon. He does play these aggressive melee picks, but he just really has never brought it out much in a row. I think the assumption there might have been that it was going to be Aurora and Yone, then they trade back Nocturne plus Aurora, but because FlyQuest go for the Skarner first, might throw a wrench in the plan here. Ale víš co je blbý, že oba dva týmy nehrajou Auroru ani Yoneše. There was a secret handshake backstage. No Aurora, no Yone. Oni to nehrajou prostě. Ty týmy. We agree that the OPs are not in the game at all, but so far they are not there. Skarner locked in first here for FlyQuest on the blue Zinza do side. Skarnera je tak dog shit, kámo. Legit Skarner je 10krát lepší Zinzao. Já nechápu, že někdo kupuje Zinza, pikuje Zinza do Skarnera. To raději pikněte Nocturne. Raději prostě pikněte Nocturne něco, než Zin. Ještě jestli piknou Renektona, tak se jim vysměl ještě. Jax, ok. Objednal jsem od Actinu adventní kalendář. Tam je adventní kalendář a pizza base. Ty pizza base jsem neměl, ale slyšel jsem, že to jsou mega good, ty základy na pizzu. Já ještě, když jsem jedl toastový chleba na snídani, tak jsem si od nich bral toastový chleba od Actinu a ten je mega dobrý, ale je drahý. Ale nemá, je dobrý jenom kvůli tomu, že nemá žádný konzervativní látky. Ale whatever, nebudem si bude tam. Oriana Skarner, FlyQuest draft vypadá mnohem líp zatím. Každý, zatím Skarner Oriana je mnohem lepší než Zin Jax. Magnesko a Zinek, to je mega dobrý základ. Ještě D3, outsidere, ještě D3 a K2 si směl vzít. D3, K2, Zinek a Magnesko pro každého chlapa je základ. APA is hovering Yone, and it would be interesting to see if he can bring it out, because if he can bring it out and actually be successful on it, then the story really does. Ale tady vidíš, že FlyQuest prostě nehrajou jak Auroru, tak Jonáše. A to je dog shit, že nehraješ tyhle dva broken champy. A Team Liquid to taky nehrajou, chápeš to? To je prostě jakýkoliv... Tato série, jakýkoliv tým si vylosuje výherce téhle série, tak se jim vysměje. D3 a K2 nemají až do 25.10. A tam mají, oni tam mají.
Oni tam mají jiný, že můžeš koupit D3 samotnou. Fly nebo TL, zatím to vypadá, i když Syndra je dobrá. Syndra, Zin... Zatím FlyQuest si myslím, že vyhrál. Teď se vzdělávám v biohackingu. Hodně lidí podcastů, co mají, poslouchám. Brian, jak se jmenuje? Brian Johnson, mi to úplně vypadlo. A potom Dave Pascal a ještě taková ženská jedna. Komu to tu přejeme, ani jednomu. Fuck it. 2022, he was in amateur. 2023, he won MVP in NACL. 2024, he makes MSI, he makes Worlds, he wins LCS, he wins Rookie of the Year. It really cannot get more up and to the right than that. All right, so in our second half of the draft, Renata Glass banned out by TL. They don't want to have that counter engage when you want Jax and Xin Zhao jumping into the enemy lines. They're also going to take out that pocket pick Urgot, keep that one away from Bwipo. But on the other side, Lucian and Rel banned away by FlyQuest. Rel being one of those premier supports for pretty much every team throughout the tournament. Let's see how TL wants to approach this fourth pick now. Andrew Huberman, ani ne moc. A Gary Brecka je takový sellout, že Gary Brecka je takový sellout kapitalistický, že taky ho nemám moc rád. It is interesting, right? Because Kai'Sa's gone, the Lucian Nami is gone, the Ashe kind of bans out the Kalista, so Yon tohle je prostě, borci, tohle je NA finále, to je americký finále o to, aby byli top 8 na Worlds, to je prostě, mají štěstí. Ale tady vidíš, že oni nehrajou Rambla, nehrajou Auroru, nehrajou Jonáše. Twitch, už tam mají Ashku, ale Twitch v těch lane swapech si myslím, že je hrozně broken. So I do think they want to get something like that for core to kind of round out their 5v5. All right, here is a standard top dneska je los, měl by být potom losování po tomhle, no. Locked in for Bwipo into the Jax of Impact. So we've seen this matchup plenty of times before in North America. We'll see it again here in this first game in the best of 3. Still curious what we're going to get for this final pick here for Busio. And we actually even got to see Impact playing the inverse side of it against Gam when he played against Kiaya. It was actually very impressive on the Cassante side of the matchup. So, here we go. So Lulu of Worlds. It's not only is very good for, you know, enchanting later, but it's so hard to play Xin Zhao and even Jax to a degree here versus the polymorph. So very co si všechno koupil za 2K, to je dost velký nápad. It is, but at the same time, I think one of the kind of drawbacks to this is then you're now really relying on that Ashe arrow as your kind of primary form of engage. So if there's QSSs, if there's cleanses, things like this, or core even going to the throwback pick of the top. So utilizing this to really deny the only form of hard engage that they do have. Ty vole, Ashe Lulu proti Jhin Tamkench. And it's going to be very difficult for FlyQuest to really start out these fights. We'll see about Inspire's use of the Skarner and see if they can deliver some Orianna shockwaves as well. But this one's shaping up for a very sturdy team fight here for FlyQuest. And we do have to consider the possibilities of the lane swaps in this one as Domče jako vzal si ten old way, nebo jaký grinder? As well as the double range down here. Yeah, it could be very interesting. And for core, if you don't know, tyjo, jako tyhle ty drafty, to je prostě kdo bude hrát dobře. To, co ti bude chutnat, podle mě ta vanilka. Vanilku si vzal. You know, playing this champ, both with like fasting Senna and that sort of style, but also just as this style of traditional support. And he does like to play it very aggressively. Sakule, díky šéfe, díky. And start out fights and look for these trades. And the reason it's so famous is because vanilka sold out, vy jste to vyprodali, vy jste normální. Kolik lidí si tady koupilo tu vanilku, že to je vyprodané? Natrávení, hele, natrávení. Tohle jsem ani lidem nedoporučoval, ale oni tam mají trávicí enzymy s bromelainem a papainem a to je strašně důležitý, když papáš hodně proteinu, tak je to docela důležitý, protože to pomůže trávit protein. Green mix je good, to jsem neskoušel, ale zkusím to, lišičko. Zkusím. Mě teďka došly Madmon Greens, tak si musím koupit, zkusím ten Green mix od Actinu. Půlka věcí tam teď nejsou. Ten Actin má dobrý ceny nebo normal? Mně přijde, že to je trošičku dražší než normal. Že to je jako dražší než normal.
ano. teams in their first two games. They were very close in both of those series, but at the end of the day, they couldn't get the job done. And for FlyQuest, they showed, those flashes of brilliance against HLE. They were potentially one team fight away in game 1 from winning. Je to tak o 10-15% víc než konkurence, but they get blown out in game 3. It ends on a sour note. They are very hungry to get a shot at a best of 5 here against an LPL or an LCK team. Talking to the players on both of these teams, they definitely wanted different draws. They wanted ty vole Sakule, ten Vilgain Grassfed Whey Protein s bílou čokoládou příchutí jsem chtěl vyzkoušet. To chci vyzkoušet. To je novinka a já jsem to neměl ještě. Ale ty jejich proteiny všeobecně chuťové nejsou moc dobrý. Tam je velký, chuťově jsou ty Isolate dobrý. Ty, nevím jak to dělají, že ty Isolate jsou mnohem chutnější než ty normální. Nebo takhle jako, chápeš, je to protein a chutná to prostě tak, jak to koupíš, tak to chutná, ale a je to s vodou, já to dělám s vodou. Když to budeš dělat s mlíkem, tak budeš spokojený. Ale já si to dělám s vodou. This is late night League of Legends. Yeah, a little bit of League of Legends after dark. There you go. Well, it's probably a pretty good time though in NA to be watching this right now. Oh yes. It would be 11 a.m. right now. Yeah, in LA. 11 a.m. There you go. Perfect. Not even an early wake up. You could sleep in, still wake up in time to. Rested, refreshed. Watch a little weekend LCS. Look at that crowd. They are still energized. They got it. Let's go. All right, I see people getting ready, and we will see. Co mají za pytlíčky, to jsou handwarmers. Here in a second. Okay. Also really interesting to talk about the journey that Busio has had. Ale ono jako reálně na těch proteinech je důležitý, že jsou slazený steviou a ne sukralózou nebo aspartamem. I do think Busio really struggled with his nerves with being able to perform at that high level. And when you look to summer finals, Sakule budeš to mít s mlíkem, tak to si pošmakuješ. S mlíkem jsou dobrý ty proteiny. True to what his game is. And it's been fun to see some of these young NA players. Já mám 81 kilo už, potřebuji tak 89, 90 reálně. All right, ladies and gentlemen, let's do it. It's time for the final best of 3 in the World's 2024 Swiss stage. A rematch of the North American finals for the LCS just a month ago. FlyQuest and Team Liquid. Somebody's getting on a plane back to LA tomorrow, and somebody's getting on a plane to Paris for the quarterfinals as FlyQuest steps into the jungle. 36,5. Já si dělám míry, no. Trošku mě už, teď mě trošičku, v pasu mi to trošičku jako začíná přibírat, už ten bulk začíná být trošičku jako moc velký surplus. And it's just so smart when you have these kind of matchups, when you have a Cassante versus a Jax. The Jax is really going to struggle. Impact tried to go forward a little bit to try to get some sort of vision, but couldn't actually spot anything over by the blue buff. Svaly na svalech, ano. All right, you can see in the top there your global power rankings powered by AWS. FlyQuest ranked at number 13, Team Liquid ranked at number 14. Very slight differences between them. You can also note when you're actually looking at the minimap here how they're playing. They're waiting all the way back by the tier 2. This is because there are some wards in this middle area over here that Impact could go on and you could ward over the wall. So they're really trying to hide this lane swap. So even if there was vision in that spot, there wouldn't be time for TL to change their lane assignments. So Impact is going to get that bad news as soon as they do pop out of this side lane brush, and we'll see how TL want to respond, because I think it's going to be so difficult for them to actually punish this Cassante in their 2v1. Both of these teams have been very good with their lane swaps as well. Can't get the XP. Dobrý spacing a nedostal XP vůbec. Ale oba Jax Xante jsou dobrý na lane swap. Už to vidíš na 90, kolik plánuješ katnout? Nevím. Podívám se do zrcadla a uvidím, hej. Jakoby já neřeším váhu moc. Spíš tak to vypadá. Chceš být velký triple trembolonu liter. Já mám bohužel takový zdravotní problémy, že kdybych sypal, tak mě jebne, protože mám velkou srážlivost krve a špatný játra a tak. Takže mě by sypka jako zabila reálně. Skarner je ale lepší Zinzao prostě. Dive, nemůžou divenout ve třech. Jax se to nejde. Tam spíš by měli ganknout toho Umtyho. To bylo close. The wave crashing into the turret of Impact now in the top lane.
So both top laners do get to stay around for the waves here. Bwipo taking a little bit of extra damage though. But even just the fact that MT got up there actually did dissuade them for looking for any sort of a dive. So this is very good, and Bwipo has no W. Oh, Bwipo already flashed back underneath the turret there to make sure he gets to safety as Core and Tady jenom forfeit od Leona a pak redive. Boom a redive. Měl by být dead. The poke continues, and Bwipo's still sticking around down here, trying to charge up his Kvečko. He uses the charged one though. Ten debil, ten debil! To je debil! To je debil, ten Jhin, to je debil! On má force hit a on nepočká, nepočká na to, aby tam Kench dal Kvečko a pak dá ten force hit předtím, než dá Kvečko za Jhina, chápeš? Ten jeho force hit dává čím víc missing health, tím větší to dává damage a on ten force hit dá předtím, než tam Kench dá Kvečko a on dá svoje Kvečko. Disaster. On by ho, kdyby tam dal to Kvečko a pak dal auto attack, tak ho zabije do Xanteho. Zabili ho tak jako tak, ale je to debil, chápeš? And I mean, look Mohl at the mít farm ten kill again, you on. know, we can see that MT covered, he's up in farm, he's he's in a great spot. And now Jax has TP and flash advantage as well, so he can push out this wave, he can still reset, and he's going to be in an incredible spot. All right, here we go. Looking at the bottom side reset. Big wave built up. Going to push out Tu bariéru jsem viděl, no. To byl taky sus. On the top side of the map. And you can tell APA is in his comfort zone because he is typing once again. Oh, I've not seen him type a single time all of Worlds, and he's hitting the all chat. You nervous, Quad? Only 22 CS. I mean, he does have a point there, 40 to 30 right now in the mid lane in that evergreen Orianna versus Syndra matchup that I just touched on a little bit earlier. APA with control over the lane, crashing these minions into the turret, trying to put the pressure on Quad here nice and early. Probably not any real big potential for kills until the junglers try to get involved, though, and currently they're just clearing through their camps. Nice scout of the week. Yeah, I mean, often these matchups Right, just becomes ultimates for pressure, ultimates for lane prio, chunk them out, try to make them take bad bases and get those CS advantages. So we'll see if APA can do that. Quad, obviously, you know, I think there was not really high expectations when he got picked up by the team when he replaced Jensen. You know, coming into summer, a lot of people were pretty disappointed with the change, but he has really grown into such an incredible carry for FlyQuest, and his development through summer was amazing. Core JJ. Knockout from Core JJ. To zabije, ne? On to trefil. Good. Barely missing out on the kill here for the Team Liquid bot lane duo. Busio at death's door needs to go ahead and get back. Honestly, because the junglers have also reset, I don't think it's going to be the huge issue. Oni oba měli flash. Proč nedali flash auto, třeba tam Kench nebo Jhin? Masu should be fine to collect, and Busio does get back to base. No summoner spells might be a point for pressure here for Umti, though. We have still not seen the Xin Zhao pull off a gank, but up by Grubs here, and he already has complete vision control. Znáš kouče, kteří nehráli LoL na minimálně semi-pro, hrozně koučuje, co nehráli ani semi-pro. Because I feel like Yon could have flashed in 100% and actually gotten that kill, but decided not to go for it. You know, didn't want to risk giving anything up, so instead they played for the Scrubs. Busio now is going to have doslova 80% všech koučů ani nehrálo profi. They might do that. Core JJ trying to keep track of them as they rotate over. Looks like they also got the full reset here from Bwipo. So Bwipo level 6 K'Sante is coming back full health. Meanwhile, Impact just recalling now is going to have to channel teleport. APA already used his ulti there to chunk Quad down. Quad still has the shockwave, but all three Grubs already secured by Umti and Team Liquid. And Busio just can't face check in there. You know, Umti's Inspired's trying to lead the way there on the Skarner, but they cannot risk it with having no summoner spells on the vulnerable Lulu. So now they're wrapping around mid lane. Skarner looking. Yeah, APA is really playing towards the bot side, which is kind of the safe side right now. Knows that's where the Skarner would be. Teď jsem to zařekl. Okay, Quad doesn't get the ball far enough to try to go for a shockwave. Polymorph onto APA, who flashes over the wall to try to escape, but Quad with the flash into the shockwave. Easy pick up there for FlyQuest, but now Masu Proč je tam Kench na botu a ne na midu? Uses the barrier as the curtain call opens up. On to hituje. He's hitting! Collides, number 4! Yo! Masu has to flash out of the way to survive. Yon is shooting straight. The bottom lane completely Americký sniper. blasting here. TL able to shove them off, but without getting that kill, I think it still is well.
No summoner spells here on Busio. Ještě auto a pak ho stune klečkem. Core je Inter. That patience for FlyQuest around mid lane though really paid off. Even as you say, you know, APA hovering the bottom side of the map where his team just left. Still, the tenacity here of FlyQuest. Busio sticking around on the Lulu and getting that glitter lance slow. Exactly, it was actually really key, that third man there to get in behind him, slow him down. Even with the flash, he still goes down. We'll have to see if TL can punish that missing summer though, as it's going to be a bit of a scrap up on the top side. Impact looking good, but it's been very even thus far. And I do want to keep an eye on the grievance that you always have with Impact on the Jax Azael. How well does he manage pressuring the side lanes and combining that with grouping in a way that doesn't set him too far behind as the game goes on? Exactly. When you play this style of champion like Jax, you have to be greedy, you have to be willing to play for yourself, and he's such a selfless player that he often does not do that, and sometimes it is to his own detriment. You know, when you're playing Cassante or you're playing, you know, any sort of tanker supportive style, it's okay to give up CS if you put your team ahead. Sometimes Jax... Holy moly, to bylo dobré. Protože pak trefí dvojtivečko s tím slowem, vždycky s tím Q slowem. To bylo actually mega good od Core JJ. To bylo hodně dobré. 1000 goldů na Jinovi. Ujojoj. 3 grubíčky. To posrali. Pane bože. Tohle se dostalo dál než Evropa. Tohle se dostalo dál než Evropa. Ty vole, to je taková škoda, že... Ty vole, to je taková škoda. Kámo, ten Vipo má tu hlavu jak holub vystrčenou k tomu monitoru. Ty vole, co tady dělaj? On chtěl asi, Korži chtěl asi jako, aby jeho to nefokusoval ta turret, aby... Of the extra pressure from Team Liquid. They were cheering the first kill, not the second return part of the dive there. I mean, at the same time, Busio also lived with what was it, like... Ty vole, takový G2 proti Team Liquidu nebo FlyQuest by byl banger. Ty by dostali 20 minutový stompy a šli domů. Incredibly close. Core now also is 6, so the ability to deny a lot of these plays has been unlocked for the Tahm Kench. All right, let's check back in mid lane here, where Quad has made up for that CS deficit that APA put him in earlier, as he now continues forcing the Team Liquid mid laner back, inspired, clearing out some Team Liquid vision on the top side of the river here. He wants to be in this location because the next set of grubs is spawning in just a couple of seconds. Team Liquid got the first 3. This is going on Jinovi. To shut down that second trio going over to TL, but Umpty's also around the area. Meanwhile, Whippo getting very aggressive with Impact underneath the turret of the Jax as Core JJ. Víš, jak to musí být funny? He wants to try to spin with the blast cone, beautifully done from Core JJ. But Busio's still got the flash. He's got the heal. He runs the hell back away. That's about as close to a Tahm Kench insect as you're gonna get, man. Eats him up, uses the blast cone, forces the flash. Team Rocket over here blasting off again into the dragon. Ty, ale bude mít 6 grubů. Ajajaj. Ne, Scanner to jde kontestit. Nekontestí. Proč to nekontestí ten Scanner? But the 6 grubs might be more meaningful as APA under attack again. Yeah, APA could be in some serious trouble here. Neměl by ani flashovat. But he misses the upheaval. APA is still gonna drop. Tady ale to Inti-Apa je koko. On vidí, že jeho Zin dává solo grubíky, tak kde asi bude jungler, hej? Na topu ne, na botu možná, ale to mají za Vardino. Tak 100% mají dobrý vardy tady a tady, tak prostě... Ne, to neudělal právě teďka. Whippo tries to get away, but Wind becomes lightning and find its way to Whippo's heart. Now inspired, thinking about holding these guys in place long enough for Quad to arrive and maybe find a kill and trade. But Team Liquid knows better of it. Impact and Umpty both in complete retreat back underneath the turret. Flash ult by tady byla huge do Oriana ult. Ty vole, first turret, 6
grubů, ty turety graby jsou insane broken, hej. Jak to prostě aplikuje, i ty malinký grubíci aplikují tu pasivku toho true damage, tak je to šíleně insane. Ty vole, tyjo, tady tu hru podle mě vyhraje, protože mají Jack se 6 grubama. Jack se 6 grubama na sidelane bude obří a Jin má 1700 goldu advantage. Tyjo, hrajou dobře, tyjo. The 80 carries have been the stars of the show for both of these teams. Having your guy out to a nearly 2000 ale ty vole, jako vidět ty 3 hry od G2 Billy Gaming, kdy je to fakt, kámo, jakože insane perma fighting, perma se něco děje a perma skill check a pak tady vidíš Ameriku, jak se plácají, vole, na souši, kde prostě ty vole. Ale je to funny, honestly, je to funny. It can be quite powerful with the double kind of electrocute items from ahead. I think Jackie Love inspired a lot of people at the beginning of this tournament with some good static shiv usage. Should just be a routine Raptor pickup here though. No, pak bude draw na quarterfinals a to mě zajímá, jak to vyjde. Ale ten tým, kdo si vybere Ameriku, tak bude spokojený. Ale to quarterfinals bude po piči, protože T1 hrajou mega dobře, Genji jsou dobří. Začali comebackovat, začali hrát fakt dobře. LNG hrajou šíleně dobře. Jako ta top 8 je docela stacked. Top Esport nevím, hej, top Esport jsou takový sus. Trying to slowly push forward, test the waters here a little bit, but they are very, very dangerous. You can see your lane economy snapshot right there. Thank you, MasterCard. It's only Quad with a gold lead on the FlyQuest side. You hear that fan cheer for the MasterCard? Pop up on it. We got a big MasterCard fan. Yeah! Whoa! All right, well, Umpty gonna get paid as well, it looks like here. Rift Herald. Máte Visa nebo MasterCard? So much vision. Look at this, blanketing the blue quadrant of the jungle here, leading up to it. And I mean, Wild TL, I think, are in a very good spot. There's so much scaling over on the FlyQuest side. I do think Jin is really going to struggle to actually punch through the front line. There's a massive amount of killing pressure here on Team Liquid's comp. So as long as FlyQuest aren't just completely bleeding out, just keep focusing on to funny, no? Dřív, když jsi měl více než jednu kreditku, tak to bylo, že jsi boháč a v dnešní době a hlavně v Americe, kde máš 40 kreditek a každou kreditku používáš na jiný věci, protože bonusy a tak je to funny, no. American Express máš, Lazmenko, kde žiješ, když jsi Američan? American Express je jenom to, ne? Počkej, ale kod umře... O, Seraph se opět. LA, ok, chápu. V Americe reálně musíš mít prostě asi 3 nebo 4 kredit karty a používat všechny, abys sbíral bonusy. And Inspired as always gives a lot of detail, and one of the main things that he said my nemáme kreditky, ale deby. V Česku jsou taky kreditky, ale málo strašně. Quote unquote hasty plays from opponents where they kind of dangle someone with a little bit of safety to try and draw over commitment. And he said that they actually target APA specifically a lot with this, as he is one of the Já jsem cheatnul systém, tady někdo mluvil o těch salonkách na letištích. Já jsem cheatnul systém, jak mě Riot furt kupuje letenky a kupovali jsme furt, jsme někam jezdili na turnaje, tak já jsem to si udělal, nějaký ten membership, co to bylo, Star Alliance membership. A všechny ty letenky, co oni mi kupovali, tak jsem si tam nahrával a dostával jsem za to body a teďka kam jedu, tak mám salonek, mám k tomu priority check-in, mám to k tomu zadarmo check-in batoh, nebo luggage a ještě další výhody. A reálně jsem za ty letenky nic nezaplatil a mám prostě nalítáno, a ještě si můžu koupit prostě zadarmo letenky a tak, protože tam mám tolik bodů. Ale já stejně nikam necestuju. Ale jako kdybych chtěl, tak můžu jet na dovolenou zadarmo.
Jo, proč mi nevěříte? Čet, já to budu opakovat ještě jednou. Jenom kvůli tomu, že já a Checkloud máme stejného sponzora momentálně, neznamená, že moje příběhy jsou stejný jako Checkloud. Já z pražského letiště nelítám. Ve Vídni mají strašně dobrý Austrian business lounge. Ve Vídni mají dobrý business lounge. Máte i stejný hlas, zase dobrý. Tak určitě, pane Matyáš. Za mých starých dob. Držu mu. But TL is going to be ahead in the itemization. It's still nearly a 2,000 gold lead here for Jan. He's going to have his rapid fire before that dragon fight, very likely. And then FlyQuest are really going to have to make that difficult decision. Do you flip the game right there and fight, or you try to wait till the fourth dragon and fight, and then one mistake, one catch? Karzi, udělej si normálně Star Alliance a vždycky jim tam dej ten kód a oni ti tam nahrajou body. A pak máš reálně teďka já do konce života, když jednou za 2 roky poletím jednou letadlem, tak mám ty benefity non-stop, mám je prostě furt. Stačí ti jednou za 2 roky letět prostě Star Alliance letem a ty benefity ti zůstávají. He knew that that wasn't going to kill him, but Umpty surely would have been able to set up a sincere threat, so Whippo having to spend the summoner. And one small thing I always feel like is really nice, if you are playing Syndra against a melee champion in the sideline like this, you can just farm splinters very, very easily. It's so easy to be hitting Cassante and getting towards that eventual 120 Kdo si myslí, že vyhraje tuhle mapu, Team Liquid, mají 6 grubů a Jackset, sleduje, jak to rozmrdá. 700 goldů. Pane bože. Pane bože, 6 grubů Jax. Oh můj bože. Karzi, ale ty bys musel lítat na Worlds, ono to není tak jednoduchý získat těch, kolik oni tam mají nějak 40 000 milí v tom Star Alliance, nebo 60, abys měl gold status. Bys reálně musel se vzdát těch tvých 6měsíčních placených dovolených, abys mohl lítat na Worlds a tam nazískat ty míle. Jo, když bys to dělal ze začátku, tak to máš, ono se to nezdálo, ono to jde celkem rychle. Já jsem to měl udělaný za rok a půl, nebo 2, no za rok a půl jsem to měl hotový. Ale to my jsme lítali furt, jako. My jsme totiž byli na každých Worlds, víš. That's actually a pretty critical kill because Upti will be up for the dragon, but he's going to be spawning in base a couple seconds before it does get up. So it could mean that FlyQuest have first move on the river. Maybe they can get some nepoužívám spreje v tom. Olej ve spreji, to nepoužívám. Ale jestli do airfryeru, tak asi gíčko ve spreji. To the side of FlyQuest though, and the credit to FlyQuest there, Whippo with a really nice setup. In fact, I když oliváč můžeš taky, airfryer nemá víc než 200 stupňů, takže je to v pohodě. Oliváč je nějak do 180 stupňů, mám pocit, ne? FlyQuest even while down finding themselves an extra kill. And FlyQuest on that reset couldn't really get any vision in towards the river. Also, tak ty si víš co, ty si Loki přijdeš jako, ono je to takový cool, když ty přijdeš na to letiště, máš všude priority check-in, takže skipneš celou queue, skipneš i security check-in, celou queue, vlezeš okamžitě do business loungeu, jsi tam hodinu, dáš si tam jídlo, máš tam 3 meníčka na výběr, máš tam zadarmo víno, pivo, sýry, jogurty, všechny tyhle pičoviny. Mají tam i v některých těch business loungech mají i sprchu, tak tam vysprchuješ. Approach midnight here for FlyQuest. They are going to have to answer these from now on. No, Karzi by se ožral na letišti, on by si dal pár víneček a byl by dan. A reálně oni prostě, ty si tam můžeš dát kolik chceš toho vína. A i piva. Nezruší ti to, když nelítáš, musíš, nebo takhle, musíš každý 2 roky letět. Jednou. Je to +1, je to +1 Veny. To jsem zapomněl říct, že já si vždycky někoho můžu vzít. K každému letu mám +1 do business lounge.
Takže mu to zaříď, no, ať tě vždycky veme s tebou. Yeah, it's been so interesting as well, you know, hearing about Quad. And one of the things that FlyQuest complained about is he wasn't greedy enough. He wasn't asking for enough resources. They're saying, you are so good, you will carry the game. We have the faith in you. You need to tell us what you need to carry the game. Nová taktika na balení nějaké koc. Hej, vezmu tě do Business Lounge, baby. Půjdeme spolu na Bali. Ne, na Bali nejdeš, na Maledivě jdeš, ne? It's actually funny because the two players that gave that interview you're talking about, Inspired and Busio, Weight testing v Ryanair Lounge. Ryanair Lounge podle mě ani neexistuje. You know, whether Quad called for it or not, they went and they helped out. We're gonna help you whether you like it or not. And Core JJ is tak zpátky ke hře, 6 grubů, 3 v draci, 2K goldy. Ty píčo. Hoši, jako těch 6 grubů. Já nechápu ty týmy, co to nekontestí prostě těch 6 grubů. To je fakt jako game losing. Oni si řeknou, hej, vytradujeme 2 pláty na botlane za 6 grubů. No problemo, nebojte se. And when you're looking towards later stages of the game, Orianna Shockwave is very threatening. Clueless, also a sped up Ashe that has all this space being created by a Cassante, by a Skarner, and this Lulu backing you up is going to be really threatening. Inspired jumps in, going after Umpty, who immediately on se hodně healová. Co dělá pa? Jin ult. Impact je dead. Co dělá ten Apa? Kámo, ten Apa se ztratil v tom Baron Pitu, on tam celou dobu tankoval Barona, celou dobu. Oni tady prohrajou kvůli tomu, že prostě Syndra je úplně... OK, jenom jeden kill za tohle, tak tohle je extrém. Tohle je extrém, kámo, tohle je legit, mohlo být prostě, že to mohli acenout FlyQuest. Jakoby... jestli tohle Amerika hrajou proti tomu, Jin nedává damage. Já se nedivím, že Bipo je tak koky, by the way. Já se nedivím, že je tak koky. Ty vole, on mysnul ult scanner. Oni nemají damage, on je feedle jako kokot, ale Jin nedává damage do Xanteho do skannera. Yeah, FlyQuest coming out on top in that fight, and even though Yon was alive for the whole thing, he just can't really get through the front line. He's hitting. Jako hele, kdybych byl Vipo a hrál bych proti tomuhle, a tohle by bylo v finále americký LCS, tak bych taky možná měl ego. Let's take a look too, because this was extra person joining at every interval of 1 minute. Let's take a look. Yon hit the route to start out. Whippo still got the pull. Škoda, že neukázali ten fight, kde Syndra se prostě zapomněla v Baron Pitu a tankovala tam Barona uprostřed fightu. To bych chtěl vidět znova. To byla absolut cinema, kámo. Absolut cinema. Tam mají mega štěstí, že ten Jax umřel a nedal ten Counter Strike. A tady Skarner přijde a failne ult. You still have Quad over the top, and so in the end, you know, it's such a long and drawn out fight, but FlyQuest are able to again chop down on some of this Team Liquid gold lead that they built up so big in the beginning of this game. And I want to talk a little bit about that gold lead in regards to something Teamfight you damage said earlier, Isaac, talking about the scaling of FlyQuest. To vypadá dobře. To punch through that front line, it's exactly what we just saw. Jo, dobrý arrow. Tak to byl dobrý arrow. Orianna 5-0. Kámo, ta hra legit byla unlosable pro Team Liquid a Team Liquid to tady těma 3 fightama můžou reálně prohrát. A ještě absolutně potřebuji pochopit, proč Jin staví tady tenhle ten build proti double tankům. Že prostě nepostaví static AI LDR a postaví static rapid fire LDR. Problém je, že teďka je soul fight pro FlyQuest, takže oni FlyQuest musí vyhrát tenhle ten fight a pak musí získat Barona, aby jako vyhráli tuhle hru.
not alive for another 5 seconds. His TP cooldown is also not yet ready. It's just barely not there. So Team A Jin nemá damage tady proti Xantemu a proti Skarnerovi. Ten champ je useless. Já se nedivím, že prostě Vipo říká to, co říká. Já jsem v šoku. Syndra se takhle nechá engagenout Xantem, když má stun. A tam can't eat. FlyQuest just straight up walk right at APA. They take the kill. They're gonna take the dragon, and Team Liquid, they can't do much. There's no rush of Baron threat here. They've got a Jhin for DPS, so all they can do is clear a ward. And I love how Whippo just immediately decides all out into no terrain just to get that little extra buffer to guarantee that Core JJ cannot save his mid laner on this Tahm Kench as FlyQuest acquire the mid lane turret. I feel like FlyQuest are fully in the driver's seat now. Soul Pointer or not. Jin celý Worlds kovnul. Ono je funny, že Jina nerfovali kvůli Worlds, že to každý hrál na Worlds, tak to nerfovali na solo queue, ale reálně ten champ nebyl OP. Maybe once he gets an IE or something like that, maybe if they had Infernal Soul, but these back-to-back picks. Ono jenom prostě lidi nevěděli, co mají hrát, co má impact, tak hráli prostě něco, co má engage, jakoby. You know, for all that yapping early on in the game, APA is sitting at 0-4 and 0 right now. A pomoc olčetoval. Compared to the 5-0-4 on Quads Orianna. Nebo takhle, Jhin začne mít damage, až Jhin je specifický, začne mít damage na čtyřech itemech, ale nesmí hrát proti tankům. Tanci nesmí být feedly. And then in a couple of consecutive team fights as well. Again, they know their nebyl opponents OP, měl 54% win solo queue. No, Jhin nebyl OP za mě. Jhin byl silný, ale nebyl OP. 7 total series between these teams since the start of 2024. OP byla Nila třeba. +1 in both those counts, 4-3 in series, 12-11 in games, but it is FlyQuest who have the LCS title in their current possession. It is FlyQuest who are now controlling this game. FlyQuest looking for the angle, the arrow misses. Whippo approaches from the side. Forfeit na Xanteo, který má 4000 životů. To bylo kolik? 50 HP? Cápek má 4000 životů a forfeit on Jhin a Jhinovi mu vole lechtá kulky. Tady musí split pushovat s Jackson, ty fighty nevyhrajou, kámo. Ten Jhin je feedle jako kokot, má nejvíc goldů bez tak v té hře. 12 000 goldů, má nejvíc goldů v té hře a dělá úplný hovno. Jo, má nejvíc goldů ve hře o 2000, ale chtá ty tapete. Tady je tolik lepších champů než prostě Jhin, kámo. Kai'Sa je lepší. Reálně MF je lepší. Ezreal je lepší. Ashe je lepší. Keep on fishing for these picks. They've gotten so much out of them and already retaking full vision control over the Baron, try and clean this out and force Team Liquid into a dangerous position. Impact's not in much of a position. He's just eating some fruits right now. He's having a good time during a little bit of the calm before the storm that will surely erupt here in a little bit more. Postavil AI to něčem jiným, to jo. Ale furt by nedával damage do toho Xanteo a Skarnera. Tady je to problém v draftu, víš, ten prostě Skarner Xante je moc velký problém pro Jhina a oni nemají DPS na midu. S Jhinem by si chtěl mít DPS na midu třeba Cassiopeia. Víš co, prostě nějaký DPS. Mě nenapadají mid DPS, ale prostě DPS. Smoldr je třeba mega good s Jhinem a tak, víš. Jhin se taky hodně hrál v té době, kdy prostě se hráli ADčka na midu. To byl silný. Ty pokud nemáš sustain DPS pro Jhina, tak ten Jhin nedává damage. Looking to try to take over control of that area because that really is going to be what TL are looking for the whole time. Tady Skarner tady engage ne, protože nedostávají damage.
Dobrý, dostává damage, hej, guys. O, tady hituje backline. Dobrý flash, impact je k hovnu, dívej tu Ash, to ničí. Kamo, oni to prostě reálně prohrál, TL. Protože mají prostě draft defeat. They're making their way over to the Baron pit. They got to make sure that nobody gets sniped here by Jan's curtain call, and it's not that hard to do. FlyQuest now making Team Liquid be the ones to answer as they head into the Baron pit. Yeah, I mean, Impact got into the backline, forced out the summoners, but they had no answer for Masu, who gets buffed up by the Lulu, shreds the frontliners, and TL forced to retreat, lose the Baron here. Zin je úplně dogshit useless champ proti Skarnerovi. Oni tady dostali outdraft kvůli tomu, že prostě mají Zin, Syndra, Jhin, Dog, Xante, Skarner. A Xante, Skarner jsou feedly a reálně nikdy neumřou. Oni prostě nemůžou umřít. Here's a look at how they actually started out. Inspired runs straight at the vulnerable frontline here. Xin Zhao doesn't have a lot of escapes, and he goes for Core JJ, the Tom Kench, the kind of safety net. And then look at this, gets in the backline, flashes in, there's the follow-up. Oni jako ani FlyQuest nemají dobrý draft, jo, ale tady spíš jde o to, že prostě oni mají dva tanky do Jhin, Syndra, Zin, Zhao, takže oni prostě nemají damage. Yeah, Quad is just so fed, so rich here. The Orianna is just buffing everyone up, and he's even chasing side lanes here, leading for his team. He wants to go after the Impact Jax. Okay, the shockwave wasn't like, I can't. A prostě Skarner level 6 a má 5000 životů. Jako jak to chceš zabít? Halo? A ta Ashe má větší damage než Jhin, mnohem větší damage než Jhin. A to má méně goldu, teď už možná ne. Jo, furt má o 1000 méně goldu, ale prostě reálně má mnohem větší damage než Jhin. Yeah, it was a massive gold lead early for Jan, but he has the IE now. I just don't think that it really even matters. Yeah, I think Team Liquid are just really worried about the constant Ashe arrows and picking people off now because APA has no flash. For this next one. Umpty has no flash. Xin is notoriously vulnerable when you're trying to get vision as a jungler. You're trying to work with your support with Core JJ there, but Xin has no escapes. And so a couple of very vulnerable players on Team Liquid. They're still trying to play má čtvrtý item a sleduje, jak se čtvrtým itemem bude furt useless a bude dávat nulový damage do Xanteho a Skarnera, protože oba Xante Skarner má 5000 životů a mají štíty. To je crazy, že máš prostě 5k HP a máš to prostě to, čo je, ty vole. Humus. Upřímně nechápu, proč Syndra nemá Liandry, ale má Ludens, to je docela dogshit. To je taky int, jak svině. Team Liquid has just lost everything that they were building in that early game, and FlyQuest has done a great job responding to it. Inspire si tady může doslova dovolit cokoliv, protože prostě dívej, to je auto attack Q a nedali mu damage a on má zase heal. The Orianna godlike and FlyQuest just keep striking gold. Now that gold is about to flow straight into their pockets as the bottom lane tier 2 kolik mu dají damage, nic mu nedává. To byly 4 hity od toho Jhina a full combo od Syndry. Much damage, and Umpty learned the hard way. You gotta respect it. FlyQuest gonna knock down another tier 2. This time over in the mid lane. Jax musí dát 5-man stun tady. Oni ho vidí, ale. The problem is there's no pincer attack to be found. You are a 3v5 for Team Liquid for the next 10 seconds, and even then it's still down ten Skarner a Xante mají perma štíty. Ale Syndra už dává trošku damage. And now they demolish the tier 3 turret in the bottom lane, making it a 2-win hit game. I mean, you can try to threaten the flank, but it's not a rock in a hard place. It's a rock in a wet paper bag. They can just punch through the other side Zin do Skarnera. Upřímně nevím, je to dogshit, ale myslím si, že je to z toho důvodu, že ty lidi nehrajou Nocturnu. Nocturna je lepší do Skarnera. But two teammates for Team Liquid already gone, so FlyQuest, they just have seemed so calm in this game, even in the early stages where TL were pushing them around the map and generating an objective and gold lead, because it just felt like they were so confident in their ability to pick TL
members when it came to the team Zin je fights, when it prostě came to the horší versus skirmishes, Skarnera. and Horší FlyQuest versus has just Skarnera. repeated Legit. that play. Now it's up to Team Skarner je ty Liquid vole to get creative with it because Open AI 4.0 a you Zin je have 3.0. guaranteed pressure for FlyQuest in 2 lanes. It's almost like Team Liquid's only real tool and real strength in this whole game. To už raději Vi, has no. been taken Raději away. Vi, And než so Zina. it's got to be some magic now. Vi aspoň redukuje armor tomu Just a few Skarnerovi. days ago, FlyQuest was down, what, 5,000 gold against HLE, and they managed to fight back. You go down a few thousand gold against Team Liquid, you're feeling fine now. You're like, you've been through it. Light You work. know. Yeah, exactly. FlyQuest has done their training. They are ready to go. They know how to Dobrý play damage these do types of Xanteho. situations with an arrow coming in from the top Dobrý. side. Umpty gets hit from all the way away, and Dobrý, he has to dobrý try to damage flash od to survive, Johana. but Jo, he's jo, still to almost dead. je He on got si Whipple zahrál going proti in, Xantemu, all hej. in, all out. Umpty in some To má, danger. to, Still jo, barely surviving to má as ten John's Kinch, about aby to ho drop here next protektil. as the Jhin dies. Surely the fight Proč is ten already Xa, over, and I proč, think proč it won't even Vipo reálně dává matter. 4násobný damage, co Jhin dává, když Jhin má full tank AD damage, full damage itemy a Vipo je full tank. Mě je zajímalo, proč tím autotekem prostě dává, vole, takový damage, že má 25 000 damage ten Xante. On reálně zabil tam Kenče na 4 autoteky. The early game might have been a struggle, but man, they are running them over here. 2 lanes, pushing at the same time. Super minions flooding into the base. Yawn, the only one standing to try to stop it as FlyQuest go in for what should be the final kill of the game. They knock the Infernal Cinders out of them. They knock the Nexus. Ale tady není problém Oriana, hej? Ani Ashe. Tady je problém Xante Skarner, který prostě... Tam by si tam mohl mít jakýkoliv midaře a jakýhokoliv AD carry. A oni tím, že jsou ti top lane a jungle tak tanky a dávají tak velký space v těch fightech, tak by prostě byli 10-0 tak jako tak. A oni by mohli hrát cokoliv. But it is still alive, and that's what's important for Team Liquid. They are still alive. Pomalu se z tebe stává herdin, ale já nehraju MOBA hry 24. Já nehraju 16 hodin MOBA hry a pak streamu 4 hodiny. To match what FlyQuest were going for. I don't think they're going to commit to full on early game because that Jhin was looking useless when it got to the later stages of the game. Just No, Xante prostě Xante Skarner je problém, když jdeš Jhina, no. Nehraj Jhina. But late, it was making those tanks feel invincible. Especially since their mid laner, Oriana, kind of doubles as another enchanter with the extra shields. Já jsem zvědavý na ten draw, Quad, let's be honest, Quad was a monster this game, and it was very worthwhile for FlyQuest to invest resources into him early, and so that's why you see TL now banning away this Oriana. Yeah, and there's no Skarner. Spravíš aspoň raz jeden IRL stream z gymu? Nemám IRL batoh. Ale kapesník říkal, že dáme IRL stream spolu. Můžeme dát s kapesníkem stream z gymu, on mi říkal, že dáme. Budeš na Clashi, když to máš za barákem. Vidím, co tam bude za fighter a pak možná napíšu Jirovi, jestli mi dá VIP ticket. Nocturne first pick. To se mi líbí. Kai sám mnohem lepší než Jhin. Nocturne does not just pair with Oriana, of course. As Genji demonstrated, it pairs very well with the said Aurora we're talking about, as well as a couple other options. I don't think they're going to pick the Twitch, but Twitch was already hovered earlier in the previous draft. Brian chodí do gymu, celkem mu to jde. 100 kg málem. To nevypadá na 100 kg, ale hej. When I think back to some of the other pairings and I think of Impact champs, honestly wouldn't be shocked, see like a cannon or something along those lines. To vůbec nevypadá na 100 kg. Definitely could be one of the possibilities. Speaking of Impact, Whippo feels it necessary to steal away the Cassante again and then have Impact on, something maybe a little more carry-oriented. I don't know. Because he just feels like he doesn't have to. For the side of FlyQuest, there is a level of comfort. I mean, it's interesting, right? Because, if I'm TL coming into this, I might just be prioritizing a first pick Renekton to just get Impact, that comfort, right? Tristana a Patristana z Nocturne. Ne, to je Tristana Flex. Okay, Rumble. I know, but I'm saying, they could have left it up in first pick. But APA here is going to be playing the Tristana, and it is going to be Impact on the Rumble.
The Tristana, I mean, it's kind of interesting because it is one of those things that so many people have so much practice on from the summer split, but it has Po téhle hře dáme rychle Marbles, zkuste mi to připomenout, okamžitě jdem do Marbles. Ať vylosujeme další KitKat kód. A potom je slosování. Pain IRL, děkuji za 9 měsíců, ty vole. Nocturne, top half of the map taken care of. Over on FlyQuest side, Cassante and Ari locked in for the solo lanes, but they want to lock the Kalista for Masu before we get. Oni tam jsou ožrali na tom hitpointu, co? Kalista je good tady. Já nerad piju, honestly. Já to moc nefiluju, ten alkohol, já vím, jak je moc špatný to pro tělo je. By destroying the Renata here, but you know, Busio can just be on one of these other engage combinations with the Kalista and still look to set up a very strong team fight once again. Kalista a Hrixante, Rumble, Tristana, Nocturne. Já nepiju piva, já nemám rád pivo. You know, there are a lot of options. Obviously, alongside Kalista, Renata is that kind of premier enchanter support that does pair well with it, but it can work well with Mě teď ukamenujou lidi, ale já raději prostě drinky. It can be quite powerful just kind of on its own. If they don't ban the Vi, then that is to me APA telling Spawn it's fine. Tohle TL draft jako v pohodě, můžu piknout Zigse panu, nevermind. Rumble solo AP taky, ale to je good, protože tam usmažíš všechno. Jaký drink? No, Moscow Mule, Long Island Iced Tea, takovýhle pičovinky. Skinny Bitch, ale Skinny Bitch musí být fakt dobře udělaná, musí tam být hodně limetky. Nemyslím si, že Fnatic zůstane celý, no. Vi a hry, jak to, že nezabanovali Vi, že mají a hry Kalistu. A ještě rally open. Co se tady děje? Co se tady děje? Zaya je good, hodně good, ale ne, počkej, tady musí být lane swap, ale Zaya je good do hry Vi, ale je mega shit do Kalisty. Tady piknou ty vole Kalistu cokoliv a vyhrajou linku, to musí být lane swap. A tady bait FlyQuestem tak maču ten lane swap na 100%. Proč Team Liquid nehraje Real? Proč Team Liquid nehraje Real? Yone, Aurora. Proč FlyQuest nehraje Yone, Aurora, Real? Jednoduchý, jsou dog shit. Nehrajou nejsilnější champion na tomhle patchu. Busio has just been such a fan of playing for the 2v2. Je fakt crazy, že za celou dobu World se nenaučili tyhle dva champy. Víš, že se ti solo laneři nenaučili tyhle dva champy, to je extrémně bad. No, botlane je unplayable, 2v2. Já doufám, že FlyQuest matchnou lane swap, že prostě půjdou... TL 100% lane swapujou a Team FlyQuest by to měli 100% matchovat. Once again here, Not even Team funny. Liquid have invested in the Nocturne plus Core JJ's Rakan. Core JJ, of course, with the signature Rakan available. And if you get Nocturne Ultimate to turn out the lights, you can come up with some very huge, you know, game-making plays. And Team Liquid are a team that have really just not let go of double AD carry. And in a world where so many of all of our other teams that made it here to Worlds have kind of like loosened their grip at the very least on double AD carries, TL still holding on tight. They are, and I mean over on the other side, Busio is playing Airy. He's very likely to play the Enchanter. Víc ale crazy, že FlyQuest neskrimovali Aziaty vůbec. Any of those damage style items. It can be really annoying to play against because there is so much sustain, a lot of poke and prod, the shielding, the healing can become really, really powerful. But again, it is a very vulnerable target here to that Nocturne plus the Rumble equalizer TSM asi jo, This já jsem nedal pozor, if you can lock down multiple of these AD carries, it can be devastating because there's so many squishy members over on the FlyQuest side as well.
All right, boys, let's do it. It might be the last game of Swiss stage for Worlds 2024. If FlyQuest can triumph again, it would silence the doubters who still think that Team Liquid are the best team in North America. It would make FlyQuest feel the best they could possibly feel to 2-0 their rivals heading into the quarterfinals. But Ty vole, dneska je dlouhý den, 7 hodin 40 minut a ještě se furt hraje. In their series versus GAM, dropping game number 1, Spawn then gave a speech to his team in which he said, "We cannot go out like this. We invested 10 months of hard work and training into this year." And it all comes down to this once again. Now FlyQuest, though, their opponent, an opponent that knows them very well, and this time around, no lane swap either, so we will get the standard lanes matchup. Kdo vyhrál draft? Nedávají lane swap, to je dog shit pro Team Liquid. Počkej, já musím posunout kameru. S tím, že není lane swap, tak vyhrávají... Ty vole, jakože mně se líbí, ta scéna je hrozně silná tady. A Rakan má kvéčko, ajajaj, to mi neměl ukazovat, že má kvéčko. To neměl ukazovat. Rumble Nocturne Tristana se mi líbí. Pak mají zase Zajudovaj a hry. Ale nevím, no. Víš, co je nejlepší, že na tady v těch týmech, no i když draft záleží. I think there might be some bots you need to go watch, brother. No, I disagree. Go watch some beat Cloud9. It doesn't get better from there. It's kind of like Game of Thrones. You just stop at a certain point. Right. Go watch the end. Anything after season 6, we're not watching anymore. All right, boys. 100 Thieves beating C9. Season 6 Game of Thrones. Stop. Yeah. All right. Busio is taking a little damage here as FlyQuest put the pressure on early here in the bottom lane. Remember that in game number 1, it was Yon and Core JJ ruling that 2v2. They were building a lot of the lead. When Team Liquid first hit the 2,000 gold lead mark, it was 1.7k on Yon. Tady to měl Kalista flashnout forward, ale jako... Down here in the bottom lane, Yon and Core JJ are lower, but Umpty is showing up first. Busio's gonna die. Bylo takový jako, nevím, no. Busio to tady naintil v lince, jak hrozně špatně to, hrozně to naintil. A pak kvůli tomu dostane gank level 3 od Nocturny, která skipla red buff. Get them respawning first. He's on Krugs. He knows he's going to be one camp ahead of Inspired, who's just full clearing on the Vi. And Core JJ goes in to burn Busio's flash, even though the TL bottom lane health gets chunked out and they can't follow. Their jungler is enough. The desync timing there pays off. Nocturne baba, nevím, co to je, to monstrum, mám piči. Had a massive game, obviously. Great threat at the level 1 when they played against GAM on this pick. Really went off to the races and became such a problem in that game. Was constantly attacking side lanes and being really efficient. Wait, you didn't change the script. It was lose game 1 into pick Nocturne. It's happening again. Lose game 1 into Please Nocturne. Mix it up a little bit. I mean, come on. Feel believable, you know? Here's another little wrinkle in the script. 4 people top for TL, looking for the dive. Inspired's around. All right, let's see what Whippo can do. Needs to buy enough time for his jungler to arrive at least. Whippo with the flash impact, gonna take some damage from the turret, but not enough to kill him. And Inspired je tady všude late. Všude mega late. Yeah, really nicely done there from TL. Just using the tempo, they get the kill on bot side. They mega bad. All go top. They get an immediate dive there onto Whippo, force out his flash. Didn't even cost them a summoner. So very clean stuff. Dobrý, ale lane swap, jo. Tady teďka budou mít grubíky za 30 vteřin. Spawn gave after losing this game 1. Because what is he saying to Umpty? Because Umpty just turns into a maniac here. He ganks bottom lane, boom, success. They go up top side, they dive the tower, success again. I mean, at that point, you're just losing on purpose to get another spawn speech. Yeah. It's content farming, baby. It's a new method. I want Spawn to give us where's our speech, inspirational caster speech. Yeah. I've known that guy for like 10 years. All right,
Jan and Core JJ now making life pretty hard for Whippo as he tries to get away from some of those feathers with Jan bouncing him around. Jo, tak bude muset ultit možná, nemusí. Ale bude muset ultit tu vlnu. Impact. A tady budou mít gruby, tady je to jako dobrý swap, oni to nemačou z nějakého důvodu. One of the things I really like about this swap here from TL is that Rumble is 6 now and has Ty vole, dive, hovno. Hovno. Well played, well played. Ty vole. Hustý. To se mi líbí, že zašli 2v1 dive, protože neměl tu svoji imunitu, nebo co to měl. Ale teďka nezískávají gruby, jo, kvůli tomu. Yeah, gonna be able to get the grubs. This isn't gonna be contested, but again, top side, they get a plate there, they deny minions, and they push in bot side. Tohle bude unpopular opinion, ale lepší bylo, kdyby šli pro ty graby, protože mají Tristanu, a šli pro 3 graby a pak pro 6 grabů, než zabít Vipa. But unfortunately for him, it's just gonna be him arriving to a wave that's pushing away from him, and again, we're gonna have the TL bot lane going down there to arrive and just keep Whippo down. They really are focusing on him this game. They're trying to put him in a deficit, and they do have a lot. S tím by podle mě moc lidí nesouhlasilo, ale já to na rovinu říkám, že bylo lepší pro ty gruby, než dávat Vipa. FlyQuest did at least get the grubs. It does look very similar with TL, you know, getting a bunch of kills early, kind of freely tower diving and successfully tower diving Whippo there. Core JJ, by the way, nice placement on his Rakan knockup, caught Whippo as he was dashing, and now gonna interrupt his recall as well. Divenout nemůžou. One major difference though is that Inspired and Quad haven't been able to pair up to get a lot of pressure on APA. APA has just been kind of farming comfortably. Core JJ with the grand entrance to try to make his exit. Proč ultil na Vi? Swooping in here with a paranoia. What? EXP bars on the side of the screen. Inspired. To bylo trošku sus. And now Quad's in danger as APA jumps after. Looking to get the reset here on the buster shot, on the rocket jump, excuse me, from the explosive charge. So, interesting, we're going to have a desync on the ultimates for jungle now, too. As you mentioned, Inspired has not been able to combine with Quad yet. He just now got Inspired's ultimate, so the level 6 threat is available. However, because of the play we just saw on screen, the deep vision that you see they left behind is almost as important as the chunks that they got on enemy health bars. Still though, because Umpty invested ultimate and you don't have those resources there for TL, FlyQuest can move in. Dám trošku víc nahlas ty kastry, jo. Dragon. This is on top of the 3 grubs that they got. And I also really like, this is a subtle thing, but APA was moving down from mid lane, so he wasn't on vision, I believe, when they went in with the Nocturnal, and that's really what kind of causes that flash from Inspired, because I don't think Inspired was actually in that much danger. It was really just Core and Umpty there. He wasn't going to die 100-0, but he doesn't know the location of these additional members from TL. The lights get turned off, it can be a bit chaotic, and didn't want to risk getting CC'd 100-0. It gets a little bit scary. FlyQuest do have control over both of the first spawns of neutral objectives, but Team Liquid with an over 2,000 gold lead, just 6.5 minutes into the game, feels very, very good. Jan and Core JJ still here in this 2v2, almost level 6 for Core, still needs about that last 1/3 of a level. Jan taking some damage from Busio and Masu here with a double ranged threat. Jan's Tady to není moc dobrý, vidíš? down to 100 HP with a dawning shadow, forcing Tak out Kalista the tady Feather prostě Storm. moc není to laneable, chápeš, že 2-0, ta za je 2-0 a stejně prostě nemůže laneit. Proto mě úplně šokovalo, jak na Intelli to je early game. Tady vyhrává Fly, ne? Ne, nevyhrává. On to mysnul, Pivo mysnul kvéčko. Ježišmarja, no tak tohle je game over. Wow. It's massive for TL, and they survive on the bot side as well. It does cost Jan his barrier, but not his flash. Quad can't get anything. Masu and Busio do farm some plates though, so that is the Tristana veme first turret, ne? Tady. This is going to be Ahri even typne. more tower damage. Team Liquid are pulling Ahri dá away with typy this za game chvíli, number ještě ho 2. nemá. Yeah, Quad tried to find them in that brush down there. Reálně, kdyby měl 3 gruby, tak by to tady dal tu first turret a dal by 700 gólů. Ahri tam netýpuje. Proč tam netýpuje Ahri? A proč nedává Ečko to Tristana? OK, on čekal na miniony. Tohle je sus. All of this plate money, all of this kill money, nearly 3,000 gold ahead of FlyQuest. 30 seconds until our next set of grubs spawn.
FlyQuest as well this time around are a bit shorter range. Nocturne má ult? Má ult. Busio collects a bunch of souls, that is. And do rely on the Ahri plus Fly combination. You know, Marbles nebyl, jako bylo už jedno, ale bude ještě druhý, teďka potom po téhle hře. Tam Tristana tam dá TP a mají Rumble ult, teda Nocturne ultovi. Měli by vzít tu turetu, to je huge. Ta first tureta pro Tristanu 700 goldu je hrozně huge, kamo, tady je 2 levely behind Vipo. Tady ten Rumble pick byl mega dobrý, Jan. On jako Rumble je mnohem lepší než Xante, Imo. Tady budou 3 hry, kámo. 3 hry, 3 grubíci proto. 1700 goldů Rumble, to je úplně šílený. CRAZZY9674 donátit 100 korun českých. S tím, že Češi jsou gambleři, jak svý, máš pravdu, dnes jsem měl poslední 400, ale vygamblil jsem z toho 5000 gašigen. Ten Rumble má first strike, by the way. Má flash Rumble? Já tam nevidím. Nemá flash. Vem tu first turret, tady je strašně důležitá first turret. Tam mohl dát 2 autoteky na to. Jo, 700 goldů pro Tristanu, 725 goldů, to je huge. To je huge a on ten Rumble ani neměl shutdown, ne? Jak to, že Rumble neměl shutdown, když je tak ahead? Crazy, díky za kilečko, šéfe. Jo, Češi jsou gambleři, no. A to, jak se ti povedlo ze 4 kill dát 5k, WTF. Game 2, he has less gold than both the supports. He has no economy in this game. He's getting focused very 5k goldiv a nikdo nemá shutdown, může mi někdo vysvětlit shutdowny. Ty shutdowny by měly být podle goldu advantage, že třeba když máš více jak 1000 goldu advantage, tak bys měl mít shutdown. And it's very easy for them to continue to push APA to the side lane, send him bottom, shove out that wave as well, keep up that farm on the Tristana, accelerate him to his 2-item breakpoint, and then be able to close the loop there towards mid. Like you say, we're barely over 12.5 minutes into this game. Já furt vidím to top dono 3k, Vašku, ty blázne, ti děkuji, jestli tu seš pořád. 3k takhle jednorázově, 3k jsem dlouho neviděl. Fakt dlouho. Absolutely has. I mean, it's another one of these things where it's so difficult when a solo AP threat on a team gets really fed because it demands you build some level of MR, but then it's like you're playing Cassante, you're playing against double AD carry, but you're also going to get roasted by the Rumble, so you need some amount of MR to survive in a side lane, and your job gets very difficult then because you want to build the minimum amount of magic resist to survive. To je jedna nádrž do AMGčka, ne? No tak ještě, že jezdím v Superbu, který žere 5 litrů nafty. To teďka Hajzet jezdí autíčkem, co žere 15 litrů, nebo kolik říkal. Dáváš refundy? Dávám. Ale záleží. There's your pick. They find it. They do have enough damage to finish off this time, and they'll be rewarded with finally getting that outer tower for themselves. FlyQuest starting to get some money back, but again, does rely on those cooldowns, and that was double flashes used to get that pick. 3k goldy, 3 gruby, 1 drák. Rumble ahead, Tristana není tak ahead. A tady Rumble je huge, on je solo AP a tím, že bude feedlay, tak oni nebudou stavět Magic Resist moc a Rumble to ugrilluje. A ještě ten blázen má first strike, takže dává o 8% větší damage. And your job just gets that much more difficult as they stack the resistances here with the Mountain Dragons. Speaking of stacking, we're 14 minutes into the game now. Isaac, could you read how many souls Senna has? I can't see the number from here. It is 41, not a lot. Okay, 41 souls, nothing to really write home about here just yet. MasterCard lane economy snapshot shows Thank you, MasterCard. Yeah, thank you, MasterCard. We got Impact off to the greatest lead of the swipe and buy some more souls. So far.
Ček, kdo tu se mnou ještě je, napište smiley face. Dlouhý den, 8hodinová šichtička zatím a ještě to bude další. Solo queue hrát nebudu po tomhle už, hej. You are a big scaling threat, but not in the traditional way. Je vás tu hodně ještě, ty vole. You become really, you're Soraka with a gun, let's be honest, right? Like you have a lot of healing. Potom dodáme Marbles, vylosujeme další kód na KitKat PC za 100 000 a podíváme se na draw a potom po draw jdu chrnět, se vykoupat a jdu si hodit čilík. Zítra budu mít day off a bude to dlouhý den, protože si jdu na krevní testy, jdu si vyzvednout 2 balíky. OK, Sena heal. Ten Rumble ult. Docela dobrá. Tak Bippo je dead, já nevím, co dělá. Joho! Tady je to 1-1, bude to třetí hra, kámo, jak jsem říkal. Ty blázne, kam skáče ten apa. Tohle turbo stomp. Fů a krev a 2 balíky nabito. Nebo jakoby jdu na krevní testy, vyzvednu jeden balík na jedné straně Brna, na druhé straně další balík, potom jdu na snídani, musím si udělat snídani, pak musím do gymu a pak mám volno. Ale jakoby je toho dost, na ráno toho stihnout dost. Když vidíte jako úroveň Billy nebo G2, jakýkoliv tým, jak Billy nebo G2 by tyhle ty týmy zničili za 20 minut. Však uvidíte potom ve čtvrtfinále. Je to moc hrozně moc práce, no pro mě co nechodí ven, tak je, no. Ono je to všechno relativní, hej? Nebo subjektivní, co je to správný slovo? Co znamená relativní? You said it, there's no way out. Tries to get back towards that mid lane tower, but Impact is there and waiting to cook him up. And Impact is just so fed at this point in the game. Even has another about 400 gold just from first strike on top of all the farm advantages that he has. APA doing what he does here in the side lane, getting richer and richer, both to TL, AD carries, approaching that second completed item very quickly here. And the game has really moc práce jsem měl v Americe, kdy jsem pracoval 14 hodin denně. You can't really just sit back and depend on outscaling. Exactly. Your range is vstával v 6 ráno. far inferior to game number 1. Your engage is into a Zaya Janko z Twitter co napsal? who the rocket jump buffering is very Vy občas, lidi občas na mém streamu rádi dělají, že jako jsem nikdy nepracoval. Ale já jsem upřímně pracoval. Attackable. And Core JJ has been constantly roaming around the map. Jako v momentě, kdy vstáváte 6 ráno a do 10:30 nebo 5:30 ráno, do 10:30 streamujete, abyste streamovali pro Čechy, nebo do 10 a v 10:30 jste v práci, kde od 10 jste, od těch 10:30 jste do 10 večer jste v práci. Přijdete domů a reálně máte energii na to, že přijdete domů a usnete, tak jakoby já jsem zažil práci reálnou. A ještě jsem měl stresu, ještě jsem měl tolik stresu, jako nikdo neměl. Tady to naintili hrozně, wow. Ale ten je dead, protože Rumble je strašně... Problém je, že oni zabijou Kalistu, ale Rumble je strašně silný, ne? Nemá flash, proč neflashuje? A proč flashuje? On prostě flashuje hovno, on flash nejen tak, ten Impact. Tady vidíš amerického top lanera už. Proč nečeká na flash charmu, že neflashne charm? We'll see if they can get even more off this. We can watch this one more time. What is it that he saw to really kind of prompt this play? I mean, APA was not even there. He is very strong at this point, but it's really underestimating the damage mitigation that Senna is going to provide with all of his healing, with all this shielding, and then all of a sudden, the Vi comes in from the side. Flash Q is going to be ulted by Yon, but look at this ulti buffer there from the Vi as the root is coming through, immunes it with his own ultimate. If I was Spawn after this one, I think he's going to say, like, calm down and look at the risk versus reward of that play. Jo, já jsem to řekl špatně. That is an unnecessary attempt for a dive because you're just going to continue to accrue things. You can tell. Look at the laughing there, Tanner, Demonte in the back, cracking up. Co tam napsal ten Jankos? FlyQuest here just got a nice little bit of gold, a nice little way possibly to fight their way back in. Yeah, and I mean, you saw the reaction there from Yon. They're going to look for side lane. Here we go again. Team with the paranoia, this time after Bwipo.
No nic. Ten byl dobrý, ten byl dobrý. Někdo mu to asi poslal v chatu, hej? Will secure that kill, and now APA forces Quad back as well. All right, let's see. It doesn't look like that will allow them to force anything because they know Bwipo has teleports. It is a nice pick to get and does demonstrate že tady budeme ještě další hru. Even with the kind of bump My tady ještě budeme další hru. Which is heavily influenced by the gold graph. Tak dáme po téhle hře Marbles, když budeme čekat na tu třetí hru. Nemyslím si, že mě můj tak brzdil od kariéry Tifany, ale nevím. APA does have flash as well as his rocket jump though, so should be quite safe. Yeah, and you can see also that Core has just been constantly moving up towards his side of the map. You know, he's moving into the river. You can see he's actually warding over the wall to try to spot any early movements. Jinak pánové, děkuju všem, co jste si dneska a včera koupili něco na Actinu. A využili jste slevovýho kódečku, děkuju. Já vím, kolik jste si udělali objednávek a kolik jakoby kreditů mě to připsalo, ale nevidím vaše niky a jména, víš, takže to je takový jakože nevím, kdo si co koupil, nevím, co to, ale vím, že jste koupili prostě 70 objednávek, nebo přes 70 objednávek, takže to je po piči. See what FlyQuest can do if that last play can be like a rallying spark. Ta sleva je do dneska do 0:00. Do půlnoci je dneska ta sleva, no. Za kolik byly ty objednávky, já nevím. Oni mi dávají profit z té tržby podle toho, jestli jste tam nikdy nenakupovali, tak mi dávají dvojnásobný profit a když jste tam už někdy nakupovali, tak mi dávají jako kdyby poloviční profit toho, chápeš? Takže já nevím, za kolik byly objednávky, můžu to jenom prostě estimatenout, ale... A nebo se jich můžu rovnou zeptat a oni mi to asi řeknou, za kolik byly. Well, actually, let's see about this mid lane pass. Now Bwipo using the Pathmaker to just walk away as Core JJ could have otherwise hit him with a grand entrance. Cassante very good at walking away from those situations. Okay, that grouping mid, they did just shove the top wave as well. Not gonna get all the way to the tower. Já ty kredity asi vyplácím ty kredity. Oni to mají prostě udělané tak, že ty kredity asi je vyplatím, víš? Jako já jim pošlu fakturu na ty kredity. Plus mi měsíčně platí něco. Oni mi platí nějaký fix plus nějaký provize z prodeje. All of a sudden the gold doesn't really matter. You can get those resets and potentially... Má Zaya ult, má? Ježišmarja, to bylo intil. A on flashnul forward, nice, to bylo huge. To se mi líbilo. Ale Inspired chtěl udělat to flash ult combo z Vi, ale byl moc daleko. FlyQuest knew time was running out and they just snapped. They decided to go for it, but the reactions from Yon and Core JJ are immediate. Yon with the ultimate and then Core JJ turns it around immediately and it... Já se obávám, že Zima má 8 hodin, ty vole. Je 8 hodin League of Legends. A ještě je to NA versus NA, you know what I mean, ne? Sante Freeman Q. Dobrá Rumble ult. Ty vole, a dostal to. Papa. No máme tady třetí hru, no. A to bylo dlouhodobě to. Krásná postilá šachta, konečně se neflákáš, ale streamu 10 hodin každý den. Ty smart play. Kader je největší streamer na světě. Holy fuck. And just the synergy between Yon and Core JJ hits the blade caller. Já mám tento měsíc, mám kolik hodin? 184 hodin odstreamováno. Nikdo nemá víc na české scéně, krom těch magurů, co dělají Sabaton. Jo, nikdo nemá odstreamováno víc než já tento měsíc. Jen lidi, co mají Donaten, AK, Konde, Spike a tak, víš, že kteří prostě streamují 24/7.
Ty fakt vyzeráš nezdravo podle té reklamy na Madmo. Ty to jsem se špatně vyspal, no. Hlavně oni tady dali tu kameru, nebo ty světla tím stylem, že to strašně umocňuje, ty kruhy. Mě ty kruhy umocňuje světlo, podle světla, hej, já prostě dívej. Já když dám takhle dolů, tak vidíš ty kruhy, že jsou větší, a když je dám takhle, tak tam nejsou ty kruhy, chápeš? Jakoby... Fetka freeze, Ty pičo, jako vypadám tam hrozně, no. Ale já nevím, co s tím mám dělat, ležíte, já žiju zdravě, jím zdravě, spím hodně. Kamo, jak je tohle ale vůbec close, to si se mě děláte prdel, ne? Jak je tahle hra vůbec jako prostě ty fight, jak jsou close? FlyQuest has lost 3 men. Team Liquid have lost only 2. Umpty coming back out of the base now as Core JJ and APA will continue as your Team Liquid demolition crew here in the bottom lane. It's 10 seconds on Inspired, 25 on Já nemám spolupráci s Madmongem, chat. Já jenom Michalovi dlouhodobě pomáhám s Madmongem a tak. Whoa, what a scramble there from Jan, running them through the marathon, through the klasika jungle. Let's take another look. FlyQuest, of u mě course, z Madmong je takový, že jsem nikdy od nich nedostal ani korunu. Ale dostal jsem Madmongy zadarmo a takový pičoviny, ale to jako to je nic, jo. A komu pomáháš? Občas, jako byl jsem na castingách, podobných věcech, chvilku jsem to promoval. Teď už to nepromovu, už jako dřív jsem to promoval, já nevím, třeba 7 let zpátky. Čet, jako co je kurva tohle, chápeš? Jako jo, no. Já nemám kruhy až za oči takhle, no. Jako jo, no. And we also, if the game goes on that long, have nearly synced up times here with Baron and what will be Mountain Soul for Team Liquid. A little bit over 2 minutes for both of those as the wave is pushed up here in the top lane. Team Liquid occupying the red side jungle of FlyQuest. Umpty in the brush with a control ward, just waiting to see if anyone is foolish enough to face check this one. A teraz si zober ze jeden z těchto týmov sa dostane do quarters a nabude jepovat ze su battle jak G2 to nebudou. Podle mě nikdo nemůže japovat, že NA je better than EU. Nikdo. Nikdo. Tohle je lepší klip. Critical to keep up. And of course, he still doesn't have his flash quite yet. Inspired with the engage. A lot of damage onto APA, but he rocket jumps back over the wall to stay alive. Plenty of damage, just burning Inspired away as Paranoia brings Umpty into the fight a little bit late. It's already won here for Team Liquid. To je extrémně dogshit jejich fighty, oni jsou legit 10k ahead a oni ty fighty skoro prohrávají. Protože prostě jsou úplně mega individuálně bad. To je šílený. The tier 2 turret still hasn't fallen yet. FlyQuest doing a good enough job hanging on for now, but back in the base, Quad's the one who has to save those Nexus turrets. Impact still trying to find some damage here with the Electro Harpoons, but APA's ready to follow it up. He tries to go forward after Masu. Masu using the Fate's Call, trying to bring him back. Fight back against APA, and the shutdown goes on to Busio. The Team Liquid mid laner got too aggressive, and FlyQuest punished. Well, what he was trying to do there was protect Impact, who just got snared, and then actually does force the double summoners out of Masu. While it is a slight opening here for FlyQuest, to je ta 30, no. Any slight opening at this stage, you just have to full send, and the dragon, unfortunately for them, Kámo, to bylo špatně nasvětlený, vole. because APA will be back up by then. Vypadá, že ale já si musím změnit obvoďáka a zkusit to začít s tím řešit, prostě ty kruhy pod očima. 48 hodin, dneska 48 hodin potom, co dostal nový botoxový inputy. Len zareagovat na jakoukoliv situaci, tam jsou milisekundový Jsem vylez z tabarinu, vole, dal jsem si 3 čáry na záchodě v tabe.
Ještě mě, vole, sekuritáci vyvezli ve výtahu a dali mi pecku na obě oči. A pak Madmonk volá, vole, zbudí mě, když jsem spal 30 minut doma a volá mi, že mám udělat interview. Nejde nic. Proč je ta hra tak dlouhá? Protože doslova, jak je on, tak je APA, tak jsou úplně dogshit carryčka a reálně to intují každý fight. Blow this one up quite quickly. I don't think there's anything that FlyQuest can do about it. And since they are running so heavy investment into pick, into burst damage with Vi Ari here, is really unfortunate for them. Very difficult, Drake, as far as their possible ways to win. Now, in Já na to mám mastičku, já si tady ty kruhy mažu 2krát denně, jo, abych neměl takový kruhy pod očima. Očividně ta mastička vůbec nepomáhá do piči. Kámo, můžou to už ukončit, vole, já tady streamuju už, vole, dva overworking emoty, kurva, hoši. Guardian Angel actually picked up by Umpty for good measure here, so they've got an extra life. I mean, there are just so many defensive things here that are really difficult for FlyQuest to get through. Kind of mentioned in the previous team fight where Core JJ was like moving his Knight's Vow around when APA did not have flash. Sleduj, tady tohle mám prostě. After APA was safe, takovou he switched it mastičku. onto Yon after the Klinik, came up. anti-fake, So debuffing good. Igel. Flashy plays getting in there too, but now it's quite easy for TL as they reset and try and retake control of the top side of the map yet again. I think Core has been stellar. Pomáhá se vyspat, spím 10 hodin denně, co je tvůj comeback teď? Ale mám spánkovou apnoj. Co mám dělat? Nechat si vyoperovat krk? Has been really looking on top of his game here in TL, trying to force us to a game number 3. Does feel like when these teams play, it's always so competitive. The TP's coming in and TL looking to try to put the finishing touches on this one. We'll see if FlyQuest can pull off a miracle. Potřebuji jak LS si tam stříknout Salmon Sperm. Injekci spermí ze salmona. Z lososa. No konečně. 5v4 for TL as FlyQuest trying to scramble. Konečně normální engage. Whippo's nearly killed already as he tries to retreat now. Third and Topo strike with a knockback onto Umpty, but it ain't gonna matter. The Flame Spitter putting so much damage into Whippo. He'll burn away before he can reach the safety of the fountain. The Nexus turrets will not stand long. It is going to be a 9-game day here on the final episode of Swiss 2024 as Team Liquid even up this best of 3. Woohoo! We're going the distance. Tak, Marbles. 13 to 12 going the Jsem si těch 8 hodin streamu slyšel asi po 40. Nesmažte na rostlinném oleji. Houris, kdybys věděl, jak strašně reálně jedovatý nebo špatný je smažit na prostě rostlinných olejích, jako jsou slunečnicový oleje, řepkový oleje, sezamový oleje, tak by ses nedivil, že to říkám tak často. V Česku to málo kdo neví a všichni smaží na rostlinném oleji. Tak, anyway. Co olivovej? Olivovej je v pohodě, ale nesmíte to... Olivovej má nízký smoke point, takže si dávejte pozor na pánvice, to dávejte to třeba na medium, tu páčku, nebo na low. Nesmíte to přesmažit. Co máslo? Máslo je good a sádlo je good. Máslo, sádlo jsou good, hej? Nico, Ziggs, Jax, Ivan, Renekton. Aurora Ione neexistuje v této sérii. Jinak Papalo s Faro, díky za kilečko, pane. Vítej v točce. Aleš rovná se Alexander, nemyslím si. Halu B5 oční sérum. Vidím to, Noble. A to je good? I feel like was kind of broken in the last one, where Impact's Rumble was massive. Very good. You know, FlyQuest keep on like taking away the Cassante, really feeling like Impact
Olivový olej má vyšší smoke point než máslo. Než máslo normální, jo, než gíčko, mám pocit, ne, gíčko má trošku větší smoke point, ne? Ale nechci kecat. Skarner first pick je OP. Ale Nocturne je mnohem lepší než Zin. Kdo pick? Sejuani je taky dobrá do Skarnera. Sejuani je good do Skarnera. Teďka Jax je v banu. Kdyby pickli Yoneho, tak by mě překvapili. They are gonna go the Yone or, you know, some of these melee solo laners. Maybe just Rumble. That would be so Aleš je jméno řeckého původu, vzniklo jako staročeská domácká podoba ruského jména Alexej. Viděli, já mám řecký předky. Táta si dělal nějaký DNA test a my jsme z Řecka. Z Balkánu, z oblasti Balkánu. Rumble Sejuani. Galio by byl good. Galio. Jone. Wow, oni pikli Jonáše. Hovno. Ale potřebuji... Galio nedává dostatek AP. Jsou AP nějak na botu. Třeba Ezreal na botu budou chtít. Já bych banul Ezreal tady. Is he gonna? Kled! He locked it! So APA! Kled. Okay. APA started as a Kled main in mid. Is he actually throwing it down Kled here? versus Game of Worlds? That's locked, right? Yeah, that is locked, baby! So this is something that I even mentioned it last game. So when you look towards his solo queue, people always talked about, this guy's a Ziggs 1 trick, an Asol 2 trick when he came in. You look at his solo queue, he is spamming Pantheon and he is spamming Kled. Those were the champions that he was really known for in solo queue. Kreatin, borci kreatin, byste měli brát 2,5 gramu kreatinu, i když necvičíte. Pokud vůbec necvičíte, tak 2,5 gramu kreatinu je dokázaný, že to je nootropic. Víte, co je nootropic? A.k.a. zlepšuje to funkci mozku. 5 gramů je, když cvičíš. 2,5 gramu stačí, když necvičíš. Když cvičíš, tak by to mělo být 5 gramů. Ale stačí 2,5 gramu, když necvičíš. See if he can do it versus... If he can fish for the Galio matchup, that's key. So ty vole, Kledovič, to je jak Herdin normálně na midlane. To the Rumble, but very bad into a Kled. And so there's going to be a lot of mind games around APA and Impact trying to find the correct lane matchups here because they really want the Kled to go into the Galio. Je to podle tělesné váhy, jako je, no. Really interesting. This, if I am correct, and I'm pretty sure that I am, International plus LCS combined is only his second. Lepší je všechno vždycky v prášku než v tabletkách. Ty tabletky mají prostě... V tabletkách řešíš ten obal tabletky, jaký je a... Vždycky je to lepší v prášku. And international career that he'll have brought out a melee champion. He has played them in academy. Nekoupil jsi něco od MyProtein, měl jsem kdysi dávno něco od MyProteinu, protože to bylo levný, ale jakoby bylo to levný, no. Takhle to řeknu. Na kolik vyjdou suplementy na měsíc? Hej, za mě, jestli jsi kluk nebo chlap, tak potřebuješ fakt jenom Dčko, s K2, na lepší absorpci, magnésko a zinek. B-komplex je potom bonus. Skarner, Galio, Yone, Zaya, Kled, Rumble, Sejuani, Kai'Sa, Reo. Proč ne Ezreal? Kai'Sa má víc AP než Ezreal. Když jedeš, Kai'Sa je taky good. Kai'Sa, Ezreal, ale nechápu, proč tady nezabanovali Kai'Sa, Ezreal, oni by neměli AP na botu. Když je Ziggs banu tady. Ten co je B-komplex, energie, všeobecně energie a well-being. Omega 3, hele, Fish Oil je strašně dobrý, ale strašně... Fish Oil... Fish Oil jsme tady řešili včera a já to řeknu takhle. Fish Oil, pokud víš, že tam je laboratorní test toho, kolik je tam heavy metals a těch heavy metals tam není moc, nebo tam nejsou vůbec, tak je to good. Ale problém je, že pokud ty budeš kupovat levný rybí olej, tak v tom jsou heavy metals. A to je reálně špatně. To je horší je používat rybí olej, co v sobě má heavy metals, než nepoužívat rybí olej. Jestli to dává smysl.
moc lidí to neví o tom rybím oleju, ale strašně moc těch rybích olejů má prostě heavy metals, protože jsou třeba z Polska ty ryby oleje, nebo jakoby... Ne zrovna z Polska, ale chápeš. Mluv česky, neumím. Kolik jsem rozdal KitKat kódů? 32 kódů jsem rozdal na KitKat už. Olej oxiduje, no. To je taky problém s tím rybím olejem, že to oxiduje ten olej. Jako kdybyste viděli moji poličku v suplementu, tak si myslíte, že jsem šílenec. V EU jsou heavy metals hlídané, to není jak v USA. No na těch suplementech to moc hlídaný není právě, mám pocit, ne? Jako ty suplementy tam máš docela volný trh. My to ani nemusíme vidět, jak seš. Okay. Sejuani, Rumble, Kled, Kajsa, Alistar. To be honest, tady je Kajsa mega good, pokud se feedne. AP Kajsa bude tady hodně dobrá. Oni mají jenom rel engage. And you can see here the first emote flash by APA this game, the FlyQuest logo at his opponents. A dneska 0-0 to končí ta sleva 8%. Ale když budete něco chtít koupit přes ten Actin, tak když použijete ten můj odkaz, tak mě to stejně podpoří, i když to jako nebude ve slevě. Takže děkuji za ty nákupy na Actin. Olej od Mollers je good, Ringos. Ten rybí olej od Mollers je good, ten používám. Bude zase kód někdy na slevu? No asi bude, ale nevím přesně kdy, hej. Oni to, Actin to dělá tak jako nárazově ty slevy. Zkus domluvit stabilně mini slevu, zkusím. Even if you're down like 20 CS at 10 minutes, I don't think you care at all against the Kled, because this champion falls off a cliff after like level 5. Like this champion does not scale. Bude solo kill od Vipa proti Impactovi. BB tady dal solo kill s Galiem proti Rumblemu. Je 5% se počítá, no ona ta 5% sleva není tak velký rozdíl mezi tou 8% slevou, víš jak. Muscles here on it against this Rumble, the natural affinity that Galio has for dealing with mages, for dealing with magic. Já bych třeba čekal, že ty slevové kódy budou každý měsíc nebo každý druhý měsíc, ale nevím přesně, jak to bude. Já se pak zeptám to Actinu. Já to budu zkusím řešit tu slevu v perma. Potom, ale nemyslím si, že to mi to dají. Oni to nějak řešili, že to mají jako kdyby schválně daný takhle. He can't really go forward to actually get the remount, and now you're in an awkward spot because you don't have eyes on the Skarner, and you remount so slowly off these minions. They do know at the very least that the Třeba u Hypo je mega rozdíl mezi 5 a 8%, tak to je ono, tak když kupuješ Hypo v dnešní době na byt, který stojí 10 milionů v Brně, tak 5% ti dá hodně, no, ti dá půl milionu. When you have melee volatile matchups, which basically all of Kled's matchups are very volatile, then you're always trying to keep track of the support roams, and Busio is the first one to head on up here. Yeah, exactly. Busio comes up, and he just has to take his base. He realizes he's in such an awkward spot. It's a TP back with just that long sword and a pink ward. So APA already in a rough spot here early on, I feel like. And this is kind of my concern about these melee matchups in mid lane. It's so hard to actually get the wave in a state where you can threaten it all in, but Umti is behind him. We'll see what they can get. All right, they want to try to get some power here with this Sejuani. The soul unbound has already been Víš, co je nejlepší? Jak tady chcou vyhrát proti tomu Sejuani a Kled. Ale flashnou. Ale pozdě, actually. Auto! Ježiši, wow! Co se tam stalo? Já jsem sledoval Kleda. Holy moly, actually Skarner má mnohem větší damage, než jsem čekal.
Dwani pick to back it Ty up vole. for the prime Tohle je problém. 2v2. Inspired comes out with the kill. Really impressive flashes there. Yeah, I mean, he just blocked APA from being able to get back to Quad. Quad was put Jako incredibly to, co jsem low. chtěl říct, než tam fightili, tak víš, co je nejlepší, ale tohle dělám, jako to dělá jenom psychouš jako já. Nejlepší je předtím, než začneš cokoliv brát, jakýkoliv supplementy, tak si udělat kompletní krevní testy od obvoďáka a přihodit tam testy na minerály, abys věděl, kolik máš jako magnéska, kolik máš fosforu, kolik máš prostě podobných pičovin. Přesně, abys to měl jako ve statech a potom ty suplementy začneš brát a potom třeba za 2 měsíce, za 3 měsíce si uděláš ten krevní test znova. To je hrozně výhodný, protože pak víš, co ti funguje, co nefunguje, kde jaký ty suplementy jsou pak hovnu. Ale to fakt dělám jenom já. Já jsem žil, až jsem ještě nepotkal někoho, že by to dělal. U obvoďáka ten test je zadarmo. 2krát do roka. The dragon, but the early gold for FlyQuest going to go a very long way. See APA pushing in, and at this point, if you're not doing well in the 1v1, it's time to abandon ship and it's time to move around the map with your jungler. That's kind of how Kled goes, and you can get push, build an early Tiamat, shove the wave, and then just try to make the enemy jungler's life a nightmare. Group up with play for 2v2s, try to threaten dives. You gotta make stuff happen on the map. Ty vole, Fly docela jako vyhrává s tím skannerem. Pius mi rodí 14. Co je toto? Oni lane swapují zase na ty, na gruby. Trombozo mi spravili ty supplementy, ne. Mě zjistili mutaci, já mám mutaci, víš? Leidenovou mutaci. Tady nemá jak přežít. Ale že to prostě... Já nevím, kdy to ale tak strašně obvěz, kdy to udělali každou hru a prostě to furt hlavně to je prostě 5:30, ty musíš čekat, že lane swapu na gruby. Yon's gonna try to push this in, but can't even get a plate. And for the TL players, that sinking feeling has Leidenová mutace je sama o sobě v pohodě, ale já jsem byl problém, že jsem měl prostě 10 dnů horečky, víš? A pil jsem málo vody a ležel jsem 10 dnů, 14 hodin denně. Nebo i díl. Já s tím budu mít problém, až budu starší. Kled, OK, Kledovič, Alista. Oj, Jone je broken, Jone je broken, Jone je broken, Papatiel. Pane bože. Ty vole. The wheels have come off already, and Team Tomáš Liquid tu mutaci má taky, no, protože jsme jednovační dvojčata. that they had, maybe going out like this, FlyQuest are dominating them in the final game of the Swiss stage. So, should I not tell the inspirational story for the side of DL? It's gonna have to be pretty inspirational at this point. Just look at this. The Galio just hit level 6 as well. Ty so vole. you had the initial ult there, and then the Galio ult also comes in to further ensure that they're going to win it. It's already the double for Quad's Yone, the brother. And then here, just sitting on the wall there, Bwipo waiting because he knows there's nowhere for APA to go. Exactly. APA was trying to have them dismount him, so the Q over the wall. Tam jsem šťastný za Damonta, a to je mega po piči ten Damonta. They know this game has slipped away from them. The speech, maybe not inspiring, but Quad's ult definitely was. Quad is in an incredible spot. Yone has been so dominant this tournament, and he's 1,000 gold ahead of a Kled at 8 minutes into the game. Okay, but I respect the confidence to go all in a Worlds match to throw down a Kled pick. Spawn, the interview that I was talking about, where he mentioned kind of some of the origins of APA and how he originally scouted him. You mentioned, his champions Q climb, his solo Q climb, his work ethic. A lot of his playstyle then was about roaming from mid.
Tady je to velký problém, 1000 gólů na Jonem, 1000 gólů skoro na Zaje. Galio je tady taky good. Tady víš, jak jediný způsob, jak TL vyhrajou, je teď Kai'Sa nějak dostane shutdowny a feedne se a bude hrát AP build a bude mít 3-4 itemy a bude poukovat. A vyhrajou to skrz pouk Kai'Sy, ale to je, kámo, je fakt hodně nereálný. Is to snowball off the winning 2v2 first in mid, get your level 6 first, and then you get to go down to the other side lanes. But they never got to that point, and that's why it looks like this. When you're winning 2v2 mid, misses out on that kill by just a sliver of HP, and you fall behind. The snowball immediately turns the other direction. More than a 3,000 gold lead for FlyQuest now as Team Liquid tries to bring them into the top lane. But look at the wards. They spotted him already walking across it. Now the sweepers come out, but FlyQuest already is well aware, and I think TL knows they must have been spotted somewhere because of how quickly they did back off. At this point for TL, all they can really do is try to overload one side, but they're already getting picked bot. Yeah, Bwipo immediately. Ten max charge Galio stauntuje na strašně dlouho, kámo. To je over ta hra. No chance of escape for the Rumble. All he does is shoot the equalizer to try to thin the wave, reduce what FlyQuest can gain. I Weibo dali comeback. Yeah, I mean you draft a mid jungle to try and get control. Ale Team Liquid nejsou Weibo. Is the one who won the fight in mid, and then he's the one constantly roaming bottom lane, making plays for FlyQuest. And they seem to have this one 7-0 at 10 minutes, truly under control. Remember back when we reached the end of regular split in summer 2024 in the LCS. Za chvíli uvidíme tvou dokonalejší ve všem lepší verzi. Chat, vy jste takový krysičky. Tady to začneme to zase tohle. And he stated his goal is to be the best in the West. The best in the LCS. Definitely in his sights and within the grasp. Takže takhle to bude, jo? Lepší a hezčí, dokonalejší verze Aleše Freeze kněžinka. Kámo, jestli mi zase doveze nějaký covid, tak ho fakt normálně, on bude spát venku. Jestli mi řekne, já se ho zeptám mezi dveřma, jestli je nemocnej. A jestli mi řekne, že ho bolí v krku nebo je nemocnej, tak spí venku. Mají vůbec damage ho zabít, toho vypá, jo, actually mají. Ale Zaya Zaya first turret. Její ta first turret je game breaking. Já se fakt upřímně divím, že to udělali. Ty pláty jsou úplně k hovnu, ale ta first turreta je game winning or game losing, jo. A hlavně, když to někdo dostane solo. Když prostě ty dostaneš 700 goldů v 10. minutě solo, to jsou 2,5 killu skoro. To je game winning. Teď Zaya má prostě, ty vole, se páš na Zaju a Zaya má 6000 goldů. A Kai'Sa má 4000 goldů, o 2000 míň. To je prostě úplně šílený. Team Liquid fans, I regret to inform you, Quad now has both Berserker's Greaves and Blade of the Ruined King. The Yone is fully online. APA with his Brutalizer and Tiamat, not quite with that first full completed item. No boots whatsoever here for the Kled either. As long as he's mounted, he is still pretty fast. He has one of the higher base move speeds in the game. But as soon as you knock him off that Lizard, he is not going anywhere, man. FlyQuest 5,000 gold ahead as a team. You already mentioned the plus 2,000 lead for Masu individually. Statisticky 71% her vyhraje tým, který má first break. Je to crazy, no. Kolik mají procentní šanci TL vyhrát hru? Tak 5%. Fly by to museli fakt hrozně intit, ale oni mají čampy, který nejdou jako intit, jo, protože Galio je strašně těžký na zabití, Skarner je impossible na zabití, Yone s Galio ultimátkou neumře a Yone všeobecně je těžký na zabití. A Zaya má svoji vlastní ultimátku a Cleanse, jo. Víš, co je strašně funny, že Vipo bude ve čtvrtfinále po tom, že to trashtalkoval celý region evropský. Now ready to also join.
What? Freeman Town, holy. Čus. To bylo hrozně obvious. Zautí. Už se těším na ty in-house solo queue. Karzi zase bude streamovat in-house v solo queue a Vipo tam bude mít 10-minutový proslov. Ale měl pravdu. Reálně měl pravdu, no. Jakože, ale on neměl pravdu o G2 a Fnatic, on měl pravdu o prostě těch týmech, jako ty, co nejsou G2 Fnatic. Quad now, the target for Umpty and APA, who goes in with a teleport, but it's just so easy. Quad using the Soul Unbound to threaten Umpty, force him back, knowing that he can then snap back to his original position. He's got Inspired next to him. Quad gets out easy peasy. Yeah, nice stuff from Quad. He has really been on point. To se laglo všem, asi tohle. Já prdím jak Amina dneska, z čeho? Z toho sushi možná. Já jsem si totiž dal sushi a ten gainer. Já jsem si dal dvě meníčka sushi a gainer. To možná reálně bylo hodně jídlo. Yeah, and the entire map is basically forfeit now for Team Liquid. Close your eyes, TL fans. Yeah, FlyQuest was... Okay. That's not the kind of blue they're looking to see. It's all FlyQuest all day. But as you said at the very beginning of this series, if you look at the progression of these teams, even though people going into LCS finals all predicted Team Liquid to win, it has been an uphill trajectory for FlyQuest. They have truly improved day in and day out ever since then, taking over in the finals, Winions in the base, but here truly at Worlds, you know, pushing Hanwha Life, LCK #1 seed to the very brink, definitely gives fans a lot of hope. Whippo in some trouble though as the killer instinct joins APA, who uses the charge to continue the chase after the Galio. He's very tanky. Když jsme hráli v Americe proti Vipovi, ještě když jsem koučoval 100 Thieves, tak jsem říkal dvě věci. Vždycky Vipa kečněte na sideline, vždycky je strašně to intuje. A reálně třeba i když není na vlně, tak on bude někde schovaný v bushu, běžte ho najít, on tam bude a zabijete ho. A druhá věc byla, když aramujeme na midu, když oni aramují na midu, Vipův tým, on byl v Team Liquidu předtím, tak stačí chvilku počkat a Vipo to ztratí, on dostane ADHD strike. To už jsem taky slyšel, ale třeba tady je někdo, kdo to ještě neslyšel. Každý den to jisté, tak já držím hubu. Truly is. Plus, you know, kind of inspirational story for Quad as well, coming over here and finding so much success when he replaced Řekni to, já jsem to nepočul ještě. Ne. Out, but truly has synergized with the rest of the team. Anyways, 2000 goal lead for, you know, said carry that we talked about, Masu there. So FlyQuest with a very straightforward path in this game, and Team Liquid continuing to look to overload a side lane and try and full send. Again, Rumble Ultimate can join from a very long distance away. Kaisa Ultimate can as well. And so the Kled just kind of has to lead the charge. That's what the champ is built to do. Teď to chcete slyšet, máte smůlu. First into one member that you see and hope for the best. I mean, honestly, you know, 5v5ing as Kled is hard at the best of times. So I think, you know, when you are behind like this, all you can really do is just try to overload a side lane, keep using the ulti. To prostě ta druhá část od Vipovi byla. A vy mi teď zase řeknete, že to zase slyšeli jste. Vy mě trolíte. Druhá část od Vipovi byla, že když aramuješ na midu, třeba 2 minuty, mu stačí 2 minuty aramu na midu, a on dostane ADHD strike a flash engage. A flash engage tak strašně špatně, že prohraje hru. Když to čekáš, tak prostě prohraje hru. Ale kámo, to říkáš They've got 4,500 gold over their opponents. 5,500 gold, actually. I miscounted. Jste takový kurvy. To je neuvěřitelný. Jste takový svině. Okay, so you got 5,500 gold lead, but there's nothing that Team Liquid is willing to step out of their comfort area to try to contest right now. But here in about 2 minutes, we will have the next Drake. Here in a minute and a half, we have Baron. We'll see if FlyQuest can get Team Liquid to come try to answer their challenge. Yeah, and honestly, with how fed Masu is, the Baron would go down very, very quickly. So
Halo? Would be tough. I do think Dobrý, FlyQuest are funguje going to play to. towards this dragon, then potentially start looking over towards that Baron side, take over Ale vision in the víš, co enemy mi chybí jungle, na těch really amerických start to týmech? threaten Oni jsou those prostě Baron 6 takes, 000, minulou hru force 10 TL to 000 come in, ahead, look for picks. ty jsou I 6 don't think 000 they're ahead necessarily needing a to v té hře se actually nic start it up, because neděje their a comp oni skills nějak jako incredibly well, nesnowballuje ten but svůj they wanna lead. put that pressure on. A oni vyhrajou tím stylem, že třeba tady Sejuani udělá chybu a prohraje a díky tomu pak získají Barona. Ale reálně, kdyby takhle hráli proti když takhle budou hrát proti týmu, vem si třeba, oni budou proti Vejbu, nebo proti Billy, budou prostě 5k ahead, když budou hrát takhle, tak ten enemy tým neudělá chybu, ani aby si oni pak mohli vzít tu tier 2 na midu a tier 3 na midu. Jo? Prostě, když jsi 6k gold ahead, tak bys měl forsovat chyby od enemy týmu a ne čekat na to, až ten enemy tým udělá chybu. Osrane trenky donáty 25 korun českých. Ahoj, chcel by som sa spýtať, čo robí Bipoket sa v hre nič nejde. Ne, já vám to neřeknu. Ne. Nic nerobí. But it is 9-2 for FlyQuest. It is a 7,000 gold lead right before we hit 20 minutes into the game. Ouch. This is so borderline impossible to come back from a disadvantage like this for TL. Even if you didn't have the Kled in the mid lane, even if you had super scaling, this is such a massive lead for Fly. Yeah, like you're saying, it's such an all-in comp from Team Liquid. You know, with the whole idea of winning early on the mid jungle duo and then trying to control side lanes, but trying to retake control of the game at this point is a very tall task. Let's see though. First step, of course, is getting the vision. Co dělá ten Vipo? Nic. They do at least clear out their red quadrant and try and get Tak mě by zajímalo, jestli oni tady prostě pušnou takhle deep a půjdou sem místo tady tohodle, půjdou sem, tady zavardí tady skennou a forsnou ten Baron. Halo. Já doufám, že nebudou teďka zabíjet toho draka. Dobře, Sejuani zase udělala chybu a díky tomu on se teleportoval, co? Kůka donáty 50 korun českých. Prosím, ale řekni nám, jak chytit Vipa na sidelane, to jsme ST neslyšeli LUL. Nevím. Look at the item breakpoints and say, oh, you know, maybe when you get Rage Blade on Kai'Sa, but by the time Yon gets his Rage Blade, you know, there's going to be already Infinity Edge spike for Masu on the Xayah, and so it just becomes so difficult. And... No, you got out. Losovat se bude ještě dneska? Nevím. Let's see the control in finishing this game out. That's what everybody is looking at. And you can see their line of vision here just all the way across. Ale můžou kurva něco dělat v té hře. Proč zase rychlujou, proč nejdou prostě deep do topside, proč dávají druhýho draka v 22. minutě, proč neforsují na shore. Taking over control, covering the push in the side lanes and just really extending that sphere of control further and further and further ahead so that TL are forced to face check, forced into a position where they really are in a no-win spot. And it's so easy for Quad to just Kde mám Epic Pen? Já jim to nakreslím. Doufám, že tady nějaký špionážní holub. Magoři, Galio, push this wave, move mid. When he's moving mid, Yone push this wave, you push this wave, you scan here, go here. Scan this vision, ward here, go back to your lanes, don't go bot lane, go Baron, boom. That's fair. We have been moving pretty slowly here after FlyQuest built their initial lead. Co je vykřičník Vipo? To za mých mladých let v American City, když jsem ještě koučoval, tak jsem vždycky říkal svým svěřencům, odchytněte Vipa na sidelane, on se tiltne, dostane svůj ADHD spike a dá flash engage. He wants to go after Whippo. Whippo using the Justice Punch to trade back against him, and Whippo flashes out of the way of the charge, so he doesn't get hit by that one. And now, Taunt coming in, trying to dismount.
zas FlyQuest vyhraje hru na to, že APA udělá chybu. Tady tu hru, celou tu hru, oni neforsli ani jednu chybu. Oni prostě udělají, oni čekají, až udělá enemy chybu. To je NA, kámo. Nicely done there by FlyQuest. Of course, APA, you gotta try something. You need to try to force these plays, but Bippo just pulls him down so já se normálně po tomhle týmu, po téhle hře se tak těším na ten draw. Protože já jsem strašně zvědavý, koho chytnou. To bude taková prdel. Mě to fakt zajímá, koho chytnou. Jestli chytnou prostě Billy Gaming, Genji, LNG nebo Hanwu, nebo T1, tak to bude reálně cokoliv, co chytnou. No dostanou LNG nebo Genji, no teďka už můžou hrát proti komukoliv, tam už není jako ten... Oh, they could probably deal with the remaining 4 with the early lead that they got in that duel. Však kdo tam je? Tam je Top Esports, T1. Reálně Top Esports nejsou tak good podle mě, Weibo taky není tak good. Pak máš T1, Genji, Hanwha, LNG a Billy. A ty jsou všichni good. To punch their tickets to Paris and the quarter finals. They've got the minions, they've got the Void Grubbies. That mid lane tier 3 turret has already taken severe damage and they're looking to put a similar amount here into the bot lane tier 3. It's already crushed. Whippo charging forward with the Justice Punch as Team Liquid can't do anything but look on. Aleši, čau Aleši, nebyl jsem tu, co prosím dělá Whippo, když se nic neděje. Marching up mid lane could try to go after that second tier 3, but instead gonna go ahead, recall, regroup, purchase, and get ready to continue their siege. There's still over a minute and a half left on your Baron power play. Teleporting out here quite early to keep this minion up and keep the pressure up here because they still have Inspired in the jungle too, so looks like they don't want to waste any sort of time here. Right, Team Liquid are like, guys, we got to get our red buff because they're coming and they're going to take it, and we have to make sure that we at least get something, so they'll secure that. Whippo about to crash this wave into the tier 2 in the top lane. Víš, že oni třeba FlyQuest celou hru neměli ani setupnutýho barona, že ani neumí setupnout barona. Za A, za B neumí rotovat fast rotace na tier 2, neumí to. To jsou základy League of Legends, který ty týmy uměli 4 roky zpátky. A oni vyhráli Ameriku s tím. Mají 12 tisícový gold lead a nejsou schopni divenout z Galio, Yone, Rel, Skarner. A ten fight force Team Liquid. Kde je dive? Flash Rel? Nemá Flash Rel, ok. Oni si s nima hrají, no ono to moc nevypadá, že by si s nima hráli. Já bych řekl, že se docela potí na to, že to je 14 gold div. Would be a momentous success for this team. They just won the LCS, such a big moment for them, and now to be able to move on at Worlds here would be massive. The first time they've ever won the LCS as well, going up against Team Liquid, the team that had the longest streak of wins, getting 4 back-to-back-to-back-to-back. FlyQuest now stopping them from getting their second in a row after they won in spring. Would love to punch that. Doufám, že nebudou čekat na solo, hej, jakoby streamu 9 hodin, ještě bych chtěl zkusit stihnout draw a vykoupat side spot. Team Liquid have their work cut out for them, just dealing with the side lane pressure from the super minions. Čet, ještě 2,5 minuty do Barona a 4,5 minuty do Souly, nebojte. Hej, FlyQuest to prodlužoval, aby Tomáš stihl přijet domů a zareagovat na group draw, nebo na quarterfinals draw. And I think when he chooses to go, that is going to be the last shot for TL. Ne, oni to teďka to divenou, že dají dive, když mají 12 gold ahead. Dají dive, ne? Could just walk right on top of that control ward though.
as the turret falls in the mid lane. Core is still so far away from the rest of the team, and Whippo goes in for the engage. He finds the taunt onto 2. Team Liquid not in any danger here just yet, but their base is utterly destroyed. Umpty on the front line. Zaya nepoužila ult celou dobu. Zajímavý. Featherstorm staying alive for now. Team Liquid wants to jump in and kill him, and they finally got the kill they needed. Impact taking the credit, but FlyQuest is so far ahead. Quad jumps back in with a bait sealed. APA remounts, but it ain't gonna matter. Umpty drops to 0. NA je top 8! Let's go! NA! Only Core JJ left standing. A triple kill for Quad and FlyQuest. They conquered their demons back in summer finals, and they banished them here today. They triumph over Team Liquid yet again, and they will earn their spot Turbo in insane. the quarterfinals as the last hope for North America. 24 knockout stage draw show. I'm Laure, and with Kámo, jestli tam teďka nebude Nick, tak je to bylo rigged. Pičo, oni si to zaplatili, ti Američani. Jak to, že tam teď není Nick a je tam Malu? No jasně, okamžitě to je důkaz toho, že minulý draw byl zaplacený americkou CIA, že tam poslali amerického Nika a ten to tam nadraftil. Zaplacený to je, ty kokot. Proč si Fnatic nemohli zaplatit nějakého evropský, jak prostě... Amerika má víc peněz než Evropa, confirmed. Tady je to confirmed. 2 of the 3 O teams will be drawn onto the opposite sides of the bracket, where they will be matched with 3-2 teams, and the remaining 3-2 team will be randomized with the 3-1 teams, and those 4 teams will be drawn from a single group to complete the rest of the bracket. Way to dunk. Our 3 O teams are LNG and Genji. Now, Malu, would you please draw the first team? LNG, OK. LNG. Proti. 3-2. Jo, počkej, oni draftí to, oni 3-0 týmy, OK. Genji, OK. And it is Genji. A pak budou losovat ty 3-2. Takže ty vole, quarterfinals. LNG může dostat Billy Gaming, unlucky. Ten, kdo dostane Billy, tak je tady chudák. Weibo, OK. And they will play LNG. Now Malu for the second team. Takže bratrovražda. Wow. No jasně, tam přijde ten cápek, ten to tam zase spraví. Jasně. Jasně. OK. Are we good? All right, Malu. Teď v tom sluchátku. Je to ten vlevo, FlyQuest jsou vlevo, neber FlyQuest, neber je, teď nevemu FlyQuest, ty tam nejsou FlyQuest, 100%. Dobře, nevermind, není to rigged. FlyQuest. And they will face the already drawn 3-0 team Genji. Yo. The first 2 matchups have been decided. Yo. Nick will combine pozor the s tou rukou, last hej. 3-2 team with the remaining 3-1 team into a single group. Here are the remaining quarterfinalists: TE8, HLE, T1, and now BLG. FlyQuest je rozdrtí. All right, Malu, we can start drawing the next matchup. Hanwha. It is Hanwha Life Esports. OK. A Hanwha jde proti... BLG. Oh. And for the last quarterfinal matchup, the first team is... Oof.
Takže T1, Genji. Ne, to počkej, T1 Tess. T1 Tess. Genji musí vypadnout, by the way. Jinak T1 vypadne. To prostě... Genji ví, jak vyhrát proti T1. Ty vole, LNG Weibo, no tak asi LNG vyhraje. Hanva Billy, asi Billy, LNG Billy. Oni se vyvraždí prostě LPL týmy a pak se vyvraždí LCK týmy. Chápeš to? Že prostě LPL týmy se na vrchu vyvraždí a LCK týmy se vyvraždí dole. S největší pravděpodobností a pak je to LCK LPL finále.